Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. Vítejte zpátky na Krotitelích draků, kde i dneska můžete zažít kousíček příběhu Bobovy hobití školky, který se minule vyvinul velmi zvláštním směrem, neočekávaným, a dneska budeme sledovat následky jejich neuvěřitelného vítězství nad zeleným drakem Venomfangem. Ale ještě než se vrhneme na samotní hraní, tak máme několik věcí, které bychom vám chtěli říct. A já tady předám slovo ostatním, začneme asi u Matěje. Který má připravený něco kolem soutěží, je to tak? No tak v zásadě nejde o nic novýho, kromě snad dobré zprávy, že všechny odeslané výhry za všechny soutěže, které už proběhly a byly ukončeny, byly převzaty, takže všichni ty krásné věcičky už máte u sebe a můžete si je užívat, z toho mám radost. Jako chci říct, že jako chtěli jsme ty knihy prostě číst, já nevím co všechno, ale Matěj se nedal a prostě pak vám je poslal. On nám neřekl tu adresu, kam se pro ně můžeme přijít, totiž. Pravda, no, to je pravda. A jinak měl jsem připravený bič, který mám bych jim odháněl. Dějí ocasou kočku. Jo. A, tak to je každopádně dobrá zpráva. No a v podstatě jenom bych chtěl teda připomenout, abyste na to náhodou nezapomněli třeba ve všem tom koukání na naše videa a na naše dobrodružství. Tuhle tu krásnou krabičku, ono se mi to tam leskne, já to vím, ale to nevadí. Pán z pozadí, ale pán z pozadí to určitě vyřeší krásnějším obrázkem. Hrajeme o tuhle tu boží edici D&D Monster Cards, kde máte prostě všechny úžasné nestůrky až do 5. levelu. Po ruce se všema statama, se všema důležitýma věcma, takže prostě pro Game Mastery a nebo i pro různý všechny mančkiny, který chtějí být fakt hodně připravený na svoje Game Mastery. Tak je to skvělá věc. Na druhou stranu zase bacha, jo, abyste si neskazili překvapení. Já úplně vidím. Matěj chtěl totiž skončit jako herec a najednou prostě skončí jako expert na merch D&Dčka. Prostě. Zásadní shift. No, protože až si oddělám všechny kolena a tak, hlasivky, už nebudu schopný vždycky vůbec se pohybovat, tak mi nic jiného nezbyde, než prostě hrát D&Dčko a přes kompatu všem doporučovat a radit. Co se vlastně to děje, prosím vás, já promiň, že tě Matěj do toho skáču, ale tady nám lítají úplně neuvěřitelný jako gifty, tak já chci jenom v rychlosti poděkovat díky Anonymovi za 10 giftů, děkujeme Martinek za 5 giftů a mnoho dalších, já to teď ani nedokážu, i všem, kdo jste si třeba jenom sami sobě koupili sub, tak moc děkujeme, to je úplně šílený, jste se zbláznili. Máte skvělou emotikonku. A jsme na pátý úrovni hype trainu právě. Máte skvělou novou emotikonku, Matyáš. Tak to vyzkoušejte to v chatu. Možná, jestli to není tím, že jsme poprvé začali jako v ten čas, kdy jsme slibovali. Jo, to je možná proto. Chat si nás chce vychovat, jasně. Cukr a bič, jasně. To je jako velká pravda, že co jsme měli zmínit, že vzali jsme feedback k srdci a budeme streamovat, prostě když řekne se čas, tak předtím pojede waiting screen a v ten čas, co řekneme, že se začíná, tak se bude začínat. Děkujeme za feedback, dobrý feedback. Díky za upřímnost. Přesně tak. Dneska to teda bylo takový složitý, já jsem přijel asi před 5 minutama sem do studia, ale dali jsme to a prostě to dáme. Zuzanko, ty jsi ještě něco chtěla. Ksichtu, mě to vůbec není přijde. Je to skvělý. Kartičky pořád ještě trvá, přestože se spoustu lidí kolem nás snaží, abyste to viditelně nevyhráli, tak se nevzdávejte a dělejte ty videa a posílejte nám je. My se na ně podíváme a objektivně zhodnotíme. Matěj, díky. A nebojte. Nedal se. A jenom posílat na Discord, že jo? Nebojte, hele, když Laco, všichni na vás zapomenou, já na vás nezapomenu a ty kartičky už mám u sebe já, takže všechno je v pohodě. Mm-hmm.
Tak si dávám slovo Zuzance. Zuza time. Takže já jsem chtěla říct, že kromě sabů a dalších giftů se dají kupovat i květiny. Můžete svým, že nám tady v téhle kruté době, kde je bílo, nebo mě, klidně. Adresa na tebe je... adresu, dodám, není problém. Okay. To je docela jako... To je docela... To máš koule. Odvážný. To je nezná Twitch, no, očividně. Ti nepřijdou jenom květiny, víš, Zuzinko? Jo, možná taky třeba zásovka se tam staví, no. Jasně, no. Požárníci, ty vole. Děkujeme samozřejmě Tomášovi Stavové za další hromadu bytů, kterou nám sem hodil. A to by se nemělo zapomenout i přesto, že se děkujeme. To děkujeme. Stejně moc děkujeme. Děkujeme, přesně tak. Jako píše, výzva přijata, adresu sem, takže Zuzinko pak přes Discord, jestli jsi se rozhodla, že budeš takhle odvážná, nedoporučuju, ale jako bude to cool. Budeš zavalena kytkama, ale možná ti tam přijede zásahovka, přesně. Já tak jsem to ještě rozmyslel. Jo, rozmyslel si to, jenom jako just saying. Už jako některý se vyptávají totiž. Počkej, jasný, takže si můžeme, já tady koukám Zuze květiny, Lacovi víno, píšu si to, jako máte takhle naobjednaný, můžu si tak jo, nějak... Erikovi room, prosím, Erikovi room. Erikovi room, chytrej. Musíš říct jaký. A já si dopíšu, že vím, co chci taky, teda. Já to, no, já jistě. Já musím to zamyslet pořádně, tak to asi tím pořádně zamyslím. Matěj, co ty? Ty víno, ne? Jo, prosím nějakou bedínku, abych měl v čem posílat celou rovnou, abych měl v čem posílat ty dárky. Jo, takhle, jasně. Prosím vás, Kakaput se ptá, kde je ta stránka na skupování hoven? Co? No to se dá udělat. Asi na Zuzu, podle mě. Že si koupíš normálně hovno v krabici a někomu ho pošleš. Ty se ani jako nedotkneš, ono to jako jde vodit. To je dobrý. No, jo, myslím si, že když zadáš, pošli hovno nebo něco takového. No. Lidi jsou kreativní, co? Můžeš si vybrat, jaký hovno to bude, jestli to bude. Bych strašně chtěl vidět ten dialog toho člověka, co to vymyslel se svýma rodičema. Víš, jako, hele, jsem soukromník, jsem fakt soukromník, vydělávám sám peníze, já jsem se osamostatnil. Jo, a co jsi myslel? Mám fakt super startup, prodávám ostatním lidem hovna. Mě by zajímalo, jestli třeba jako nějaký příspěvek za lidský hovno, jako, nebo jako, jak to tady jako funguje. Ne, a pak takový ten flashback, když byl malinký, když byl malinký, byly mu 3 roky a rodiče přemýšleli, to bude určitě ekonom. A on se určitě herec. Na zahradě a plásil se v okni. Podnikatel, jo. Ach jo. Tak jo, čete, já mám poslední jedno oznámení a to je takový, že nejsme jediný, protože jsme koukali, že třeba naši kolegové Strangers and Dragons to taky řeší, stejně jako prostě další projekty na startovači, když se mrknete na Patron, tak asi z toho důvodu, abyste nám náhodou nedávali penízky, když nechcete, což mi přijde rozumný, a budeme jim volat zítra, já se jich zeptám, proč to tak je, tak ale spousty z vás jako patronů najednou nepatronujou, takže prostě jako z nějakých kolika, z 20 patronů jich tam 7. Takže některý z vás se totiž už i v patron only místnosti na Discordu ptali, co se to sakra děje a jak to, že jim to najednou vyplo dotování a některý z vás dokonce navrhovali, že nám ty peníze budete posílat přímo nám, jako na náš účet, což mi přijde docela cool, ale bylo by to asi složitý to celé jako zprodukovat, takže moc krát děkujeme za tohle návrh, ale spíš to vidím tak, že prosím vás, počkejte den, já zítra zavolám do startovače, zeptám se jich, co se to děje, jaký je k tomu důvod a určitě přes sociálky potom budeme dál komunikovat, jak dál, pokud nás budete chtít podpořit, tentokrát dlouho jsme na vás kašlali a víme to a za to se moc omlouváme, ale zrovna v tuhle chvíli. Matyáš dal do Patron Only, že jsi tam dal 3 další postavy. Předevčírem jsem tam, já jsem to, k tomu vlastně ještě bych taky rád řekl pár věcí, protože to je trošku jinak psaný, než plánu psát ten zbytek, nebo mám napsaný ten zbytek. Teď v tuhletu chvíli všichni, kdo byli patroni před tím resetem, to znamená vlastně všichni, kdo jsou v naší růmce na Discordu Patron Only, tak dostali, myslím, že předevčírem nebo 2-3 dny zpátky, nejsem si úplně jistý, 3 různý soubory. Jeden z nich je backstorka Venomfanga, druhý z nich je backstorka Glastafa a třetí z nich je backstorka Raidoth. Všichni si toho spoustu zažili, než se potkali s touhletou skupinou. Nicméně, na rozdíl od ostatních, jako jsou prostě vesničení, že jo, pandaliňani. Všichni si tři zemřeli nebo zemřou. Pandaliňani, jak se to řekne, jak byste to řekli?
Fandalinění. Fandalinění. Obyvatelé Fandalinu je docela dobrý vojeb. Jo, jo, to se líbí. Ty samozřejmě jsou nějakým způsobem provázaný mezi sebou, mají svoji vlastní historii, mají svoje vlastní tajemství, které hrajou v tomhletom dobrodružství roli, ale právě protože tam hrajou roli a já nechci úplně spojovat věci, na které potom můžeme přijít ve hře s daleko lepším efektem, tak jsem si vybral právě tyhle ty tři postavy. Což taky ale znamená, že ty jejich backstorky nejsou tolik provázaný s tím, co se tam doopravdy děje. Jsou to jenom vlastně jejich příběhy, co v tom mým světě, v tom mým podání oni vlastně jsou a co zažili, abyste měli jenom kontext toho, jak se dostali na místo, kam se dostali, a proč, co všechno zažili, to znamená, jak reagujou a proč a takovýhle věci. Jenom jakoby vlastně kontext toho, kdo ty postavy jsou, a který ale fandalinští je docela dobrý. Fandalinští je dobrý, no. A jak říkám, ten zbytek bude psaný trošičku jinak, bude tam víc takových těch tajemství, bude tam víc takových těch vlastně vztahů s dalšíma NPCčkama, který znáte. A možná, že ještě vlastně kousek toho prozkoumáme dneska. Co jsem si tak připravoval, tak jsem přišel na to, že velký kus vlastně Raidov backstorky bychom mohli ještě teoreticky objevit. To všechno uvidíme podle toho, jak se hráči zachovají. A myslím si, že jakmile začnou některé postavy, dejme tomu třeba umírat nebo něco na ten způsob ve Fandalinu, jakmile budu mít pocit, že třeba to nejzásadnější je objeveno, anebo že už nás tolik nepálí, že bychom něco prozradili zbytečně, tak tam začnu házet další postavy. Super. To znamená, pokud teď byste začali přispívat na našeho patrona, tak se tím dostanete do téhletý růmky, kam já potom začnu házet další backstorky a ty už budou vlastně ty důležitý, ty nejzajímavější. Teď je to takový jenom villain edition vlastně. Jo, jo. A pořád platí můj restík, pořád ho píšu můj restík, ale chci před třetí kampaní, než začne, tak abyste dostali malou brožurku druhé kampaně, protože se musí sepsat, já jsem zjistil, že to je kurevsky těžký, samozřejmě jsem byl velice naivní a je to hodně práce. Jakože až se upřímně trochu děsím, ne třetí kampaně, ale kolem se třetí kampaně, kdy budu muset celou třetí kampaní sepsat, to se asi zastřelím. Potom můžeš dát jako po cestě, ne? Průběžně to bude lepší, no. To je podle mě chytřejší, jo, že ty poznámky už budu rovnou psát možná asi jako... To je docela dobrý, že budu ty poznámky rovnou psát jako vlastně, kdyby byl jako hrubej, aspoň jako hrubej ten, že jo, jako... Perfekt. Děkujeme všem, kdo jste právě teď přišli od Martina Roty, všem 280. Martine, díky, čau. Díky, Martine. Proč nás ten Martin pořád tak rejduje? Tam já nevím, nechápu. Je to zvláštní. Fakt divný. Já mám nějaký pocit, že nějaký Dungeon Master třetí kampaně, možná ho někdo... Ne? Nevíme, je to divný, je to záhada. Otázka. To je velmi dobrá otázka, Aleši. Třetí? Tak, my začneme pomalu hrát. Máte ještě někdo něco, co byste chtěl sdělit? Mám vás rád. I vás, který vidím, i lidi, co jsou v chatu. Já nemám rád lidi z chatu teda, od posledního backstage jako. Kdo neví, tak v minulém backstage bylo něco o Rickově meči, co... Mně se líbí teda, že to nikdo naštěstí nerozporuje, jo, ani... jakože je můj, ale... No jasný. Ani já jsem to nemohl slyšet a jediný, kdo to ví, je chat prostě, jo. Já jako moderátor jsem si musel sundat sluchátka prostě, rozumíte tomu? Tak jo, jdem na to? A chat hrozně hypel a teď už jsem to tam viděl znova před chvilkou mimochodem. Dneska se třeba dozví, co dělá ten jeho meč a já bych vlastně hrozně nechtěl, aby se... Psali, jo? Já to mám zavřený. No, já bych hrozně nerad, aby si vytvořil taky zavírám už. Očekávání a potom zjistil, že jim to jako neodpovídá zase na druhou stranu. Jo? Ještě snad jenom... já mám úplně poslední věc. Že moc děkuju za tu skupinu, která byla vytvořená na Discordu. To je mazec. A je strašně hustá, jenom jsem chtěl říct, že se omlouvám, že jsem tam doteď nepřispěl, ale nebojte, všechno jsem četl, pouze prostě fakt poslední týdny jsou strašný masakr pro mě, takže jsem hrozně moc za to vděčnej a akorát z různých důvodů jsem vlastně některé věci si vyřešil natolik s předstihem, že vlastně jsem tohle pak už jako ex post jenom jako sledoval a tak. A já věřím, že se k téhle situaci celý dneska jako třeba i dostanem a že pak vám budu moc znova třeba poděkovat, nebo že se tomu pak ještě znova zasmějeme. Okay. Tak jako každopádně fakt... Ty vole, je tam strašný brainstorm různých jakoby básní. Dolů, ty vole, jste fakt hustý, strašně hustý. Já jsem se tam schválně nedíval, protože jsem čekal, s čím dneska přijdeš.
Já jsem se díval, já se přiznám. A já bych chtěl ještě poděkovat. Byl velice rychle vypoklonkován. To jo, ty vole. Já bych chtěl ještě poděkovat anonymnímu dárci, který nám právě hodil dalších 15 giftlejch. Děkujeme. Děkujeme moc, jste úplný magoři. A vítejte všichni, kdo jste nám dali nově teď follow. A doufáme, že se vám tady bude líbit. A my už asi teda pomalu jdem na to, ať to nezdržíme zbytečně. Ne? Jdem na to, jdem hrát. Tak jdem hrát. Jo. Tak. Naposledy jsme měli velmi zajímavý sezení, ve kterém se Bobova hobití školka, nebo jenom teď už hobití školka, rozhodla jít do souboje s mladým zeleným drakem. Pro vás, kdo jste tady nově, je to souboj, ve kterém neměli vlastně mít vůbec žádnou šanci. A já jsem sám čekal, jak to budou mít vymyšlený a jak to přežijou. Ale nejenom, že nikdo z nich nepadl, nikdo z nich nešel ani na zem do bezvědomí. A vlastně dokončili to za dvě kola. Ho úplně prostě se ho namazali totálně na chleba díky perfektní souhře, připravenému plánu a perfektním hodům na kostce a mým špatným hodům na kostkách. A špatný plán. Špatný plán, ano. Já radši držím hubu. Nepokoušej. Já jsem si uvědomil, že začátek session, že to není úplně moudrý timing. Jsi maminka, víš co? No jasně, no. S tatínkem a s babičkou, vole. No a skončili jsme, když se společně s druidkou Raydoth, která jim zadala úkol vyhnání tohoto draka z ruiny vesnice Hromostrom, a společně s nima toho draka trošku porcovala, trošku z něj stahovala šupiny, různý zuby, drápy, jed a podobné věci, které se z něj vlastně vůbec dají vytěžit a dejme tomu prodat, použít na různý poušny a podobné věci. V tuhleto chvíli se slunce začíná přehoupávat do odpoledních hodin. Raydoth dovytrhala pár zubů, několik jich ještě vevnitř nechala, má nazbíraný nějaký šupiny, ale ne všechny, protože to by bylo hrozně moc. A i s vaší pomocí jste zvládli jenom vlastně kousek, protože ty šupiny jsou velmi dobře a velmi pevně zasazený do jeho těla. A stejně tak má nazbíraný nějaký jed s tím, že jednu lahvičku vám už minule dala, jednu lahvičku si nechala pro sebe. A můžete si, kdo chcete, napsat do inventáře zbytky z draka, s tím, že já vím tak přibližně, co máte, takže si to potom můžeme později specifikovat. Já bych si chtěl napsat. A protože zároveň po tomhletom souboji minule dostali tolik zkušeností za tak neuvěřitelnou výhru, tak se posunuli na level 4. Ten level up jako takovej my už máme hotovej, je to vlastně jenom přidávání nějakých statů, takže v tom, co je pro ně nejdůležitější, budou teď o malinko lepší, ale co děláme rádi na streamu, ještě než začneme hrát, naházíme si aditivní životy za nový levely, takže vás poprosím jednoho po druhém, začneme od Laci třeba. Já hádím strašný mrtky, mimochodem čete, jo, takže. Ty máš 8 stěnku, je to tak? 5, ty kráso! To je dobrý. Pardon, připomínám pravidlo. Pokud někdo hodí jedničku, tak si může jednou přehodit, ale musí použít už ten novej hod, i kdyby to znova byla jednička. A Riku, prosím. Nevidím. 4? Jo, 4, děkuji. To je dobrý. Okay. Nezapomeňte, že pokaždý, když se hodí, plus jedna konstituce, tak si přičítáte bonus za konstituci. Víme. A o to, Aleši? Jo, Aleš, hezky, interaktivně. 5. No to vypadá jako dvojka, ale reálně... To vůbec nejde... Počkej, to musím nasměrovat. No mi tam bylo nějaký číslo, nějaký mobil, jo, tam bylo. Pětka. Počkej, tam bylo... Byla tam e-mailová adresa, neviděl. Jo, okej. A byla na 6 na půl vidět. Číslo, pin na kartu a všechno. Právě, jsem si říkal. Ups, nice. Tak, a Zuzo? Já házím 20. A ne, ty házíš prosím tě na životy. Marlok, šestku, ne? Ty máš, ne, ty máš osmičku, osmistěnou kostku. 4 jsem hodila. A přičítám teda 4 jsem hodila. Takhle trolíš. Ty vole, nejvíc Zuzano. Jestli, že to hodila 20 stěnku a padlo jí ty 4, že jo? Ale ne, pro mě trolí, jak už nepřiznám. Bono za konstituci. 6. A to jsou dočasné životy? Ne, ty si přičítáš k týmu maxu. Ano, normálně v buildru si dojdeš a do maximálního množství životů si přičteš 6 navíc.
Ale mám si odebrat teďka to, jak mi to D&D Beyond mi přidalo ti 7 životů navíc, protože plus 2, tak si mám odebrat, že jo? Protože furt jsme se ještě nevyléčili, když jo. Je to tak. No. Jo, jestli tam zůstalo jako poranění. Jako healy, tak jo. Ano, měl byste zůstat na tolik životech, kolik jste měli, pokud jste neměli plný. Uh-huh. A jenom maximum by se vám mělo zvýšit. Okay. A teda Matěj, pojď poslední. Osmičkou, že jo? Ano, ty seš, jo, ano, osmičkou. Osm! To si děláš prdel. Já se poseru. Ale poprvý tady no, u týhle postavy. Je to Matěj, takže já se nedivím. Je to 8 plus a já teďka nevím, kolik to jsem. 8 plus 8, 20. Jo. Snad se mi to tady nějak... Tak, a jsme tady připraveni? Jo, jsme ready. Ty jsi se ptal teda, máme si dopsat teda zbytky drakadu na to, jasně. Zbytky draka si dopište? Mhm. Já se ještě zeptám, kromě zbytků draka, když teda je tam ten jed, tak ten patří do zbytků draka, nebo už je to ready jed? Ten jed si klidně napište extra, protože je to jedna lahvička dračího jedu. Nebo jedna lahvička jedu prostě. Dokonce si to můžete na Beyondu najít jako Vial of Poison, V-I-A-L. To máme jeden, nebo to máme každý jeden? Nebo máme jeden. To snad máme toho víc. Jeden dohromady. Ona dala jeden, ona to jako harvestila a dala vám jeden. Kill nemí, ne? No ne, to já bych chtěl toho víc, teda toho, ona celou dobu skoro dělala jenom ten, že jo? Je to na vás. Po přibližně hodině tohohle toho upravování a sbírání, můžu něco říct? Já jenom jako po té hodině, co u Ota vidíte, tak on tam nejdýl pracoval, prostě preparoval to křídlo, který urval. A všimli jste si, že ta blána toho křídla, tak je hozená přes záda Ota jako plášť teďka. Okay. Okay. A se strašně smrdíš. To nevadí, já jsem to strašně hrdý. Teďka zabil jsem draka. Já nemyslel, že jsi byl tak čistotný a ty vole... No to ne, tak to je takový, jako, že já jsem si to jako naopak omyl, protože já tam mám něco, jako, myslím, že to nesmrdí, ale prostě... Nějakou dezinfekci máš sebou, ne? Nebo... To mám, že jo, já nosím vždycky takovou flaštičku, prostě, kterou si mi ruce, že jo. No jasně, určitě. Ty máš tu hořlavinu, ne? To je nějaká určitě na bázi. No jasný, to mám, že mám obalený se okolo sebe vlastně, no. Jasný. Což mimochodem by znamenalo, že jsi úplně vysušený, jak to máš namotaný. Jo. No tak držím ty pevný svaly. Přibližně po hodině týhletý práce na tom drakovi, ona se najednou zvedne Rejdot a říká: Ježiš, já jsem na ně úplně zapomněla, musíte dojít, tady, vemte si a vytáhne jednu takovou lahvičku, malinkou, kulatou a podá jí, jenom se podívá po vás a pak jí takhle podá Tarovi a říká: Ty kultisti, běžte, hoďte to tam na zem, ono to udělá oblak a ten je udrží ve spánku, jo? Už to nebude moc dlouho trvat, tak ať se neprobudí, pak by byly zbytečně problémy, jo? A předá to tobě s velmi významným pohledem. Mm-hmm. Taro, můžu jít s tebou, prosím tě, na ty lidi v těch kostýmech? To asi můžeš. No, ty skvělý, mě strašně. Bobe, ale ty hrozně dupeš. A to je pravda. Ty bys si mohl probudit. Já budu hlídat draka, jak nám honí do sebe. Pelgrime? Ty se nadlášiš nad zemí, wow, to je pravda, Donč. No a nechceme je zabít, ne? Teď oni nám nic neudělali. Nezabíjet nebudeme. Ne, nebudem. Mám ikonu, nebo ne, Pelgrime? Bobe, já je budu hlídat. Já no, vidím, jo. Jak ta Taro takhle naběhne. Já taky, já už vidím, jak mu zasvítili očička úplně. Ale víš, jak to dopadlo, Minu. Tak tam vyrazím. Nezabíjet. Dobře. Já jdu staré. Přeci jenom poskytli nám jako přístřeší přes noc a podobně. Ale jo, ale tak... To by bylo opravdu zbytečný, ale takhle si dobrou pověst neuděláme. Dobře, tak v tom případě vyrazím za doprovodu teda Ota a Donače směrem ke kultistům. Dobře. A teda se snažím být potichu, protože Taro říkal, že bychom měli být potichu, aby jsme nezbudili. Dobře, hoď se stalo. To se snažím taky být. Hodím si 21. Okay. 23. Okay. Já tam teda zůstávám s Pelgrimem, pochopil jsem to správně jenom? Jo, ano. S Donem, jo? Já jsem si udělal kritiku. Jestli... Aha, kritiku? Hele, a... Okay. Tak vy tři, Oto, Taro a Če, vyrážíte po té ulici dolů směrem k tomu baráku, ve kterém jsou ty kultisti.
přijdete k němu, uvnitř je úplný ticho. A když otevřete dveře a nakouknete dovnitř, vidíte, že tam opravdu leží všichni na zemi. Některý jenom spadlí, jako kdyby stále, jenom sebou sekli vozem. A vidíte, že tam je na protější stěně, přímo proti dveřím, takový mastný flek na stěně. Jako kdyby se tam s největší pravděpodobností něco roztříštilo. V tom případě dojdu do prostředka té místnosti, potichu položím tam tu lahvičku, nadechnu se, odšpuntuju a výjdu ven. To jsem lekl. Ten moment, když já tady to vidím, to je ta lahvička toho jedu, jo? Ne, to je uspávadlo. Jo, uspávadlo. Taro. Ty vole, já už jsem myslel, ty vole, Taro, do prdele, nevím, to věděli. Taro, já jsem chtěl udělat takový fórek, já jsem si chtěl upučit ten kostým a přijít v tom kostýmu zpátky k té tvrzi, to by byla strašná legrace, že jo? Rozumíš? No, a umíš si představit, co by na to řekla Raidot? Ta by na tebe možná skočila. No právě. To není dobrý nápad. Vem si Pelgrima prostě, kdyby se leknul. A já bych, kdyby takovým takhle s tím povídají, tak já se takhle vytáhnu jenom takhle jednou malou díku a do té první místnosti, do té menší první místnosti na zeď vyryju nevěřte falešným bohům. OK. Hoď si jenom v rychlosti na, v tomhle případě asi na sílu čistou, protože reješ do kamenní stěny něco. Takhle mrvit nůž, já tě profackuju. Jo, kdo bych se nebál tvých protiútoků? Dva. Dva? Okay. Když tam strávíš třeba 5 minut na prvním písmenu, vědomíš si, že na tohle to asi nemáš úplně na ten celý nápis. A máš tam N teď v tuhletu chvíli na té stěně. Ty jsi založil nový náboženství. A v tom případě, když vidím, jako, že tam mi to moc nejde, tak jenom to enko chci udělat okolo něj velký kroužek. Takový jako kroužek. Okay. No jasně, už máš lobo, ty vole. Chvíli na tom strávíš, ale to se ti nakonec povede, není to zase tak těžký, jenom to trvá nějakou chvíli. A potřebuji, aby si se hodil na konstituci obranej hod. On tam usne. Je to poison, nebo to není poison? Počítá se jako to poison? Ne, není to poison. OK. 13. Je to, 13. Vidíte, jak ve chvíli, kdy dodělává to kolečko, tak se mu najednou ten nůž zalomí v ruce, vypadne a on sebou sekne do úměru. Já jsem to čekal. To je otvírák, ty vole, Aleši. Aleš sám nerad hraje. Víte, že to on vždycky vymyslí, jak se zaklit, aby pak spál půl hodiny. Tarovenku stojí, kouká na něj, oči v sloup. Já. A dojde pro něj a vytáhnu ho ven. Dobře. A že ho vytáhnu, kam če, prosím tě, můžeš mi s ním pomoct zpátky. A když jdeme po cestě zpátky a táhneme ho mezi sebou, tak ho tu a tam jako proplesknu, protože se nemůže bránit, tak ho se můžu vždycky jako profackovat, protože jsem si jistý, že mě tentokrát už jako... Okay. Nakopne zpátky, no. Ale Taro, a to, co ty vidíš víci? Ty tady taky musí ještě někde být, nebo myslím, že nejsou? Co? Víš jaký? Ty... No, doufám, že jako nepřijdou, to by nebylo docela příjemný, ale... Mám to zapálit? Ne, to bych radši nedělal, to by nás Raidot neměla úplně ráda. Ale budem si dávat pozor teda, no. Musím koukat kolem sebe radši. Dobře, jestli chcete, hoďte si na Perception. Ještě, že spím. To je ono. 6, no, takže já vidím všechno. Já jsem klidnej. Jo. Já mám 15. OK. Všechno vypadá, že je v klidu a pořád ještě se v celém hromostromu drží takový to podivný ticho, který by tam vlastně nemělo být, protože jste v lese a v lese normálně bývají nějaký zvuky, přirozený, živý, a teprve když tady chybí, tak si uvědomujete teď, když se zaposloucháte, jak hrozně zvláštní to je v tomhletom místě, že tady je fakt úplný ticho. Víš, já myslím, že možná ten výbuch je jako zahnal, víš, jak bouchla ta věž a já jsem spadnul dolů, tak... To bude možná ono, co je zahnalo, tak snad v nich bude pokoj. Zatímco se vracíte zpátky, Bobe a Pelgrime, jste zůstali u mrtvoly. Chcete něco dělat, zatímco jsou ostatní pryč? Já jdu za Pelgrimem. Pelgrime, já ti potřebuji něco ukázat, ale já nevím, jestli se mi nebudeš smát. Bobiku, víš, že i kdyby to bylo k smíchu, tak
Já ti rozumím, takže neboj se ničeho, mě můžeš věřit. Hrál jsi někdy s hračkama? Jo, to víš, že jo, no. Hraješ dávno, i, ale... Hraješ i teď s hračkama? To záleží, co všechno budeš nazývat hračkama. No, jich spousty, to je pravda. Některý jsou dobrý, některý jako horší. Některý třeba tě vydrží tě jako pobavit jenom na chvilku, že jo? A pak to opustíš. Přesně. No, tak hele, tak já mám takovou novinku, jo? Mám novou hračku. Ale... Já mám pocit, že jsem si úplně nevybral. Stalo se ti to taky někdy? Jakože vlastně tak jako spíš po tobě skočila? Že si tě tak jako vyhlídla? Jej. No tak stalo, ale to pokud vím, tobě se taky už jednou stalo, že jo? A to... Po tobě skočila, vyhlídla, ty jsi o to nestál, viď? No, vůbec nevím, o čem mluvíš. No nic, no povídej. Povídej dál. Jo, já tady mám takovou, hele, já jsem si vyřezával, viděl jsi mě, pamatuješ si, jak jsem vyřezával kdysi, já jsem chtěl, aby měla v obličeji, víš, jako kikibu. Já jsem tady vyřezával, jak jsem ti říkal, že mi to šlo, že najednou jsem měl pocit, že mě něco vede ruku v tom vyřezávání. Já jsem ti chtěl poradit a vůbec jsem měl pocit, že to nepotřebuješ tehdy, to si pamatuju. Jo, jasně. No a koukej, já ti teď ukážu věc, ale vyndám teda z kapsy tu... To, jako to, co vyřezávám, já už nevím, co to jako vlastně je. Ale ty vlastně vidíš, Pelgrime, že nově, tak je to, jako kdyby ty jsi mi, myslím, že jo, říkal Game Master, že to je najednou, jako, že to má obleček? Je to zabalený do té bavlnky, ze který původně byla ta panenka, kterou si dostal od toho klučiny. A ta bavlnka je jako kdyby rozpletená a spletená kolem té figurky jako takový. Takže to může připomínat obleček, ale je to vlastně takovej jako kdyby namotanej chuchel, ale musel to někdo udělat, není to nic, že by se ti to jako zamotalo nebo tak. Ta panenka byla normálně jako velmi hezky zapletená a ta bavlnka z ní je teď vlastně ta je namotaná na tu vyřezanou panenku. Koukej, tohle se normálně stalo samo, to jsem fakt neudělal, já neoblíkám panenky, kdysi jsem slíkal panenky, to se přiznám, když jsem byl malý, ale to je už to na... To jsem ti neměl vůbec říkat. No a, to je v pohodě. No, ale ta se oblíkla sama, já jsem to fakt nevyrobil, zase takovej blázen úplně nejsem a jsem z toho trošku zděšený, protože vy jste to neviděli, jo, ale když jsme tady byli kolem toho draka, no, tak se normálně stalo, že já jsem kouzl, protože už vím, že to umím. No jasně. Ale vyděsila mě další věc. To nemám moc jednoduchý, konečně když mám pocit, že něčeho dosáhnu, tak se pak se to všechno zesložití v tom světě. A teď se to zase zesložitilo v tom, že když kouzlím, tak normálně se stalo, že ta panenka, já fakt nekecám, jo, no, tak ve vzduchu normálně chvilku lítala přede mnou a pak se mi zase vrátila zpátky do kapsy. A já se jí teď bojím, trošku se bojím, že nás poslouchá, tak já ji radši zase dám zpátky do kapsy, jo, kdyby nás poslouchala. Teď už můžu mluvit zase normálně, můžeme i pomlouvat. Já mám na ní ruku. Takhle. Takovou tu tendenci takhle ho chytnout, pak si tak tě tak poplácám takhle po boku, po té kapse. Bobe, no, já bych se toho nebál. Nemám se jí bát. Já myslím, že ti slouží k dobru. Víš, že to je tvůj průvodce, tvoje ochránkyně možná. Já nevím, ale hele, ty kouzlíš. To už víme. Mm-hmm. Ty jsi to předtím nevěděl. Mhm. Teď to víš a jsi schopný to ovládat. Mm. Je to tak? To je tak, no. A od té doby, co víš, že kouzlíš a že jsi schopný to ovládat, od té doby se ti tam zjevuje ta panenka. Ještě se dokonce sama oblíkla. Že jsem já? Proto, já jsem vykou. No jasně. To je díky nějaký té tvý síle určitě. Ty vole, takže já mám samotná dítě? Dřevěný dítě? To není dítě, bacha, jo? Dobrý. To není dítě. Dobrý. Ale... To by bylo v prdeli, kámo. Ber to jako takovýho svýho duchovního průvodce, nebo takovej tu, jako kdyby to byl talisman, díky kterému jsi schopný kouzlit, rozumíš? Jo, takhle, jakože je moudrá, protože mlčí, že mám taky občas mlčet třeba. Možná. Každopádně bych v ní neviděl žádný velký nebezpečí, protože dobře, to vychází z tebe, chápe? Okay. A to, že se oblíkla. To je zase hustý, že jo? Tak možná prostě počítala s tím, že když budeš kouzlit, se si dělá na hatá, ona prostě vyleze z té kapsy a bude na hatá, přesně tak se radši oblíkla, že jo? Hmm. Takže blbá nebude.
Tak jo, hele Pelgrime, jenom jsem ti chtěl říct ještě jednu věc a moc díky za radu. Kdyby náhodou se zase nějakým kouzlem svlíkla, jo, já jsem jí nesvlíkal, jenom... Dobrý. No jasně, tak jo. Se vrací zbytek party. Hejdot. Hejdot. A vidíš, že vyběhne z té věže, kde ještě před chvílí teda byla na tom drakovi, říká, no. Máš něco proti tomu tvýmu uspávadlu? Jo, to za chvíli přejde. Chrápu, strašně chrápu. On tam nějak jako se rozhodl zůstat a prostě usnul, no. To je úplně v pohodě. Hele, za chvíli to přejde, když to nedejchá zrovna. Dali jste to tam, jo? Jo, dali jsme to tam, otevřel jsem to tam. No, dobře, je lepší to rozbít příště, když tak, ale okej. Okay. Takže, drak je tady, vy máte svoje věci, chtěli jste ode mě pomoct, chtěli jste někam dovíst, takže? No, chtěli jsme ukázat, kde je hrad Kregmo. A zjistit od vás, co o něm všechno víte. Černýho pavouka, hlavně černýho pavouka. A to víme, že už o něm moc nic nevíte. Ale... To už jsem vám říkal několikrát, že o tom nic nevím, ale hrad Kregmo je taková zbořenina, hodně, hodně stará. Já sama nepamatuju, kdy to ještě bylo normálně postavený, tak předpokládám, že to je možná úplně ze starého království, možná dokonce z Nederilu, já nevím. Ale vím, kde je. Vy chcete tam jít rovnou? No, já bych se zastavil zpátky do Fandalinu teda. Okay. Já mám trošku hlad. Já taky mám hlad, přesně do neče. Dáme si něco úplně skvělýho. Nemáme moc draka. Zásob a... Dračí guláš. Zase, když jenom takhle slyším, jak mluví o jídle, už jsem se s tím probral, tak takhle vytáhnu, vypadá to jako z rozkroku další klobásu. Tady do ne. Nechci klobásu. Já už taky ne, tyhle, už je z toho blbě. V ten moment to přestanu podpírat a poodstoupím. Když jako vidím, že nechtějí klobásu, tak se takhle od ní kousnu pořádně. Ale je... To přicházíte. Jestli chcete do Fandalinu, tak běžte, mně se to hodí a potřebuji tady ty věci a poukáže na ty lahvičky s tím jeden trošku zpracovat, aby se mi neskazily. Takže tady ještě nějakou chvíli budu, vy běžte napřed a potom, víte co, třeba zítra, až budete chtít, tak se normálně vraťte zpátky a já na vás budu čekat, já se vás najdu, jo? Jak je daleká ta cesta tady odsaď do toho Kregmo? Hele, je to... Někde přibližně v půli cesty jsem, ale není to jednoduchý najít, takže já vás tam musím dovést, jo? Potkáme se zítra na okraji lesa. Jo, tam, kde začíná z jižní strany od Fandalinu Neverwinterského lesa, tam se potkáme, jo? A okraj lesa to není úplně jako... To já bych se asi netrfil. Bobe, ona je druidka, víš? Ona umí jako komunikovat s přírodou. Jo, ona si nás opravdu asi najde. Ona o nás bude vědět asi jako na kilometry dopředu, než tam přijdem. Jakože si s ní povídá, jako já tady s panenkou, jo? Čau, přírodě, jak se máš? Jo, jo, chápu, přírodu, dneska jsem se byl vyspala, co ty? Nezahlas prostě... mi přírodo a takhle, jo? No, prostě to, jak si tady zapaloval ty stromy, tak se jí nelíbilo, chápu? Já jsem zapalil kámoša, ty jo. Tak to pardon, paní Raydot. Ještě jsem se chtěl zeptat jednu věc. Vy hodně kouříte, že jo? Já? No máte takový vychraptělý hlas, tak jsem jenom chtěl říct, že to slyším. Jenom vám dát takovou jako zpětnou vazbu, abyste nepřišla v ohlas třeba jednou. Ale běžte, než si to rozmyslím. Ale jestli jsem to teda dobře pochopil, tak my se teďka zajdeme do města, zítra se tady zastavíme a vy nám vlastně teprve zítra řeknete, kde přesně to je, jo. No, zítra nás tam odvede. Takhle, počkejte, vrátí se zase k vám. To nemáme dobře vymyšlený, protože... Jenom to ne, když vás něco zabije. Dobře, Svajzl. Tak jinak. Dva dny cesty tam strávíte den a pak den zpátky. Takže no počkat, a nestačilo by, pardon, nechci to, ale nestačilo by jít, jak se to tady jmenuje, to městečko, co je tady nejblíž. Neverwinter tam je. Tam je hlavní město. To je Neverwinter. Můžete, to je asi jedno. No a neříká Raydot, že vlastně je to na půlky cesty od Fandalinu až sem, takže když se potkáme v tom lese, tak to bude nejblíž, co se týče času a
S Fandalinu to budete mít určitě dost bližší než Neverwinteru. No dobře, dobře, dobře. Tak dobře. Počká. A co když třeba se... Je to den cesty do Fandalinu, ne? Dva, vy jste přespávali cestou sem jednou. Jo. A co když se vám něco stane? Tak jsme v prdeli. Je? No. Ne. Co by se mi tady mohlo stát? Tady mi to patří všechno. Někdo omylem fusu na draka, ten vás zabije, nebo já nevím, ty kultisti vás můžou sejmout. No právě, co budeme dělat s těma kultistama, že jo, my dojdeme sem a to už nebudou spát, už bude zase prošvih, že jo, třeba, já vím. Nebude, já se o to nějak postarám. Dobře. V pohádkách se dělá, že aspoň třeba nemůžete nám dát půlku mapy. Bube, ne, takhle. Ne, zajímá, nic, to je dobrý. Mě zajímá jedna věc. Ticha, dobře, no. A vy třeba teda, vy to, ten čas potřebujete využít na to, abyste zpracovala tady tyhle ty věci, jo, všechny. Jo. Skvělý. Tak a za to byste nám ale mohla dát třeba trošku víc toho jedu, jo, protože toho, upřímně řečeno, z toho draka je fakt spousty, jo, než tady jeden malej flakonek. Hele, ještě v něm je, já jsem to nevybrala všechno, že se mi to zkazilo akorát. A víte co, já tady mám, co potřebuju, takže jestli budete chtít, drak bude tady. Já jsem si vzala, co chci. My jako ho nutně nepotřebujeme, jenom bychom určitě by se nám hodilo třeba víc toho jedu. Jako, to je, myslím, že je taky jedno z věcí, která... Ježiš, tak já vám ještě lahvičku napustím. Ježiš, to jste hodná. To je super. A on se zkazí, jo, ten jed. Jde ještě dovnitř? Už ti neodpovídá, Pilgrime? Za chviličku se vrátí, má další takovou lahvičku, kterou vám podává a říká, ale... Prosím, už běžte, já pak musím jít a potkáme se potom někde na kraji toho lesa, jo? Ale jak se začne stmívat, začnou vylejzat zombíci ven, přijdou blajti, bude to blbý. Běžte, opravdu. No tak jo, tak... Já se ničeho nebojím, já jsem zabil draka. Ale jdem radši teda, no. Teda doufám, že když to náhodou začne procházet, že to nenarveš do prvního člověka, co uvidíš, jenom proto, abys to použil. Co? Ten jed, když bude, tam má nějaký datum, ne? To jakože, kdy to už nefunguje. No, přece to nenechám projít. Neboj, Bobe, neboj, to by to do večeře nedám. Okay. Tak jdeme. Mějte se, paní Ridot, ať vám to jde. Úplně bez rozloučení odchází do toho svého domu. Milá paní. Bu. A se zastaví a otočí se na tebe, jen se dívá na tebe, Bobe. Se jenom zkouším zvuky, my jdeme, tam mají krávy, ovce, víte, já s nimi taky občas tak mluvím, nejde mi to, já moc neslyším je, ale oni slyší mě. Vůbec, ty umíš takhle perfektně zvuky zvířátek. No, to je ovečka zase. Umíš dinosaura? Umím nejlíp, jo, umím. Já to je ono. Nevím, co to je, ale umím všechno. Pojďte, prosím tě, vyzdobře. Prodaktil. Oh, shit. Umíš rybu? Rybu zpěvavou. Okay. Hele, Bobík. Bobík, já jsem si totiž apnul vyzdom, jo? Takže 22. Okay. 17. Vidíš, že Rejdotek se zastaví a děláš na ní tyhle ty zvuky? Tak ona si vytáhne jednu bylinku, si ji zase rozmaže mezi prstama a udělá takový gesto a zkusí na tebe něco udělat. A ty cítíš sílu, která jakoby se tě snažila zmáčknout do jiného tvaru a puš, ale pustí se, protože jako kdyby zatlačila moc a přestane to najednou fungovat, takže se tomu ubráníš. A ona vidí, že to neuspělo a... Ty vole, já už to radši nebudu dělat, já když dělám ty vole ovci, tak mám pocit, že se měním skoro v ovci, jdeme rychle pryč, tady je to nebezpečný. Jdeme. Já jsem si říkal, že to bude polymorf nebo něco takového. Jasně, že jo. Jsem čekal, jak potáhneme všechny jeho věci na zády. Hlavně Boba. Hele, tak já, my takhle jako když vylejzáme teda pryč, tak já takhle snažu tu k Pelgrimovi. Takhle tuknu do Pelgrima. Pelgrime, hej, ty budeš dělat nějakou legendu, že jo? Udáš ze mě taky legendu, jako seš ty. Jak budu dělat legendu? Já jsem legenda. No tak to jo, ale jako písničku. Nerozumím tvý otázce. No jako, samozřejmě, jako já jsem slyšel tu páseň a tu píseň o tom obrovi, že jo? Mně se to strašně líbilo, jo. A teďka jako, když se nám to povedlo tady jako skupině zabít toho draka,
A já jsem teda jako, ne že bych já jenom, že jo, prostě tady všichni, no, ale když se mi ho povedlo, tak jako jestli tam budu mít nějakou zmínku v té písničce, že se mi ho povedlo zabít. Ale víš jak, jako zabili jsme ho všichni společnými silami. Samozřejmě. Jak říkám vždycky, když jste se mě vyptali, tak nikdy jsem si nepřisuzoval zásluhy ostatních. Takže neboj, až se nás někdo bude ptát. Oto drakoběc. Všechno prostě, všechno to prostě řeknu tomu světu, víš, aby věděli, co jsme udělali a jak jsme to udělali, neboj, to se... Grim, Otto, Rick, Taro, Don a Bob, drakoběci, když to bude legenda. Neboj. No, to bude, no. Až přijde čas, tak... Jak scházíte ze zhora z Hromostromu po té úzké cestičce mezi těma velkýma trnitejma keřema, vysokýma zarostlýma stromama a několika dalšíma menšíma ruinama domů, který kdysi Hromostromu patřili, scházíte dolů z kopce a začínáte slyšet zase zvuky ptáků. A slyšíte, jak se vzdalujete od toho místa, že ta příroda najednou zase žije, že už to není tak mrtvý, jako tam nahoře. A máte pocit, že se vracíte zase do normálního světa. Sejdete dolů z kopce a vydáte se na svoji cestu zpátky směrem do Phandalinu. Poprosím jenom toho, kdo tuhle tu cestu vede, aby se hodil na survival. To bude asi já. No ty vole, ty si, to já tě zradím, počkej, to, o to ty nemůžeš vést, ty vole, ty celou dobu budeš úplně do špatného města. O to jo, ale jako v lese se vyznám. Většinou, když teda nelezu na stromy. A to jediné, co ti nejde, co ti skvěle nejde, je vést, kámo. No dobře, běž, prosím tě, tak ukáž se, jo. Ne, já ne. Taro, Pelgrime, dnes spíš Pelgrime, na mě nekoukej, já jsem městský kluk. Já jsem v lese. Já bych se na druhou stranu, teda. Já jsem si hodil 14. No ne, ty tu určitě víc nebudeš. Ne, já prostě, já jsem si hodil 14, jo, a věřím, že to bude stačit, takže jdu. Mm-hmm. Oni tam se tam dohadou a já prostě jdu a myslím si, že to vypadá tak, že vlastně já jakoby nic neříkám a prostě jdu a oni vždycky jak si zapovídají jak to, ale vlastně vždycky se mě držej, víš, takový to jako jdu a oni tak jako se občas někam, je vlastně asi tam za ním, počítám, no. Že mě jakoby nestratěj, víš. Jasně, rozumím. Já jenom chci říct ještě jako po té cestě, jak jsem měl, já jsem celou dobu hledal, čím můžu hrát, no tu s glass stuffou, že jo. Která dělá hezký zvuk. Mm-hmm. Já jsem si urval kost toho draka, toho křídla, si urval, a takže teďka jak jako jdu, tak si snažím jako dávat tóny do té kosti, tou glass stuffou a dělat takový jako docela hezký zvuky. Mi to přijde, aspoň mně teda to přijde. Jako založíme si band. Já myslím, že mi to za chvíli začne extrémně prudit. Jako, jako tu a tam postřehneš velmi, velmi jako nepříjemné pohledy od Tara, který jako... a poběhne víc dopředu, aby byl víc s Pelgrimem, protože tohle má už plný zuby. Jo, a Pelgrim se na tebe občas podívá s takovým tím pohledem jako jo, mě taky. A po nějaký době se otočím na Ota, na tebe Oto, a říkám Otíku! Pelgrime! Prosím tě. Já si tady v hlavě, víš, jako snažím skládat slova, události, tak si to... Ty chceš, abych ti tam v tom písničce taky tam hrál, na glas, já ti zahraju, toto já tam dám si solíčko. Ne, stůj, ticho, maličký. Hele, já si dávám ty věci tak jako dohromady, třídím, víš, urovnávám, co se stalo a tak, abych... pak právě byl schopný to vyprávět, nebo třeba zaspívat o tom, nebo to, tóny nějaký si vymýšlet a tak. No a právě, jak jsi tady mluvil o té svý holi, tak máš pravdu, na tvoje hůl vydává zvuky a mě docela ruší, víš. Ježišmarja, Pelgrime, to já se omlouvám. Ježiš, to jsi měl říct hned. To já nechám mistra pracovat. Já nic proti tomu, to klidně si pak zkoušej. Víš, jenom teď prostě, já bych pak třeba taky mohl... Já bych třeba mohl mít tu koncentraci trochu rozhozenou. Já to vůbec nechci udělat schválně, ale já bych třeba mohl úplně zapomenout na tvoji linku v tom příběhu.
A kdyby si chtěl, tak já to solo tam fakt si můžu dát. Třeba jeden tón aspoň, nebo tak. Jo, ale to se pak domluvíme, to se pak domluvíme. Děkuju. Ten rok. to je strašně šťastný, protože má pocit, pak úplně dostal se do dějin. Pokračujete dál po svojí cestě směrem zpátky do Phandalinu. Uběhne první den vaší cesty, poměrně brzo se začne stmívat a vy víte, že se musíte někde utábořit, než bude úplná tma, abyste potom našli nějaký, abyste našli nějaký vhodný místo a nebloudili potom za tmy. Já bych tentokrát si chtěl jako fakt hledat pořádně, protože minule jsem se ztrapnil, takže mi to je jako fakt si najít dobrý úkryt. Dobře, hoď si na survival. Já si založím v ruce a budu koukat. 16, ok. Povede se ti najít vlastně docela hezký místo. Je tam jeden takovej velký shooter, u kterého můžete být, který aspoň z jedné strany vás kreje a za kterým směrem od vás je kopec dolů. To znamená, víte, že když tam odsaď někdo půjde, tak vy budete krytý tímhletím kamenem a na druhou stranu je tam poměrně dobře vidět všude. A tak jako přistoupím k Pelgrimovi. Pelgrime, koukám, že tam je Taro vedle něj. Taro, já vím, že minule mi to nevyšlo, ale... Tady bychom se možná mohli utávat. Ale kdybyste našli lepší, jako... Já jsem jenom čekal, na jaký stromy polezeš, to je v pohodě. Já jsem čekal, kdy tě budeme chytat zase. Já už jsem se poučil, no. Mě to zajímalo, no, jako jasně. Ale jako jinak skvělý. Mi to přijde docela dobrý. Je to skvělý. Já jsem si hodil teda, to je na survival. Survival, ano. Já jsem si hodil 18, jo. Tak jenom jakoby na tom místě, přesně kde našel, já jsem mu jako důvěřoval, jenom na tom místě se tak jako mrknu, jestli třeba hned vedle není něco, co by bylo o něco lepší, jo. Nebo tak. Asi ne, viď. Máš pocit, že v tomhletom místě nic moc lepšího nenajdeš. Museli byste jít ještě kousek a věří, že by se našel vhodnější místo, kdybyste prozkoumali větší území, ale tady je to opravdu asi tady nejlepší. No, hele... Já myslím, že dobrý. Já myslím, že je to méně vzdušný než minule, takže... Tak. Dobře, otáboříte se na tomhletom místě a přichází noc. A vy máte... Budete držet hlídky? Jo, určitě. Ještě krátce promluvit s Donem Če, než půjdu spát. OK. Doné? Bobby. Můžu ti říkat Če? No jasně. Če je dobrý. Če je drsný. Če, proč furt chceš chodit jako jinam, než chodíme my? To je nějaký styl života? Ne, ale vždycky, když se někam pohneme, tak... Tak radši jdeš druhou směrem. Tak vlastně chci vidět si tu skupinu. Ono je to motivuje. To je taková negativní motivace. No. To mám taky dělat, takže když budu chtít něco prosadit, tak mám dělat právě opak. Ideálně. Ale ty bys třeba mohl jenom zadupat hrozně. Kdyby si skočil. Dobře. A jako co když budu vyskakovat, zadupal a ještě udělám pravý opak? Tak to si myslím, že bude hrozně silný, Bobe. Okej. To je strašně dobrá finta. Já jsem si právě myslel, že v tom něco bude navíc. Tak to jsem se zase něco naučil díky Doneče. Nebude tě vadit, když se takhle budu každý večer ptát na nějaký nový finty, co umíš prostě s lidma. Mě hrozně mrzí, Bobe, že jsme si nepůjčili ten kostým od těch sympatických lidí, co malovali ty pěkný obrázky. Mě to taky chvilku zamrzelo, když jsi to řekl, ale pak jsem si řekl, že to je jedno, protože jsem si pak ještě řekl, že jdeme do města a pak jsem si následně ještě řekl, že tam určitě bude nějaký člověk, co dává dohromady kostýmy. No a úplně nakonec jsem si řekl, že mu to prostě nakreslíme, já teda kreslit moc neumím, ale můžu to třeba vyřezat a třeba nám to vytvoří, vyrobí. Na to vůbec nebude čas, rozumíš, tady to bylo hotový, mohl být prostě vtípek. No tak tam půjdeme zpátky, no nepůjdeme vlastně. Konečně. No nepůjdeme. Tak musíme vymyslet jiný vtípek na zítra. Já jsem sice blbec na vymýšlení vtípku, mě to moc nejde, ale já se zkusím zamyslet. Přes noc. Dobře. Ok, kdybych se náhodou smál ze spaní, tak vymýšlím asi vtipky. Tak jo. Ok, tak dobrou noc. Dobrou. Že? A takhle ještě... Povídej, Patro. Já teda bych chtěl pak až v průběhu svých hlídky jako řešit dál, ale... Dobře. Já ještě předtím, než budeme spát, tak já taky potom přijdu za Nonem.
A to ne. Ty, já jsem si všimnul, že máš stejně chlupatý nohy jako já. Pořád, viď. No, ale všimla jsi jako Pelgrim, Taro, oni nemají tak chlupatý nohy. Ty seš taky odsaď někde z doliny, že jo? Kde ty odsaď, odkud ty seš? Já si myslím, že jsi z Phandalinu. Phandalinu? No, my chlupaťáci od... Tyjo, to jsem... Kdo je tvoj máma, táta? To už si nepamatuju, proč to je hrozně dávno, rozumíš? Já... Tak se jako změřím si Dona. Ukaž mi ty nohy. Tak já ukážu, jak to prostě... Uměříme se. No ale máš jiný tvar chlupů, rozumíš? To bude tím... Jo, ale tyhle chlupatý nohy máme jenom my z doliny. No ale podívej se, jak já to mám zakroucený, že jo? Ukaž Zuzi. Já si chci hodit, jestli jí věřím. Jo, ukaž Zuzi. Ty toho, nebo přijde hrozně moc kytek. Já si chci věřit, jakoby hodit, jestli jí věřím. Chlupatej kytek. Jestli mu věřím. Hoď se na insight. A Če, ty si hoď na... No, hoď se na deception. Tak to vypadá, když někdo hodně pije. Protože nic z toho, co jsi řekla, nebyla otevřená lež, ale vyhýbáš se minimálně tomu, aby si řekla pravdu. Což se dá... Může? 13. 17? Kolik? 17. 13. 17, ok. Poznáš, že se něčemu vyhýbá, že ti něco nechce říct. Mhm, mhm, ok. Tak já jsem jako... Jsem trochu zarazím se a je vidět, že z mýho pohledu ti přijde do ne... Já jsem jako docela otevřená kniha. A takže ti přijde, že jsem se zarazil a... Jako vzal jsem si od tebe odstup trochu. A pak si jdu jenom jako lehnout... No, počkej teda... o to, počkej o to. Ty se zlobíš, no. Protože si nepamatuju svoje rodiče. No. Já jsem nikdy neslyšel o tom, že by byli... Jako hobiti z doliny Phandalinu. Takhle na jich jsme se nikdy nedostali. Jako maximálně možná mě pohodili, rozumíš o to? Možná mě tady pohodili jako malýho hobitka. Aha. To je mi líto. Neměli jste tam nějaký takový zlý hobity? Ne, my v dolině jsme všichni veselí. Pojď sem, já si tě... No a obejmu do nám prostě. Mami. No to já jsem nechtěl, to mi je líto, promiň do ne. Taky. Já jsem Míko. Má, tohle nepreč. Prosím tě, ať tě nevidí v ostatní. To by jaká by to byla legenda, kdyby drakoběc tady brečel. Já se dám dohromady. A potom už nějak jako se snažím jako trošičku uklidnit to Dona, když vidím, že už se jako trochu uklidnil, tak teda... A já usínám, hele. Jdu to zabalit taky, přesně. Takhle jo, okej, okej. Přichází noc, vy si postupně střídáte hlídky. Já jsem chtěl zeptat, pardon, že do toho ještě skáču. Povídej. Bych za tu z tý svý 18krát se pokusil něco ulovit v okolí, něco úplně jednoduchého malého, co bych pak mohl uvařit třeba. Eberku. Dobře, hoď si na Perception s nevýhodou, protože už se dost stmívá a jste v lese. Já jsem to myslel jako hned, co jsme se začali tábořit, jenom jsem si... Jde to dělat? Vidím to? Jo, ale... vidíš, že se začíná rozhlížet, bere si zbraně. Pelgrime! To není dobrý nápad, to jsou všechno kámoši Raidot. Nechci zabít. To už nejsou kámoši Raidot tady? Tak jo, když tady bude, teď tady není, já jsme dost daleko. Celý den cesty. A Bobe, to je zákon džungle přece. Jako já nemůžu se najít nic jenom tak pro radost, že jo, ale no. Abych se nasytil. No. A ty nemáš ještě tu klobásku, že by si dal Pelgrimovi? Jasný, vyspávám tam další. Pelgrime, kdyby chtěl klobása, je vždycky připravena. Je to s výhodou nebo je to s nevýhodou nebo normální? Nevýhodou, ano. Pelgrim ignoruje, rozumím. Tak v tom případě Pelgrim udělá takový dva kroky. Mm-hmm. Směrem jako do té přírody. O první kořen, který tam je, zakopne. Hunter. A kde si dá čorísko? Zakopne.
protože se tak otočí jako, že vlastně to, to tak dohraje, víš, takový tak, když blbě upadneš prostě, tak to se snažíš rychle zahrát, jakože vlastně, protože jsem se najednou rozhodl, máte pravdu, já jsem si to nějak rozmyslel, asi si dám tady klobásku, dám si klobásku, dám si klobásku. Mňam, tady dej si. O to, jo, ještě abych, než abych vás uklidnil, jo, s touto, jo. Tak, a to byla ta první, to byl ten první hod, jo, to byl ten první hod. Okay. Yes, tak, ano. Takže o, tak. O to mě ještě zajímá jedna věc, já si teda nemůžu pomoct, já moc nemůžu počítat, jo, ale kolik jich tam ještě máš? Mně přijde, že to je skoro bezedný, jo. Je jich tam hodně. Proč myslíš, že ten poklopec je tak velký? Okej. Aha. V každém případě já si asi odeberu dvě rations. Si tady... Jo, přesně tak, chtěl jsem to zrovna říct, kdo jste jedli od Ota, tak si nemusíte ubírat ration. Já? To se pohodě. Zásoby jídla, vy všichni ostatní si prosím za tenhle ten ještě jednu zásobu. Já spíš asi odeberu tři možná, protože asi, no. No, jednu pro sebe a pak co, to, co si rozdal. Jo. Ale tak pardon, já bych jenom, jestli tahle ta situace se moc často nestává, já bych hrozně nerad jako lidem vzal možnost udělat nějaký hezký klip, jo. Jo, píše nám Martin, že to nebylo vidět. Wow! Další jednička? Ne, to je tam to k tomu, to ona nebyla vidět. Nebyla vidět. Takhle to je v pořádku. Jo. Tohle já si, prosím vás, klidněte tam, si tam potom udělám fotku a dám si na počítač jako wallpaper. A to já jsem chtěl říct ještě jeden for a už se fakt převalou, půjdem spát, jo. Chtěl jsem ti říct jako fakt for, protože já jsem slíbil Donoviče, že budu dělat fory teď, jo. Tak se rozehřívám na noc. Tak jsem chtěl jenom říct, že je jedno, jak to teď máš velký. Důležitý je, jak to bude velký, až sežereš všechny ty klobásy. Ne? Jo, dobře. Tak dobrou noc. Dobrou. Byl kameňák. Kdybych to byl, já myslím, že jsem to slyšel, ale mně to přijde dost čepný. Překvapuje vlastně jako moc hustý humor Bob má. Sofistikovaný, věď? A postupně všichni jeden po druhém usínáte. Já si beru první hlídku. Dobře, kromě Pelgrima. A brnkám si tak nenápadně. Já jsem mu druhou. Pobrukuju a trošku si občas tak jako potichonku na něco brnknu, ale jako dávám pozor, jo, jenom jakože si tak v hlavě prostě přeci jenom něco tak. Ok, dobře. Tvé hlídka projde, žádný problémy nenastanou a vymění se s tebou Taro. Taro moc nevnímá, co se děje kolem. A zatímco sedí na té hlídce u toho doutajícího ohně, tak vyndá vlastně odepne od pasu ten meč, který našel v té truhlici, a začne ho vybalovat z těch kůží, ve kterých byl zamotaný. A zajímá mě, jak vypadá pořádně, se chci prohlídnout. A chci to prostě vzít do ruky a zjistit, jestli je třeba použitelný pro mě, jestli mi padne do ruky, jak mi sedí, jak se mi s ním jako tu a tam máchne, tu a tam se jako i popojdu a zkusím s ním jako tu a promáchnout. Ok. A tvým cílem je v tuhle chvíli co? Jenom abych věděl, co mám správně. Zjistit, co to vůbec je za zbraň, jako, a potom případně jako zkusit využít jakýkoliv jako svoje schopnosti, které mám a znalosti zbraní, jestli bych poznal, co umí, třeba jestli něco jako je, umí. Hoď si čistou inteligenci. Tak to bude zajímavý. To je +3, ale to je dobrý, to je +3. Chytrej rok. Ne. Je to zbraň, Taro. Jedna, yes. Okay. Tak možná ani zbraň to není. Nebo hele, bardickou inspiraci ti můžu dát, ale už asi pozdě. Ne, počkej, já jsem hobit. A kit. Tím to jsem ti v podstatě dal. 18 +3, 21. Je to dobrý. Pardon, můžu, myslím si, že to bylo o tom, že ti v tu chvíli začala znít v hlavě ta melodie, co jsi slyšel, když jsi se probouzal na hlídku. Jakože v podstatě si tím přisuzuju si těm... Jo. Broukal tu melodie úplně. To ti najednou jako... To je špatně. něco je špatně. Na té zbrani jednak velmi bezpečně pozná, že je to mačeta, že je ta čepel stavěná tak, aby si se prosekával rostlinama, keřema a tak podobně. Poznáš, že ty runy, které na tom jsou, tak pravděpodobně opravdu znamenají nějaké okouzlení. Mm-hmm. Když se na to hodně zasoustředíš a protože seš velmi dobrý, co se tohoto druhu zbraní týče. Já jsem magor do zbraní. Tak víš, na co máš koukat. A cítíš, že
cítíš z toho nějakou magickou energii, minimálně z těch run. Mm-hmm. A protože víš, že je to mačeta, že je určená na rostliny primárně, ale zároveň, že vlastně bude fungovat přibližně asi tak jako krátký meč, je stejně dlouhá a nemá akorát obou stranou čepel, ale jenom jednu. Jasně. Tak si to vyzkoušíš na jednom keři, který tam je. A jakmile se zasekneš u země do toho kmínku tohoto keře, tak vidíš, že ta čepel ve chvíli, kdy přijde do kontaktu s tím keřem, zasekne se do něj, nepřesekne ho úplně, zůstane vevnitř, ale vidíš, jak ty runy, které jsou na ní, tak takovým světle zeleným světlem jenom tak lehoulince zazářej. A vidíš, jak ten keř, nebo minimálně ta větev, do který jsi seknul, tak najednou jako kdyby povadne lehce a normálně upadne. Tam, kde jsi do ní seknul, tak jako by ztratila sílu a celá ta větev odpadne na zem. Entobiec. Za tenhle hod. Zajímavý. No dobře, zkusím upravit pouzdro svýho pro ten krátký meč, co používám, a aby do něj ta mačeta šla zasunout, aby šla používat v podstatě, a ten krátký meč zabalím do těch starých cárů té kůže a dám ho do batohu zatím. Dobře, tak jo. Zbytek tvojí hlídky projde bez jakýchkoliv problémů. Mm-hmm. Tuším, že další říkal o to, že chce jít. O to nejdřív jako takhle to vstane, že jo. Koukne se na tu hůl s tou kostí, pak říká, ne, takže mi se musí soustředit i ve spánku. Dobře, to odložím. A potom se jdu trošku jakoby do lesa a začnu, za prvý si sundám takhle, vytáhám si z poklopce všechny ty klobásy, aby mi nepřekážely. A potom začnu jako trénovat, dá se říct. A začnu prostě, tam si najdu takový jakoby tři stromy u sebe a začnu tam zkoušet o ně různý jako nějaký prostě různý jako ptáky, zkusím prostě jakoby, myslím, jak já tady mám obrněný, že jo, po stranách ty železníkové věci, to zkouším mlátit, pak ale jakoby zkouším takový věci, jakože o jeden ten strom se odskočím do druhého stromu a jakoby fakt docela skáču, dělám různě jako salta a zkouším na tom. Jo, o to hrdina, musím makat, tohle to, musím prostě ukázat, že drakoběc má nějakou sílu. A prostě začnu tam jako fakt jako trénovat. A poctivě vůbec jako očkem furt koukám, že nejdu tak daleko, abych neviděl ten, jakoby, abych furt viděl ten plápající oheň a zase jako si být docela daleko, abych nedělal jako bordel, aby se mohli vyspat. Yes. Jo? A yes. Že jako trošku po očku koukám, vždycky si na tom jako si odběhnu, zahlídnu, všechno je v pohodě, vrátím se a prostě trénu, až mi skončí hlídka, tak a se vrátím a jdu zpát. V podstatě ses na tu hlídku úplně vysral teda. Nebyl sám teda, no, jako, ale tentokrát. To skvělý. Cítím se bezpečně, opravdu. Chcete něco dělat při svojí hlídce, nebo ne? Já se jenom zeptám, jestli mě někdo budí, to znamená, jestli o to, nebo če, tak se jenom zeptám. A to koho zbudíš dalšího na hlídku? Já zbudím Če, protože Bob se mi smál. Nechci s ním mluvit. Dobře. Če, ty se, o to tě probudí, máš další hlídku. Chceš něco dělat, nebo jenom hlídáš? No, já hlídám, obcházím je, jo, a kontrolujím, jaký mají chlupy na nohách, jo, protože mi to nějak nedá jako spát, co mi ten o to řekl. By the way, jenom pro technickou, já jsem to bral tak, že ona je Sprout Hobbit stejně jako já, jo, takže jsem si vymyslel, že máme jako mnohem chlupatější nohy, jo, ok. Tak jo, zkontroluješ ostatní nohy a zjistíš, že měl pravdu, že Pelgrim a Taro mají opravdu daleko jakoby nější chlupy na nohou a máš i pocit, že jejich nohy nejsou stavěny tak robustně, ale jsou daleko tenčí, vlastně jako kdyby celá jejich tělesná stavba je o něco lehčí než ta vaše s Otou. No tak zkouším, jako co to dává, jo? Jestli vyskočím vejš, než jsem si myslel.
nebo jak se to dává, takže... To mám já jenom doufám, že se nikdo nedívá 10 metrů opodál, celý těch 5 skurvených hlídek, ty vole. Protože to je představení, ze který jsme mohli vybírat, ty jo. Takže tohle zkouším a ošahávám si ty svoje nohy vlastně, jako poznávám svoje tělo konečně, mám takový coming out trošku. Nohovej. A slyšíš, zatímco se tohle to děje, zatímco tohle to děláš, tak slyšíš, pojď se lehnout, potřebuju s tebou mluvit. Jenom v hlavě hlas. Jo. Dobře. Povídej. To seš ty. Zpátky, pojď domů. Ne, mně se tady líbí. Podívej, jaký mám nohy. To jsem nikdy neměla. Moc pěkný. Mně se víc líbí tvoje opravdový nohy, ale chápu. Proti gustu. Tak já jdu. Dobře. Zbudíš Boba, nebo necháš už bez lítky dokonce? Zbudím Boba. Dobře. Viděl jsi nějaký světýlko? Cože? Jo. Viděl jsi nějaký světýlko? Jo. Viděl, tyjo, kde? Já se bojím, já nebudu hlídat. Ne, já spím. Hlídáš ty, sorry, na to sedu. Na to nemám. Ne, to byla sova. Okay. Sova, no na to sedu dvakrát, tyjo. Ještě je nejhorší, tyjo, ještě kdyby svítila sova. Tyjo, to by mě vyděsilo úplně hrozit. To bych asi už nebyl. A vidíš, jo, tak to asi... vás doprostřed... Po Petr Žuvu trhí lidi spát. Nemůžete hlídat někdo za mě, prej tady bylo světýlko a sova. Viděl sovu. Halo, ještě sova, a řvu. Halo, zbuďte se. Ještě sova, hodím po tobě, šutr, ty vole. Nemůžete někdo hlídat za mě, já jsem dneska neschopnej, dneska mi to nejde. Nemůžu. Bobe, někoho si najdi, já si musím rychle odskočit. Okej. Okay. Za Pelgrimem. To je můj to go týpek. Tak s tím lociu. Pelgrime, má problém, potřebuji poradit. Je tu světýlko a možná sovy, já to nedám dneska. A Pelgrime, věříš to rychle? Promiň, já chápu, že to asi může líst na nervy, ale já musím... Takhle se přesně koukám na Boba. Na teda. Na Boba. Můžeme na ty spolu. Ostatní spící. Já budu hlídat s tebou, to se nebudu bát. Běž si lehnout. Díky, vole, jsi nejlepší. Tak na ránu a jdu chrápat. No, dobrý. Jo. Bobe. No. Tohle mám u tebe. Jasně. Když nebudu světýlka a sovy. Tak já jdu, teda si odcházím od nich, jo? Dobře, jdeš si lehnout. A začínám. Jak jde kolem mě, tak mu říkám. Na blbý fóry, vole. Protože mi to je úplně jasný, jako. No ne. Ty usínáš. Což v tuhletu chvíli znamená, protože ses tak rozhodla už v tuhle chvíli, že se probouzíš znova v knihovně u sebe doma v paláci. A máš před sebou tu knížku, ve které jsou znaky, kterým nerozumíš. A slyšíš v hlavě. Tak co, líbí? Porazili jste draka, to je přece úplně neuvěřitelný. To jsi připravil ty? To ne. To je čistě vaše práce. Já jsem se jenom dobře bavil celou dobu. Nech ty vole. A můžu zpátky, co chceš? Chtěl jsem, když teď jste porazili toho draka a evidentně jste hodně silný, to ještě trošku přeživit. Teď by to byla nuda, budete chodit po vesnici, pak budete do nějakého hradu. Mám nápad. Dám ti 2 dny času, aby si někoho zabilo. Jak někoho? To je jedno. Pokud to bude člověk a ne zvíře, ale jakákoliv rasa, bude všechno v pořádku a budeš pokračovat ve svém dobrodružství. A když to neudělám? Jak jsme se dohodli, nikdy se nevrátíš zpátky.
Kam? Sem? Do knihovny? Ano. Zůstaneš už navždycky jako Donče. Aha. A Pyrie bude moje. Rozmysli si to. A co když umřu teďka v těle Donče? Pak se vrátíš sem, já si vezmu knížku a už se nikdy neuvidíme. Mhm. A mám pro tebe ještě jedno překvapení. Mandaline, zábavnější, než jsem si původně myslel. Proč? Dám ti jeden větší úkol, na který ti nechám, kolik času budeš chtít. Mhm. Někde ve Phandalinu je schovaná mrtvola. Mhm. A ta mrtvola mizí kousek po kousku každý den. Najdi ji a splním ti jedno menší přání. A co to je za mrtvolu? Můžeš mi to specifikovat aspoň trošku? To by pak nebyla taková zábava. Hm? Velký úkol. Abych ti řekla pravdu, tak bych si ty dobrodružství dokázala vytvořit i sama bez tebe. Můžeš se o to klidně postarat, jestli chceš, konec konců seš paní svého vlastního dobrodružství, když seš tam s nima. Hmm. Já jsem ti pomohl jenom ze začátku, ale ty jsi si vybrala, kam chceš jít, co tam chceš dělat, to je všechno na tobě. Já ti dal jenom nástroj. A teďka mi dáváš ultimáta. Protože z toho taky potřebuju něco mít. Hmm. Pamatuj, co jsem ti řekl. Když budeš dělat, co po tobě chci, budeme z toho profitovat oba. Dávám ti velkou schopnost. Pamatuj na to, že ti ji můžu kdykoliv vzít. Dobře. Vrať se tam. Za chvíli budou stávat. Spoj. A jak se začteš zpátky do knížky, tak vidíš, jak proti tobě začnou vystupovat písmenka, až najednou otevřeš oči a vidíš, že slunce na východě stoupá zpoza obzoru, jak se první paprsky světla začínají drhat mezi jednotlivýma stromama a svítí na váš tábor, kde zrovna sedí Pelgrim a končí svoji hlídku. V případě vidíš, pardon, jenom jo. Mm-hmm. V tom případě ty jediná vidíš, že se tím zády k tobě. Tak něco držím, jsem nad něčím schoulený, něco držím v ruce. A slyšíš taky. Co tě se tím vědět, ty vole? Ty vole. Tak já potichoučku k Pelgrimovi. Mm-hmm. A takhle mu dám ruku na rameno. Co tady děláš? Stáváš brzo! A co se tady chichotáš? Viděla jsi, jak dávám nějakou část toho draka, šupinu třeba, nebo něco, víš, jakože něco z toho draka prostě, co jsme si sebou brali, nějaký ten artefakt, tak asi šupina to bude pravděpodobně. Že se schovávám rychle zpátky. Já hlídám, jenom tak jsem si, víš, přemítal znova, co se všechno dělo a bylo to hustý. To sepisuješ už tu epopej. To v pohodě, to už o tom Odiseu. Jsem přemýšlel, ale jak se mi to právě tak všechno znova přehrávalo, no tak já jsem prostě, jsem si uvědomil, co jsme všechno dokázali, no že. Dobrý. Taky dobrá práce, če? Dobrá práce. No, tak si budeme stávat, co? Budíček. Dobré ránko. Hej, blbec, který včera tak řval. Možně spruzlej Taro prostě, který je jako fakt naštvaný, že ho někdo v noci probudil. A ještě má pocit, že mu táhlo na nohy jako celou noc. Máš je mít víc kupatý. No to je divný večer, to je pravda, divná noc. Tak jo, chcete něco dělat teď po ránu? Nebo pokračujete v cestě?
Rychlá snídaně. A jedem, podle mě. Dobře. Já jenom ty klobásy, které jsem si vytáhnul z toho poklopce, si natáhám do kapes, protože mi to přišlo trapně, co mi řekl Strabop. Dobře. A já, jak vidím ty první paprsky sluneční, tak si obnažuju nohy a trošku si je opaluju. OK. A hladím. Když jdeme cestou... Cez ty klupy dávám ti tak rok a bude to poznat, hele, to opálení. Když jdeme, jakože vycházíme, tak někdy ve vhodné chvíli, jakože Bob chce to udělat, jako aby to nebylo moc vidět, nechce to moc prodat, tak jde jenom tak jako, jsem si třeba stéblo trávy a jde takhle jenom kolem Ota, vlastně jako popobrej hned dopředu, takže běží kolem něj a jenom takhle jako bouchne jemně, jako do ramena. A konec dobrý, bez těch klobás, kámo, může být v klidu. Jo. Až já ještě spokojenější. Nechci ho frustrovat a o to si naštěstí neházel na insight. Já mám pasivní insight 15. Mám pasivní insight 15. Tak můžu... Ne, nechci všechno přetunit o to. Jo, nech to bejt. Já to nechám bejt radši. Já si myslím, že o to radši ani nechce vědět, takže o to jako vzal. Podvědomně. Podvědomně, no. Tak, dejte si všichni long rest. Jo. Chvíli jste ho dosáhli všichni, i Pelgrim, vzhledem k tomu, že je vás tolik, a tak jste se dokázali prostřídat a nakonec to vyšlo tak, abyste to jako kdyby dokončili všichni. Mm-hmm. Nebudu úplně jako pránský vůči tomuhle tomu. I když by to bylo u Pelgrima asi o hodinu, ale whatever. Ale já jsem to risknul vzhledem k tomu, že jsem byl na full životech, takže jsem šel do toho s tím, že mi možná pošleš do hajzlu s tím, ale vzal jsem to prostě v rámci kamarádství. Jasný. A pokračujete dál v cestě. A poprosím, jestli Pelgrim dál vede, aby se hodil další survival, jenom na orientaci v prostoru. Ne úplně vysoká, protože se blížíte konci toho lesa a dál už je to poměrně jednoduchá cesta. 15. Úplně v pohodě, dobře. Společně vyjdete ven z lesa a... Můžu, když jdeme v tom lese, tak já se vytáhnu, dojdu k Pelgrimovi a ukážu mu tu mačetu, co jsem tam našel. A říkám, hele, tohle bylo u toho draka a já jsem se na to trošku jako v noci koukal, jo. A koukej, co to umí. A prostě máchnu před ním a do nějaký vzrostlejší břízky třeba. Okay. Tak prostě jí zaseknu jako... Okay. Jako svůj mikrofon. No. Děje se to samý, počítám. Tak jo, teď, když teda už víš, co to dělá a útočíš s tím, tak tě jenom poprosím, aby jsi chodil na útok. Dobře, je to normálně jako short sword pro mě, jo? Teda jo, ano. Počít, statové. Jo, ano, dobrý. Ano, přesně tak. V tom případě 19. Ok, dáváš... Kolik dobrý, tvoje, trefil se do stromu, Taro. Útoku? Kolik je tvůj bonus útoku? +5. Plus 5? Chci ukázat, že se umí trefit do stromu. Bonus ke zranění, jsem myslel, damage. No ano, +5. +5? Okay. Já mám +5 na tom meči, ano. A je to 1d6, že jo, Shorco? Je 1d6 +5, ano. Okay. Dal si jak automaticky 11 bodů zranění. A... Pelgrime, ty vidíš, jak se rozmáhne proti té břízce a jak v tu chvíli jemně zazáří zeleně ty runy, které jsou na ní, a vidíš, že i když by neměl se svojí silou a tak, tak normálně prosekne celou tu břízku. A tam, kde původně byla, zůstane ten jako kdyby pařízek malej, normálně jako kdyby vysátej na konci, zčernalej. Myslíš, že to je nebezpečný? A zbytek přísky normálně padne. Myslíš, že by to mohlo být nebezpečný, třeba pro živýho tvora? Když vidím, jak to je tady takhle jako chcíplý, tak... Mohlo by tohle smrdí nějakou černou magií, trošku nějakým nekromancerstvím. Já těmhle věcem za stolik nerozumím. Nebo respektive, já můžu si asi hodit na nějaký, jestli mi to fakt něco jiného. Můžeš, jestli si chceš, hoď si na Arkánu. No, tak asi myslím, že mi to moc nic neříká. 10. Kolik 10? Hmm. Nic moc ti to neříká, no.
Jako mě, ty ale s desítkou minimálně víš, že nekromancie je magie, která zachází se životem a s čímkoliv, co je mezi životem a smrtí. Což u rostlin úplně není. Cokoliv, co se týká rostlin, tak je problematický, když třeba ty blighty oživnou, tak ty jsou pohaněny nekromantickou magií, ale tam jde o to, že oni zase sajou krev a živějí se krví. A v případě, kdy něco vysává vyloženě jako rostliny, nebo nějakým způsobem je mířený přímo na rostliny, tak je velká pravděpodobnost, že to nebude nekromancie. Jo, ale co to třeba je, úplně přesně nevím. Ne. Životomancie. Ach nic, tak to s tím nekromancím v tom případě neříkám vůbec. Okay. Jako úplně přesně nevím, jo, ale... Wow, jako každopádně je to kouzelný, tak což asi nejseš blbej, to ti dochází taky, že jo? No. To jo, a ty umíš kouzlit, já to neumím, že jo, tak se umím, dám ne, radši. Já taky umím kouzlit, pozor. Ale hovno vím, o tom vím. No právě, no. Tohle taky není můj obor, takže já o tom taky trochu hovno vím, no. Če, to by se chtělo taková... zeptat někoho jo, trošku... Če umí kouzlit. No. Dobře, Če, poznáš toho, co to vlastně dělá a přeseknu nějakou další. Vokusníš, okay. To useknu. Okay. Stejný zranění, nemusíš se už házet, whatever. Stejný zranění a chat, vidíš to, co jsem popsal před chvílí. To znamená, ten kousek, který je useknutý, tak na konci tam, kde to zůstalo, máš pocit, jako kdyby to odumřelo skoro. Já vím, Taro. No? Ničí to kytky. No to mě napadlo, ale jestli to třeba nebude ničit i jako třeba skřety, nebo tak, víš líp. To nevím. Poznám to, hodila jsem 11 a nevím, co jsem mám při to. Arkánu? Bonus za Arkánu. 14, ok. Necítíš z toho nic jako speciálního, je to evidentně okouzlení, který se týká zranění, který ta zbraň dokáže udělat, ale nedá se z toho poznat, na co všechno to platí. Evidentně to platí na rostliny, jestli ještě na něco dalšího nevíš. Hele, nevím, to můžeš zkusit i na nějakýho živého dává člověka. To víc. Dává to víc, než jako vlastně by to mělo dávat, ale... Ale nevím, jestli je to nekro. Tak chce se mi říct. Mikro. Jako nekro to nebude, ale chce se mi říct, zeptej se pak tady babky kořenářky, až se k ní vrátíme, jo, ale vidíš, to je skvělý nápad. Jo, jenom mi nepřijde úplně jo, dobrý má ráda. Nápad přední sekat nějaký živý kytky, jo, no, ale jo, to bych nemusel, no, to máš pravdu. Ale můžeš si zeptat jako ve vší opatrnosti, že to úplně vůbec nemíníš dělat, že právě to míníš dělat jako spíš se zlejma lidma a podobně, no. No. Třeba poradí, s drakama. No. Měl jsem to možná zkusit na toho draka, hele. Ubezpečit jí, že to nebudeš používat proti rostlinám a proto by tě zajímalo, jestli ten efekt funguje i na jako, nějaký jiný a s úsměvem schová tu čepel prostě k pasu. Okay. Každopádně pěkná věcička, Taro. No tak jsem to našel tam v troskách pod tím drakem, no, čověče. A ještě tam nějaký zlatý, ale to rozdělíme potom. Jo, počkej, zlatý! Potom. Já bych si chtěl koupit zase nějaký zásoby klobás, až dojdem do města. No to žádný ve městě to rozdělíme, to bude jednodušší. A takhle jako nějak půjdeme potom nějakou chvilku. A pak já zase dojdu k Dnovi. Maty, myslíš, že se dneska dostaneme tam, kam si původně chtěl, třeba do pauzy? Já nevím. Já jsem počítal, že začneme tím, že se vrátíte do Phandalinu, což bylo asi vlastně. Ne. Velká miscalculation. Sorry, to já jenom tak jako jsem tak uvěděl. Pojď. Hej, Dune. Ano. Já jsem nad tím přemýšlel. A ty, když tě možná rodiče nechali v Phandalinu, jo, tak já bych tě mohl vzít k nám do doliny. Mohli bychom jako zjistit, kdo tví rodiče byli, kdo, jako, jak dlouho seš tady na světě? No... Dlouho. No a kde jsi žil teda v tom Phandalinu, tak to někdo bude vědět víc než dlouho. To je jako, když mi Bohu říká pětka, že jsme pětka. Nějaký chatrči, ale potřeboval bych se zeptat. Já si to nějak moc nepamatuju, hele. To je ten chlast, já to pořád říkám, chlast je svině. Done, zjistíme to a zjistíme, kdo jsou tvoji rodiče, protože to by nešlo, aby hobit z doliny nevěděl, kde jsou jeho kořeny. To je pravda. No. Vždycky jsi to řekl o to. Díky. Jo. Díky. Pomůžu ti. Zvládneme díky. To. Dobře. A jdu dál. Potom... Jestli je to teda všechno? Pokračujete? No. Jo, je.
Pokračujete dalších pár hodin a ve chvíli, kdy se slunce opět začne sklánět směrem k západu. Jako další den, a jakýsi pozdní odpoledne, kolem třeba čtvrtý, pátý hodiny, tak před sebou uvidíte Phandalin. Přicházíte a vidíte, že celý Phandalin je jako kdyby prázdný, nikdo tam moc není, jenom sem tam vidíte, že mezi barákama vzadu někdo prošel, ale je tady méně lidí a méně živo, než normálně bývá. Já dávám bach na to stoupání, jenom říkám radši dopředu, jo? Jo, dobře, ok, tak jo. Já vás přesunu jenom tady do Phandalinu a vidíte, že ve chvíli, kdy vcházíte na náves Phandalinu, tak se akorát z protější strany, směrem od hornické stezky, vrací velký průvod lidí. Vidíte, že všichni jsou oblečený v černém, že vepředu, jako úplně první, jde Garael a za ní je zástup lidí, který jdou po dvojicích, po trojicích, povídají si, některý jsou sticha. A který ve chvíli začnou pomalu rozcházet do svých vlastních domovů. A některý míří rovnou do hospody, ke Stonehillům. Vidím mezi živýma Sildara, jenom pro jistotu? Ano, Sildar je s nima. Dobrý, jenom kontroluju. A Halia tam, Haliu vidím nebo nevidím? Haliu nevidíš. Halia ještě nemusela přijet s průvodem totiž, ale... Nevíš. Jasně, ale jenom jako jestli ji tam vidím nebo ne, takže to mi tolik neznepokojuje, ale tohle. Okay. Kdože to jde vepředu? Cože? Kdože to jde vepředu? Ta knížka. Garael. Jo, Garael, ta knížka. Ta Garael. Sestra. Segra, ano, přesně tak. Tak já to koukám a já nevím, co vy, ale já si myslím, že všichni jim padla a mají po práci a jdou taky na pivo, tak jdem taky ne. Ale já, počkej, já se jenom fakt k ní přitočím k té Garael. Mm-hmm. Co se stalo? Někdo umřel? Vítejte zpátky, to byl... Jo, my jsme měli pohřeb pro Tela Dendrana. Vesnice se s ním loučila. Dívám. Aha. Krása, bylo to dostatečně pěkný, jak jsme chtěli? Bylo to moc pěkný. Dokonce jsem napsala novou řeč a nepoužívala jsem tu předepsanou. Byl celý nebo nějak mizel postupně? No taky, když jste ho přinesli, nebyl celý, když jste ho přinesli, ale taky... Co kecáš do neče, ty vole? Hruba, každý mrtvej trochu postupně mizí. Ty to pamatuješ? To je pravda, každý mrtvej trochu mizí postupně. Tak jsem to myslel, tak jsem to právě myslel. Jo, ale zase asi ne tak rychle, víš, jako... Aha. A neumřel tady ještě někdo, já jsem měl takový zvláštní sen o nehdy té noci hluboké... Jaká básnička? Karel se podívá na vás ostatní a pak zpátky na já, když se koukne na mě, tak já udělám. Já taky. Já jsem žádný houby nejet. Oni nejsou dostatečně citliví jako já. Jo, jenomže ty seš tý vesnici známý jako totální ožrala, víš. Takže... No jasně. No. Jenom doufám, že na něj dáváte pozor, řekne vám ostatním. A vidíte, že vyrazí směrem k domu Darana Edermata, k sadu. A pokračuje dál, vejde nakonec do toho domu a tam zůstane. Taro, dej mi prosím tě jednu zlatku. Jo, počkej, tak to já to rovnou rozdělím a vytáhnu ten měšec, co byl... pod tím drakem a já nevím, kolik tam bylo, se přiznám teďka. Jenom jestli to můžu rozdělit rovným dílem mezi všechny. Je to divný teda, že rovným dílem, ale jako po tom jako zážitku u draka to prostě považuji za... A navíc mi tam koukají přes rameno, takže... Rozumím, jasně. A ty to nemáš napsaný? A ne, neměl jsem... Já jsem, že to má nějakých 150 zlatých a něco stříbrných, ale... No. Já to najdu. Klidně mezi tím pokračujte, ty teda počítáš, rozděluješ, co chcete dělat na ostatní. Já potom, když se jako rozdělí, řekněme, že to jako proběhlo, tak já bych potom chtěl jednu tu zlatku vzít a jako dojít zase k té šrejně. Dobrá práce, já jsem věděl, že nás štěstí nepodrží. Moc krát děkuju. Dám tam takhle jednu, Vrazím, když jsem zjistil, že jsem jí dostal víc, a tak jich tam nahodím 10 prostě, jako 10 zlatek prostě nahodím na tu šrejnu.
OK. A Taro, je to 150 goldů a 800 stříbrných. Dobře, takže to je 30 goldů na každýho a ty stříbrný, to bude zajímavější, jak to rozdělíme. To je 60, ne? Si to, no, to je kolem jako 150 nebo 160, ale... 160. Jenom tak jako rychlým odhadem, ale... Jo. 160, přesně tak. Tak jsem to myslel. Vidíte, tak jim že dám. Lidi, kteří z toho průvodu šli k sobě domů, se akorát převlíkli a vidíte, že míří ke Stonehillům. Že ty domy se začíná otvírat, lidi vychází ve svém běžném oblečení a míří všichni do hospody. Ale to už začíná být poměrně živý. 160. Pardon, jenom. 160. Napište si 160 pro jednoduchost. 30 zlatých, 160 stříbrných, jo? Ano, ano, ano. A viděl jsem, že jsem to rozdělal fakt férově, jakože jsem se fakt jako snažil. Což je divný, 160, teda utrála. Ale já bych radši šel asi jinam do toho druhého hostince, protože tam je ta paní. Hele, ne, Bobe, počkejte tady v tom hostince, já jsem hned u vás. Já ti jenom pro něco skočím, já pro tebe mám dárek, víš? Připravený. Kde schovám? Jo, ty mi můžeš schovat? Jo. Hele, jestli tě opravdu tak štve ta ženská. My ti s ní pomůžeme. My ti s ní pomůžeme. Fakt? Hele, není to nějaký for? Ne, seš náš kamarád. Hele, my si když tak vymyslíme prostě, když bude hodně neodbytná, tak se ještě tak nediv, že třeba si bude vymýšlet něco, co není pravda, jo. Já bych vám hrozně bezbranej vůči takhle jako ženám, já to neumím vůbec. Ale, jako pokud... Šilhej a slintej, prosím tě, jo. To pomáhá? Jo, hrozně. A my k tomu máme super historku. Dobře. Takže teďko nemám skákat a dělat... Ne, prosím tě, takhle, jako nepřeháněj to, jo. Já myslím, že to zvládneme i tak jinak, jo. Ale bylo by to dobrý. Tak já to zkusím. Tak jo. Hele, já popoběhnu rychle od té skupiny a chci zachytit kováře ještě než stihne dojít do hospody, abych ho jako rovnou zkásnul. Popoběh vidím, kde jsou dveře? Teď tě povedu. Zatímco Taro běží ke kováři. Já vím to, co ještě Taro oběhne. To ne, ukaž mi tu chajdu, kde jsi byl, teda, ten celou dobu. Ententiky, dváš, pa. Já si to nepamatuju, prosím tě. Zeptej se tady ty hospodský, ona to bude vědět. Pojď mě vždycky dovedli domů, rozumíš? Vždycky. O co to je z týhle hospody, ne? Ne. Ty jsi chlastal u spícího obra, pokud si pamatuju dobře. Tak se musíme zeptat tam o to. To říká Taro velice dobře. Myslíte, že to je ten spící obr? Můžeme už jít, prosím vás, protože já se bojím, že mě... Dobrý, díky. Okay. Zatímco parta vyráží do hospody, tak Taro jde za kovářem. Doběhl jsem jenom ke kovářovi, je tam předpokládám ještě, nebo? Je tam a jak se blížíš k tomu domu, tak slyšíš ještě rány kladiva. A to zapomněl! Nejsou to takový ty velký rány na kovadlině, je to rychlejší série menších ran, jako kdyby menším nástrojem. A ve chvíli, kdy vyjdeš dovnitř, tak vidíš, že ten kovář stojí normálně u svojí kovadliny a vidíš, že je tam schrbený nad tím a něco tam jako dodělává nějaký detaily. A vidíš, že jak má tu koženou zástěru a na ní takovej pás, na kterým jsou poutka na nástroje, tak vidíš, že přímo za bokem má normálně kleště, má tam kladivo a na dalším poutku mu visí s největší pravděpodobností to, co jsi si objednal. Je to krásný palcát, jehož hlava vypadá jako ryba. Na jedné straně je, a teď mi opět pomožte s tím stejným slovem, se kterým jsem měl problém minule, to, co má ryba na zádech. Je takový... Ploutve? Jo, ano, to je něco jiného než minule, to nevadí. Ploutev na zádech, která je dost ostrá, máš pocit, že to by mohlo fungovat jako sekera. A přitom břicho zase přesně na druhé straně je jenom kulatý a čistý, takže to funguje právě jako palcát. Vypadá to hrozně zajímavě, ta zbraň. Přestavěná, ale jsem tam nějaký pěkný detail. Máš pocit, že si svoje peníze zaslouží. A je pořád zbrvený nad tou kovadlinou a něco tam ještě jako ťuká. Dobrej. Otočí se k tobě a říká, pane, vítejte, stihl jsem to, nebylo to jednoduchý,
Teda ta zbraň, já jsem zjistil, že se dá udělat jednoduše, protože to je jednoduchý tvar, že jo, a tak. No, já jsem nevěděl, kolik času mi to zabere. A tak jsem na tom pracoval celou noc, jsem na tom strávil a celý další den a pak jsem ji ztratil. Ale stihnul jsem to a zvedne to, co má na té kovadlině a vidíš další úplně stejnou zbraň a on říká, ale stihnul jsem to. Já, když jsem ji ztratil a říkal jsem si, nemůžu vás zklamat, že jo, když jste ten důležitý pán, tak jsem ji stihnul vyrobit. A teď, když vidíš jeho obličej, tak vidíš, je úplně bílej, má obrovský pytle pod očima. Jo. Říká, já jsem na tom pracoval celou další noc, ale stihnul jsem to. No to je neskutečný výkon. Ukažte a vezmu tu, kterou má u pasu. Ten, který jako ztratil, že jo, jakoby. On na tebe kouká a kouká na tu zbraň? A na to, co drží v ruce? Ale já... Já koupím obě. Děkuju. Pardon. Kolik jsem dlužnej? Já nevím. What the fuck? A to... Já... Jsme říkali 7 za tu jednu, no. Aby to bylo 12 dohromady, takže 7 a 12. Takže 15? 15 zlatých. Dám mu tam 20 zlatých, prostě mu tam vysázím na stůl. A kupte si pořádný pivo dneska večer, jo? Aha. A vezmu o dva ty palcáty, protože jsem nečekal, že budou dva. Na pou ruce prostě. No, tak tohle bude zajímavý. A hodím je zatím do batohu. Dobře. Ještě než vyrazím za nima do té hospody, tak pokud se pamatuju dobře, tak hned vedle kovárny je hřbitov, že jo? Nahoře nad kovárnou byl hřbitov, ne? Původně. Ne. Hřbitov je, když se podíváš na mapu, tak úplně vlevo dole vidíš Miner's Trail. Jo, promiň. Která směrem k hřbitovu, to je jako kdyby na druhou stranu vesnice. A je to kousek za vesnicí. Hej, dobrý, já si popoběhnu a doběhnu na ten hřbitov. Okay. Jenom jako v rychlosti. Já jako vím, že zdržuju teďka partu vevnitř, která mě čeká, ale hraj, prosím tě. Já jenom jako zase nechci být hnidopich, ale dva palcáty pro půl orka do baťohu hobita? Trošku poskakuju. Jako asi jenom nechci přijít o ten komický pohled, který uvidím, až on s tím vstoupí do hospody. Neboj. Jednoruční zbraň, není to zas tak velký. Je to těžký v tom batohu, ale tím, že to neneseš v ruce, netáhneš a máš to v batohu, to ti taky trošku pomůže, takže to zvládneš. No. Dobře, ale počítám, že mu takhle čumí dva ty vokouní. Takový totem, takový chodící totem je podle mě. Já myslím, že spíš ty vokouní jsou vevnitř a ven čumí jenom ty rukojetí. Jsou těžší, jako dává to smysl. A na hřbitov dojdeš akorát, když slunce začne zacházet. Mm-hmm. Oblohnat. A najdu hrob Kikibu, který tam je. A přijdu k němu, pokleknu. Odhrábnu kus hlíny, který tam je, a sundám z krku jeden z těch dračích zubů, který jsem si nechal vytrhnout, a uložím ho tam pod ten drn. Řeknu, byla jsi tam s náma. A vytáhnu si ten krystal, jenom se na něj tak jako podívám a schovám ho zpátky pod ten, pod tu zbroj a vydám se do té hospody za nima. Dobře. Pěkný, díky. Tak jo. Asa. Abych jenom, když ta skupina jde do té hospody, tak já vezmu dráhu a jdu do té hospody s tou Sleeping Gianta. OK, dobře, tak jo. Přijdeš k té hospodě a vidíš, že se tam nic moc neděje, jako kdyby tam nikdo moc nebyl. A ve chvíli, kdy vyjdeš dovnitř, tak vidíš, že tam opravdu nikdo není. Tady v téhle hospodě je úplně prázdno. A jediný, kdo tam je, tak je na takový stoličce za barem, sedí taková trpaslice s dvouma copama, může jí být nějakých pozdních 40 let a jenom tam sedí a něco si pročítá. A jak vejdeš dovnitř, jako na vyskočí a říká dobrý den. Dobrý den, Vespole. Pivo? Jo, pivo mi dejte. Jo, jasně, pivo. A jde hned a začne čepovat. Já jdu na ten bar. Vy tady asi znáte takový ty ožrali vesnický, že jo? No to záleží. Dost mi jich zmizelo.
Takovýho toho obytího, jediného, co tady v tom městě, v vesnici je. Jo, če myslíte? Donče, no. A ten jsem taky přestal chodit. Všichni mi sem přestali chodit. Já to tady zavřu, já to prodám a bude pokoj. Ne, to ne, to. Tady máte za to pivo, že jo. A dají tam zlatku. A já bych se chtěl... Vlastně, velmi rychle a obratně schová. Víte, já bych se chtěl zeptat, jo. On mi če říkal, že... Vy jste ho někdy třeba odváděli domů, protože byl tak na sračky, že to nezvlád. No je mnohokrát asi. No mohli byste mi říct, kde jako přespával? Jo, hned tady za hospodou. Hned tady barák vedle, ukáže ti, když se podíváš na mapu, tady ten dům. Zase právě dozvěděla, kde bydlí. A bydlí tam ještě někdo kromě něj? To je pěkný. No, co já vím, tak ne. Če to zdědil po tátovi, protože to byl farmář, že jo, ale potom to prodal, to je teď Alderleafová farma a jenom jako dožíval tady a Če pak začal chlastat a už nic svýho jako nerozjel, no. A kdo byl jeho táta? Čeho táta? No. Teď nevím úplně, na co se mě ptáte. No jako, co říkám, se jmenoval? Tady. Jako Če se taky jmenoval příjmením. No, víte, že já vlastně nevím, já mám pocit, že Če je přezdívka. Je takhle. No a no jak se jmenoval táta, ten jeho táta? To já nevím, tomu jsme taky říkali Če, právě. Jo, takhle. Aby měl takhle chlupatý nohy jako já? Ukážu. To já nevím, ale... Hobbit to byl. To nejsou přece chlupatý nohy. Tak, ale Hobbit to byl. No Hobbit to byl. Če je hobit, co by to bylo jinýho? Dobře. Děkuju za zprávy a vyžáhnu to pivo. OK. Já všude řeknu, že máte tady nejlepší pivo v okolí. Ať vám sem začnou chodit lidi. Jo. A kdybyste chtěli... To bylo hezký, no. Kdybyste chtěli, doporučuju. Uděláte vždycky večerní hru nějakýho pokru, kostky, uděláte jakože nějaký turnaje, to sem ty lidi přiláká, já vám tady ještě rozjedu nějaký biznis. Zkuste něco vymyslet, udělejte nějaký letáky po vesnici třeba. Budu nad tím přemýšlet. No a v ten moment okamžitě se jdu podívat tý chajdy vedle. OK, dobře. A tam je odemčeno? Vejdeš dovnitř, tam je bordel. Jsou tam hadry, je tam špinavý nádobí nahromaděný na neříkej to. je tam fakt strašný prajgl. Je tam postel, kde je jedna deka, která je tak jako odkrytá. Nemáš pocit, že by tam bylo cokoliv, co má nějakou cenu. Je to takový doupě spíš než domov. Mm-hmm. Já v ten moment jako řeknu pro sebe. Omlouvám se, ale to pro tvoje dobro. Zjistíme, kde máš kořeny. A chtěl bych se prozídnout po nějakých lejstrech, nějaký prostě něco, co bych jako mohl zjistit. Mm-hmm. Hoď si na investigation, protože prohledáváš celý ten byt. Ty přijde cool. Všechno prochlastal, ne? 10 minus 1, 9. Tak tam budou dlhopisy. Na tu barabiznu ušlo. Nenajdeš tam nic, co by ti o něm cokoliv bližšího řeklo. No tam najdeš prázdnou flašku od nějakého rumu, schovanou v jednom šuplíku, jinak je to tam prázdný. Na matku se nezeptal třeba, že jo? Aj, don. No. A ani na ty svoje dva vykuky, že jo? Ten moment, já... Underleaf nebyl ten, který umřel, že jo? Ne. Jo, tak já to beru nás na farmu. OK, dobře. Mezitím, než tam dojdeš, a ostatní jste v hospodě. Mm-hmm. A já se tady jenom rychle zpřeknu. Uvnitř vidíte, že je poměrně dost lidí, všichni, který něco znamená, vidíte tam dokonce ty dva drakorozený, který byli vždycky s Haliou, ale Halia tam v tuhletu chvíli není. A všichni se snaží rozproudit nějakou zábavu. Jsou trošku jako přešlí, ale vidíte, že dost lejou. Některý vidíte, že stojí na baru a objednávají si další a jenom do sebe jich evidentně nalili pár, protože už se tak jako trošičku kymácej. A jakmile přijdete, tak Sildar hned vstane a vyrazí proti vám. A říká, vy jste se vrátili.
Tak vyprávějte. Zabili jsme draka. Kde je Otto? Otto umřel. A kde je Taro? Taky umřel. Hoď si na deception. Já na něj koukám. Kde se jako v Bobovi vzal najednou tenhle ten styl? Ne, můžeš být klidu. Počkej si na čističko 4. Jasně, okej. A dělám. Ty byl dobrý, baba. Že jo. Jsme říkali, já jsem ti slíbil, že budu dělat ty fóry, tak jsem vymyslel tohle. Pěkný. Fóry dobrý. No nic, my jsme se byli zeptat tý Raidot v tom Hromostrovu. Mm-hmm. A jsme s ní domluvený. A vlastně jsme si sem přišli odpočinout, protože máme za sebou docela velký dobrodružství a to jsme ještě ani nebyli v Kregmo. Byli jsme draka. Ale víte, kde to je? Počkej, co? To říkáme podruhý. My jsme zabili draka, který se usídlil. Já nemím háskovat, ale prostě je to velký, co lítá. Jo. Zelený. Neměl šanci. My všichni dohromady, teda je potřeba říct, jo, nebyl jsem to jenom já, ale my všichni dohromady jsme zabili draka. A tak nebyl úplně nejstarší, ale jako drobek to nebyl. Takový, jak skoro dospělej. Téměř už jako... Jak to přece není možný? Jak není možný? Teda... A fakt se na něj podívám, jako, že... Tak já vytáhnu ty zuby, co mám. Koukejte, to jsou zuby, jsem si z něj tak... Tady mám šupiny! Takhle ukazujem ty věci. My jsme tady všem znovu opět zachránili krk. Ten drak se uví, jako to není tak daleko. Ještě pár týdnů všechno by tady zničil, všechny by začal terorizovat. A my? A pomalu zvedám hlas. Aby to prostě fakt lidi zaregistrovali. No, začínáme ukazovat ty šupiny. A tyhle věci, tak prostě tak, aby, jako, myslím si, že jsem na to dost zručnej, abych během, jako, ne úplně na první dobrou, ale abych přilákal pozornost během chvilky, jako téměř celý hospodí, protože navíc jako vyprávě, že někdo zabil draka, asi tam úplně se neděje každý den. Jasně. Tak se jenom hoď rychle na performance, prosím. 17 plus 8. Okay. A já si to představuju tak, že jakoby Boba dotyč napadlo, že chtěl argument, ale to není pravda, teď drak spál. A on jak je Pelgrim hustý, ještě si skvěle hodil, tak je fakt znělej, já to vůbec nestíhám. A tohle to jako zaniklo v tom, co říká, a jak jenom mluví a všichni ty lidi něco jako dělají, vypadá to, že je zaujal, tak to Bobovi jako expos došlo a už drží hubu, jo? Ale málem to propálil. Dobře. A ty, jak mluvíš a zvedáš hlas, tak vidíš, že ta nálada, která tam nebyla úplně mega dobrá, ti taky dovolila tu pozornost, kterou jsi přál, a vidíš, že lidi se na tebe začnou postupně otáčet. A vidíš dokonce úplně vzadu hospody, slyšíš vrznutí židle a vidíš, že tam sedí Linín, která si teprve teď všimla, že jste přišli, a normálně bez jaké jako vstala od toho stolu a na vteřinku jste se potkali očima. A ona na tebe udělala takový jako... A sedla si zpátky. Udělala na pilgrima? Jenom takový pohled, jakože já vím. A sedla si zase zpátky ke stolu. Uh-huh. A teď je všichni poslouchaj. No tak já vlastně jako postupně, průběžně jako pokračuju a říkám... Ten drak se tady usídlil. Usídlil se v Hromostromu během pár dní, možná týdnů, by všechny tady zabil nebo zatročil. Jo. Narazili jsme na něj náhodou. Jo. Ale když jsme to zjistili, věděli jsme, že tohle tomu okolí nemůžeme udělat. Nechat ho tady jen tak. Usídlit se, získat sílu a zázemí na to, aby mohl organizovat své ničivé výpady. A proto jsme... Dám tomu fakt pauzu. Se nebáli. Ačkoliv jsme věděli, že naše šance jsou mizivé proti tak strašlivému stvoření.
nasadili své životy. A my všichni. Otto. Taro. Bob. Proč máš třetí? Nebo spíš plechový okoun. Dokonce vámi známý Donče. A samozřejmě v neposlední řadě já, Pelgrim. Pelgrim Kotlík. Jsme šli na něj. A přátelé, my ho zabili. Odteď vám nic nehrozí. Zde jsou důkazy. Přátelé, pochlupte se. Tady mám zuby. Okay, a během toho, co tohle říkám, tak se koukám, jestli je tam kapela, jestli tam jsou lidi. Teď tam momentálně žádná kapela není. Dobře. Už jsou všichni jako ready? Jsou takový jako podnapilí, v takovém tom snažím se odhadnout jako ideální jako moment. Přišli před chvilkou, takže zatím ještě úplně ne. Dobře, některý, který přišli jako se vylej. Ale jak domluvíš tuhle tu řeč, tak chvíli je ticho, ostatní začnete vytahovat ty... Já ještě, právě, ještě než jsem to chtěl domluvit, tak jsem chtěl jenom jako říct, když tam ty lidi takhle jsou v tomhletom stavu, tak jsem chtěl říct, já vám nechci nabourávat smuteční chvíli. Jsem rád, už jsme slyšeli, že jste udělali krásný pohřeb. Za to jsme vám vděční, prosili jsme o to. Na druhou stranu, pohřeb má být zároveň oslava. Něčeho nového. A myslím, že to nejlepší, co by si přál, by bylo, abychom to dnes všichni oslavili a zapili. Aby jeho smrt nebyla zbytečná. A proto prosím, omluvte, že jsem nabořil tuto smuteční chvíli takto zásadní zprávou. Ovšem myslím, že si zasloužíte to vědět. Prosím, pijme na něj. A když budete chtít během večera, rád vám zaspívám píseň o tom, jak se vše událo. Na zdraví! Na zdraví! Na zdraví! A ty lidi spíš tak jako zmateně si začnou taky připíjet. A pak slyšíš z jedné strany úplně zezadu, jak někdo řekne, to je nějaká blbost, ne? Draka, co by tady dělal? A další lidi přijdou k vám blíž, aby se podívali na ty věci a říkají, ne, to vypadá pravě. Jak právě? A najednou se jdou všichni podívat a začnou se ty lidi hromadit kolem vás a udělají takovej půlkruh a jenom si to půjčujou a někdo si půjčí tu šupinu a tak si pošlou mezi sebou. Ne, nikdo si nic nebude posílat. Neposílat. Okay. Já znám, to se stačí. Zpátky. Kde jsou ty kruhy? Jasně. Taká bublina prostě taky. Přátelé, a vracejte ty počálky, protože bez nich se to fakt nedal. A oni začnou normálně si připíjet s váma a chodit a začnou vás plácat po ramenou a říkat, to jste teda dobrý a pár lidí vám donese najednou jako piva, tak si vemte a pojďte mezi nás a celý se to tak jako strhne k takovému vlastně příjemnému momentu, kde všichni vás najednou berou, že jste jejich. Všichni ví, že jste jim pomohli se šátkama, když jste přišli, že jste vyřešili tohle a oni vás mají fakt všichni rádi najednou. Do toho přicházím někdy? Dejme tomu, že tady někde přicházíš, Anna. Dobrý, já jsem trochu zmatený asi po tom, co vstoupím, jakože... Otevřu ty dveře a tam dav. Drakobijec Staro, mezi námi! A všichni ukazují na zavřu na chvilku ty dveře. Moment, to není dobře. Otevřu ty dveře. A znovu Drakobijec Staro, mezi námi, po druhé! Ahoj. Pojď a vidím, že ti normálně začnou prát a táhat jako dovnitř. Tak vstoupím a... zkusím teda, nejsem pelgrim, jo, ale zkusím si taky získat trošku teda pozornosti, byť na to nejsem úplně zvyklý, já jsem v tom hrozně vlastně jako nesvůj, jo, v něčem takovej, ale jako, přátelé, prosím, chviličku, ten nejdůležitější z nás, ten, který nám vlastně pomohl se tam dostat a ten, který vyzval toho největšího prevíta v tomhle regionu, Černýho pavouka, je plechovej vokoun. A ukážu na Boba. Ale plechovej vokoun přišel o svoji rybu a ryby mu nikdy dlouho nevydržej. A já myslím, že je na čase z něj udělat pořádnýho plechovýho vokouna. A
vyndám ty dva falcáty. Jo. Plechový okoune, běž a roztrhej pavouka. A dám mu jeden, aha, pak mi dojde, že mám ještě ten druhý v té ruce. A já mu tak koukám. OK. Já opět, tak vezmu oba dva. A já tě a poprosím, aby jsi rozbal ty balíčky, které máš u sebe. To jsou oba dva. Jo. Já tady mám, já jsem to šel, že jeden bude nejspíš a druhý ne, takže to je pecka. Takže já jsem si myslel, že se na to nepodívám. Takže tohle je první balíček, který tady mám, jo. Okay. Takže ty vole, hustý, mega, mega. Pum, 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 pum. Dáme chvilku napětí. Tak jako trošku jsem se chvilku zlobil, že si ten fokus hodil na něj, jo, jako, ale vlastně teď už se nezlobím, jo. Jako ty Pelgrim, samozřejmě. Pičo. Jako... Ty pičo. Ty kurva pičo. Tak to je hodně pustý. Cože? Já mám normálně. Doufáme, že je dostatečně dobře vidět. Je doufám, že to není plechový doopravdy. Praští se s tím do hlavy. Ne. To se tady hejme i, to asi nemá, ale pokoušet, ale cool. To je první, to je do pravý ruky. Ty vole, to je skvělý, to si děláte fakt podle. To je fakt skvělý. To až přinesu domů, ne, tak se na podle mě opěsí. Dá to stěnu normálně vyvěsit. Jo, prostě mi řekne, že už to mám vysrat. A tohle, Taro, je ten, který vyrobil jako druhej, který není ten, je daleko robustní. A tady mám Bobe, v případě ohrožení rozbij sklo, anebo tím radši někomu rozbij hubu. Ale zase cecky, kámo. Ať nic v průseru. Vymyslel Rick, to si děláte prdel. Nakreslil teď nějaký podpis, 3D model nějaký podpis, slicing a obecný backup nějaký podpis a zmanažíroval a nabarvil maty? Wow. Tohle to si normálně, to si, ježišmar, to si zarámuju. To je skvělý, já nevím, jestli to bude vidět. Krásný. Jste hustý. Tak a teď si jako Bob. Hoď na nějaký saving throw, jestli ses tam právě rozbrečel. Já neumím fyzický brečet. Ty vole, čumte, to je skvělý, ty vole. Je to parádní. Já jsem nemá vymyslel, Rick vymyslel novou zbraň. Choose your weapon, jak bylo v tom memečku. Takže počkejte. Takže takhle. Takže tak, takže máš dva. Jeden je evidentně dělaný díl a precizněji, a to je ten vlastně menší, víc detailovaný, a ten druhý je takovej, shit, nemám čas, musím to zlobkat, to je daleko robustnější. Okay. A já bych řekl, že teď přišel ten pravý čas, aby jsme si dali pauzičku. Okay. Mm-hmm. Já to držím, jenom jsem před tou pauzičkou a kouknu na Tara a říkám, je to hustý jak svině. Pořád nevím, kde ten pavouk je, ale jenom abych neskazil regraci, běžím! A vybíhám ven z té hospody. Vůbec nevím kam, ale nechci mu to zkazit. A za rohem se zastavím. Tam ten Android, co jsem řekl, že jo? Já volám. Cecky! A oba vybíhají z hospody a měsí z toho. Bobe, ty máš teď momentálně v inventáři dvě nové zbraně. Je tam dvakrát pojmenovaná zbraň jménem Vokouní zloba. Wow. Máš ji tam teda dvakrát, ale je to ta samá zbraň. A můžeš se podívat, co dělá. Není to, doufám, nějak extra přesílený. Počkej, to dělá special? Nebylo, aby to spíš bylo takový jako utility. Cože? Počkat. A myslím, dává nějaký mokrý zranění asi. Okay. Z toho už je mokrý on. A podívej, co to dělá a jak to bude pokračovat a co všechno ještě se změnilo tady v té vesnici, zatímco byli pryč, na to se všechno dozvíme po pauze. Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimak, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. A
máme tady druhou půlku dnešní sešny. Doufám, že se vám líbilo to video, který jste teď viděli. Já už jsem ho jednou viděl, ale je to pořád stejně. Já jsem ho ještě neviděl. Ostatní to viděli teď poprvý. Tak jaký jsou vaše dojmy? Wow. Nečekal jsem takový sraní a už se to bojím vzít do ruky. Já už se to bojím vzít do ruky a už to normálně tady to zůstane na zemi, už to nikdy nedotknu. Člověk vymyslí takovou všem, ptákovinu a takovýhle věci s tím provedou. Že se s tím tak srali a ježišmarja, moc děkuju, je to pecka. Kdo jste to třeba neviděli, nebo jste přišli jenom na půlku, tak znova, doufám, že to nezničím. A toto... Na YouTube a naše sociální sítě, na Facebook, nevím, myslím, že Instagram takhle dlouhý videa nevezme, nejsem si ještě jistý, na to se podívám, ale dáme to všude, kam, jo, myslíš? Dá se plně reels, že to už dá takoby. Velikost toho videa, že je problém, no. Ale to je jedno, to my si nějak jako vyřešíme, takže to bude určitě na internetu, pokud to budete chtít vidět znova. Respekt. Nebo třeba pustit vašim známým a šířit jméno Krotitelů draků a za jeho větší slávu. Martina Matějky. A Martina Matějka. Marti jako foxy. Dopravdy velká pecka. Jo. Jo, 3 lidi na tom pracovali, okay. No, tak ale já vám zase něco vymyslím, jo? Barák třeba. Já bych potřeboval barák, Riku, v Praze. Nemohl bys mi Bobovi vymyslet barák? Že by mi Martin udělal z 3D tiskárny v Praze barák? Okay. Tak já... A my se můžeme, jestli nikdo nic nenamítá, vrátit zase zpátky. Ne, jste skvělý. Okay. Tak jo, my jsme původně byli v hospodě u Stonehillu, ale o to ještě mezi tím šel někam jinam, je to tak? Tak, na Adelifou farmu. Ok. Dojdeš tam, ty počkej, víš ty, kde je ta farma mimo jakoby mapu, ale byl jsi tam někdy? Jak já očekávám, že to je jediná farma, která tady jako je, jsou tam ty stromy, ne? Tak vidím, že tam něco roste. Jsou tady, ne, určitě vidíš, tady je nějaký malý políčko, tady je nějaký malý políčko a tady je další. No, tak já to vezmu jako po cestě, od Sleeping Giant je ta, co mám po cestě nejblíž, takže jdu dolů, hnedka na jich, že jo? Ok, vidíš no. Tam dvě hned vedle sebe. Tak řekni mi, ke který jdu nejdřív. Jako... No, jdeš asi kolem týhletý nejdřív. Protože ok, no tak jdu a zaťukám. Dobře. Slyšíš? Cupitání po schodech. A potom vidíš, jak vedle v okně, který je vedle těch dveří, se najednou namáčkne dětský obličej, který kouká ven jedním okem a říká: já nemůžu nikoho pouštět dovnitř. To je v pořádku. Já jsem drakoběc Otto. Taky bych chtěl říct, že jsem tady vyhnal červený šátky. Potřeboval bych mluvit s tvojí tátou nebo mámou. Můj táta ale už spí. On potřebuje hodně spát. A máma? Máma je v hospodě. Řekni tátovi, probuď ho. A řekni mu, že tady potřebuje co dostat, za informace mu dám penízky. Jenom ho zkus jako probudit, jestli si chce pokecat na chvilku. Že mu dám ne, já bych ho nerad budil. Ty jsi kluk, zníš jak holka. Je 8. No vidíte, jako, hele, nic se nedělej, já jsem furt malej a to už mi je přes 50. Hele, dám ti penízky tobě, když probudíš tátu. Můžeš si za to koupit potom nějakou hračku třeba. Já potřebuji si pokecat s svým tátou. Vidíš, zmizí ten obličej vevnitř a slyšíš zase tup. Chvíli čekáš, nic moc se neděje a pak zase tup. Já jsem doufal, že půjdeš zpátky. Zvukově. A vidíš, jak si tam zase namačkne ten obličej a říká: Táta říkal, že nemám nikoho pouštět dovnitř, když tady není máma, a že jestli něco chcete, tak máte přijít zítra, až tady bude máma. No tak jo, v kolik? Víte, táta nemá nohy. Oho. No a v kolik? Tolik. Mu nedošlo, kdo to je. Ráno? Jo. Dobře. Tak Bobovi došlo. Dobře. Jako... Tak Bobo hlavně zná. No jestli. A jdu se vrátit zpátky do hospody. Ok, dobře. Tak do té už správný hospody. Ok, tak jo. A teďka si říkám,
po cestě. Jo, doufám, že to byla ta správná farma. Tak, vy jste zpátky v hospodě, tam se začalo trošku rozjíždět takový větší mejdánek, lidi začali víc pít, víc vás oslavovat. Sildar se pořád snaží z vás tahat nějaký informace o Kregmu, ale moc se mu to nedaří, protože je na vás poměrně fronta, všichni se s váma chtějí kamarádit, všichni chtějí, abyste je znali a... tak se tak jako tlačí u vašeho stolu, který vám uvolnili mimochodem, jeden stůl, protože tam bylo úplně plno. A Sildar se tak furt jako prodírá a snaží se získat jedno to místo u toho stolu a pak říká, musíme si promluvit. Zítra ráno se za mnou stavte, jo? Tady to asi, počkej chvíli, kurva. Stavte se za mnou zítra ráno, jo? Stavíme. A slyšíte z druhé strany, tam stojí takovej jeden z těch horníků a říká, ne, pojďte za mnou, já mám pálenku svoji, já vám naleju, přijďte za mnou. A on říká, ne, tak, ale já chci. Nech. Promluvený, jo? A už se tam najednou zase tlačí jiný lidi. Neboj, Sildare, já chci za Sildarem. Zastavíme se za tebou, neboj. Jo. Ok, če, ty musíš vstát a dojít za ním vyloženě, protože ten dav, který je kolem toho stolu, tak tě trošku jako vytlačí. Já jdu jako nenápadně. Ok, jo, davem. V tomhletom davu to není vůbec vlastně problém, bejt nenápadná. Počkej, bejt nenápadný, když nás tam všichni oslavujou? Promiň, že ti to kazím. Jemu nevěnujou úplně takovou pozornost. Jo, takhle. Pro ně vlastně, hrdinové, který přijeli. On je ten vochlasta, který se tahá s ním akorát. Jo, jasně. Ale mám bezovku teda, jo. Brčkem, no jasně. No a každopádně já se snažím držet se toho Sildara tak, aby mě ideálně ani on neviděl a kam on pokračuje. No, on zůstává v hospodě, jenom zjistil, že s váma nebude mít klid, takže vám řekl tohleto a šel zase zpátky jako popět ke svému stolu. Já jsem ho jako každopádně jenom jako Sildara objal a tak a dal jsem dost najevo, že je to náš kamarád, jo, aby jakoby i pro něj to bylo jako, že... Jo, dobře. Já jdu dovnitř do té hospody. Tak prej, černý pavouk má dneska zavřeno, tak zítra. Plechovej okoun a vrhnu se k tobě a ten dav, prostě velká část po davu se přemístí k těm dveřím. Tak a drží před sebou teda oba dva. A já v ten moment pronesu, v ten moment tam jako zařvu nad svou hospodu jako na plechový okoun a zvednu prostě korbel. A všichni na plechový okoun a začnou si připíjet spolu. Vidíš, že Sára a Tomas, který tam obsluhujou, nestíhají vůbec. Jakože vlastně musíš chodit na bar, když něco chceš, protože oni vůbec nemají šanci. Tak já si k vám přisednu. Okay, ale já vůbec... Oni přinesou židli. Já vůbec nevím, kdy mám narozeniny. Co kdybych je měl jakože dneska? A od teďka bych je slavil vždycky dneska. Já se cítím, jak kdybych to narozeniny. Já jsem nikdy neslavil narozeniny a teď mám pocit takovej... Haló, jste tu? Tak já jenom vyjdu já do té hospody. Okej. Okay. A přesně, všichni začnou zase, tebe vůbec moc neposlouchali. Neřešili tolik, co říkáš, jenom, že seš tam a všichni tě tak jako poplácávají. Jsou... Nestačí, když říkají jo, tak super. A teď, když přišel o to, tak zase část se jich oddělí a o to je tady! A jdou najednou zase dalších několik lidí jde za tebou a vidíš, že tě normálně začnou zvedat a nést tě jako nahoře k tomu jejich stolu. A jenom o to se to užívá. Takový je to být legenda. Zatím, co přicházíš k tomu stolu, tím davem se prodere Elza, která si přinese svoji židli a normálně si sedne vedle Pelgrima a začne a normálně tě obejme a řekne... Hrdina, já jsem tak ráda, že jsi zpátky a dá ti pusu na tvář a zase tě obejme a vidíš, že ostatní lidi na to začnou reagovat a... Pelgrime, tam jenom začnou jako... Šilej a slintej, to pomáhá. Tak. Cože, promiň, cože začnou dělat... Já si tak jako šeptat mezi sebou. Podívejte, to je Elza. Já se nebráním. Okay. Ale já to nechápu. Chovám se jako tak, abych úplně, jakoby, znáš to, jo, hlídat si fanouškovství, to znamená, jako, beru jí, jo, občas nenápadně jí tak něco šeptnu, nebo to, abych, jako, si udržoval, jakože dobrý, ale dnes snažím se, aby navenek, jako, víš,
Faninky jsou důležitý, a prostě. Faninky, aby ostatní aby mohli taky juchat, jasně. Tak. Umýšlet. Mohli doufat. Moudré, že tam pohybuješ. Neměl jsi náhodou kapelu, volatě? Neměl jsi náhodou kapelu? Ne, jo. Haro. Za tebou přijde jeden z těch drakorozených. Já jsem za ním chtěl taky vyrazit, ale nevadí, tohle je lepší. Je mu trochu jako ne, ti nevadí trocha pozornost. Moc prodírat. Z něj mají jako do stresu. Ale já když ho vidím, že jde, tak asi vstanu a vyrazím jako s ním jako kejvnu na bar, že jdeme. Okay. A on jenom kejvne, že se mu tam nechce moc mezi ty lidi stejně a potkáte se na baru. A on jenom jak stojíš vedle něj, tak se k tobě nakloní a řekne ti: "Harry, já se po vás ptal. Máš za ní dojít." A kde je? U sebe doma. Díky. A vezme si ty piva, který mezi tím se hra natočila a jde zpátky k tomu svýmu kámošovi druhýmu. Mm-hmm. Já mezi tím, já potom, jestli bych mohl doputovat k Donovi, jestli někde ho vidím. Ke komu, sorry? Donovi. Don, če? Jo, jasně. Jsem si říkal, kdo je Dono, ty vole. No jasně. Done, ty jsi Bono? Taky u toho... Já jsem u toho Sildara, snažím se nějak jako ho nenápadně nějak jo, na sebe upozornit a vůbec mi to nejde. Dobře. Ok, ty jsi vyrazila nejdřív, to byla jako moje nepřehlednost, dojdeš k Sildarovi a on sedí u stolu a s někým se baví a tak jako popí. A ve chvíli, kdy k němu přijdeš, tak říká, če, vítej, jdeš si sednout k nám? No já bych se dále potřeboval mluvit s tebou někde o samotě, jestli by to bylo možný. No, to určitě by bylo možný. No tak můžeme jít ven, klidně. To by bylo skvělý, děkuji ti. Jo. A jak vstane a vyrazíte směrem k východu, tak se potkáte s Otou. Done! Jde na pivo? Potřebuju ti všechno povědět. Už jsem o tobě něco zjistil. Já nepiju, já už dlouho nepiju. Co dělám dobrodružství, tak nepiju, rozumíš? To je rozumný u tebe. Počkej, jenom teďka takový ten flashback toho, té flašky toho rumu, co jsem našel v tom baráku, že? To je dost rumu. No tak hele, dojdi potom za mnou, jo? Ty tady koukám. Sildore, jo, čus, zabili jsme draka, víš o tom. Slyšel jsem, to je úžasný. Já jsem to říkal ostatním, jenom pro jistotu, zastavte se zítra ráno za mnou, musíme se domluvit na dalším postupu. Prý víte, kde je Kregmo, nebo vás tam Prej dovede. Jo. Je hrozně důležitý, musíme hned vyrazit a já už se cítím fit, takže půjdu s váma klidně. Sildore, čekal by si, že hobbit pěstí urve drakovi křídlo? Nečekal, ale... Jo. Mám pocit, že je asi všechno možný, co jste tady. Je to fakt hustý. Když tak zítra si pokecáme. Done, stav se za mnou na chvíli. Dobře. A potom štráduju se k Bobovi, protože vidím ty palcáty a šumím na to jako svině. Hustý, co? Je to pecka, tyjová. A akorát nevím, jestli to zvládnu oběma rukama, ale to nějak vyzkoušíme. Abych nechal ještě dojet, co teda asi s Donem. Okej. Sildare. Ty a Sildar vyjdete ven před hospodu, vidíte, že tam postává pár lidí, mají korbely v rukou a jenom tak jsou na čerstvém vzduchu. Ale Sildar na tebe jako udělá takový gesto, jenom zajdete za roh tý hospody, on se rozhlídne a říká, co potřebuješ? Sildare, prosím tě, my se známe dlouho, viď? Že jo? No, já... No moc ne. Aha, to nevadí, každopádně tady jsi dlouho, že jo, Sildare? Jo, tak třeba týden. Super, to stačí. Jsi v pořádku? Kurva, děje. To nejhorší, mě ta bezovka. Fakt, úplně prostě. Ale Sildare, prosím tě, mám nějaký tip. Nevíš náhodou. Něco o nějaký mizející mrtvole? Mizející mrtvole? Prosím tě, schovaná mizející mrtvola. Už to nebude jenom typek, co hledá cizí město. Ale... Ničem takovým... Nevím. A nemáme tedy někoho problematickýho? Problematickýho to... To zůstali tam nějaký... Jak to myslíš? No já právě jsem s váma o tom... Chtěl trošku mluvit. Jo, takhle. Já
Já mám trošku takový zvláštní pocit z té cechmistrině. Víš, teď kdo, prosím tě. Říká se, že, no, Halia, myslím, že jsem jmenuje. Jo. Jsem přišla do Phandalinu a v ten samý den odjel bývalý cechmistr. Říkali mu jenom cechmistr a on moc mezi lidi nechodil, nikdo ho tady moc dobře neznal, ale doslech jsem se, že prej se jmenoval snad Janek, tuším, a ona prý přišla a ten samý den, kdy ona se tady objevila, tak on zmizel. A ona prý má papíry na to, že je cechmistrině, který si nechala udělat v Neverwinteru, ale já jsem v životě neviděl ženskou, která by dělala cechmistra u horníků. To mi přijde divný. A taky to, že nikdo neviděl toho kluka odjíždět, tak teda nechci plašit tvojí fantazii, vím, že jí máš bujnou, ale... Ne, drží mi pevně v rukou. Je v otěžích. Dobře, tak podrž otěže, protože nechci nic naznačovat a dělat žádný problémy. Určitě si nemyslím, že by tady někde byla nějaká mizející mrtvola, to zas ne, jenom bych si to na tu Haliu, tak bych si na ní asi pozor. Důl ten láká strašně moc lidí, který mají nekalý úmysly. To chápu, a prosím tě, kde on žil, ten Janek? Já si to nějak nemůžu vybavit, rozumíš? Já jsem dost pil. Nevím, jestli znáš moji pověst. No, slyšel jsem. Spousta lidí minimálně se hodně diví, že jsi začal chodit tady s tou partou a že ještě pořád žiješ. Obrátil jsem se, chlapče. Občas divíme i my, teda. To je dobře, samozřejmě. No, co já vím, tak on žil v tom samém domě, co teď žije Halia. To je dům, který patří normálně jakoby horníkům, který patří správě. Jenom má jednu budovu jako vlastně takovou kancelář velkou a v té druhé vždycky bydlí cechmistr. Jo, vidím to. Vidím to na mapě, Maty, je to dobrý. Jo, dobře. Vidíš to? To jsem rád. Tak, díky, Seldare. Jo, hlavně klid. Já to ještě s váma zítra proberu. Musím to říct ostatní. A hlavně teď je důležitý, teď se můžeme vykašlat na nějakou Haliu. Teď musíme vyrazit a zachránit Gandrena. Bude taky můj kamarád, asi z daleka a z dávna. Prima. Gandren? No. Ty ho znáš? Nevím. Dobře. Možný. Všechno je možný. Znám i to, co neznám kolikrát. Sildare. Ty, já se tam na toho draka budu muset jít podívat. Běž za ostatníma, užij si večer, ráno se na všem domluvíme, jo? A tě poplácá po zádech a vyrazí zpátky do hospody. A teďka jenom vidíte v té hospodě, že jo, o toho přichází tomu Bobovi. Bobe, co to máš? Ty dostal tady tyjo otara, tyjo, a dvě normálně, jednu to trošku menší, jednu větší, tyjo. A umí to úplně speciální věci, v oboje dvoje, mám pocit, jo. Já jsem si s tím trošičku venku, jak jsem s tím, já jsem s tím vyběh, já jsem hledal černýho pavouka, abych tady Tarovi pomáhl s takovou historkou, kterou úplně nesmyslně na mě vymyslel. Ale, hej, normálně hustý, já, koukej, hádej, sám já tě hádánku, jo, o to. Poslouchám. Co se stane, když někoho bouchneš do hlavy bříškem bokouna, no? Zaduní to. Taky, a? Dostane docela velký auj. Jo, ale nezabiješ ho. To je dobrý, skoro to zvládnu sám. No a to umím obě dvě, takže normálně úplně jako nezabíjející zbraně mám, takže já jsem v pohodě. Počkej, ale co když se otočíš, to má takový jako ostrý docela zuby. Jo, když nejde naštve. To si dám bacha. Počkej, a myslíš, že to umí udělat takový jako co ten tvůj lítající okou? No tak já zkusím dát dohromady, třeba si budu kamarádit. Já budu mít hejno vokounů, já nebudu plechový vokoun, já budu vokouní svět, svět všech vokounů, galaxie vokounů.
Normálně. Co to, co jsi to řekl za slovo? Cože budeš? Nevím, nevím, to jsem někde slyšel. Plechový okounař. Prostě sádka plechových okounů. Taky nevím, co je sádka. Sádka budu, no. No tak hlavně, hlavně musí šetřit, jo. Já jsem slyšel, že ty ryby, jako když šetřeš, tak udělej další. Ryby se tři, já vím, ryby se tři, znám. Ale mám jenom dvě, mám jenom dva okouny. No. Dobře, jazyk nedá, vole. Já tam přicházím a říkám, Bobe, Aldi, ty jsi přece ten třetí. Všechno to se mi zapadá. Všechno to se mi zapadá úplně skvěle. Hele, mimochodem, máme další, mám další, aby jich nebylo málo, mám další pravidlo, který uděláme, jo. Když jako občas nebudu třeba moc mluvit, jakože si třeba jako Raidot třeba začnu kouřit nebo tak a najednou přijdu ohlas. Nebo mě někdo utěší nebo něco. Tak hele, všechno je v pohodě. Jo. To je vlastně, to jsou cecky. Jako, to jsou vlastně, jo. Jako nejsou to cecky, je to břicho, ale jsou to jako cecky. Rozumíte mi? Jste se mnou, doufám. Ale kdyby ryba měla cecky, tak tam budou. Ano, ano, přesně tak. Doufám, že všichni mě chápou. Nakreslit. To je dobrý nápad, to tam pak přikreslím. A potom tohle, to už nejsou cecky. Je, takže to už cecky jako, odešly. To je, jsou pryč cecky. To je v podstatě, jo? Klobása. To je v podstatě, jo, spousty klobás prostě, jo? Takže tak. Ostrý klobásy. To je v podstatě klobása. To jsou maďarský. Jo. To jsou maďarský klobásy, to vůbec nevím, co je. Ale jo, takže cecky, klobása. Rozumíme si? Rozumíme, rozumíme. Okay. Můžu se to podívat? Já se chci na to vkouhlo to vrbá. Jasně, půjď si to na. A teď to bohužel neumíme. Martine, doufám, že Martin umí trik, že to hodím a nenutno bude u tebe. Takhle, já si jenom nejsem jistý, jestli tady je někdo novej. Co z toho jako má z týhle ty sešny, protože pokud nemáš ty znalosti o tom, co tohle všechno znamená. Já doufám, že zbylej chat to vysvětlí, těm nevím, co to nestíhají. A jestli, tak poprosím, zbylej chat jenom, aby to vysvětlil. No, to ne, pojď sem. Povídej, co jsi zjistil o to, kde je máma? Na mámu jsem se neptal. Ale ptal jsem se na tátu. A už vím, kde bydlíš. Říkej. Vím, jak je tam jako ta hospoda slípícího bobra, tak máš hnedka takovou jako docela chajdu, měl by si zamykat teda, jo, protože myslím si, že ti tam všechno už vykradli, tam prostě byl neuvěřitelný bordel. Ale já jsem zjistil, že tvůj táta jmenoval Če taky. Jenom zatímco tady běží tahle diskuze, já se vzdálím a zmizím z té hospody, jo? My nedělej ještě před dokonným číslem. Nikdo se snažím, aby se to nikdo nevšimnul. Promiň. No, ale jako vypadá to, že vy už tady jste fakt dlouho. Jo. A opravdu? Jo. A tvůj táta tady kdysi farmařil. Jo. Nějaký Elderleaf, jako si od něj koupil tu farmu. Takže zítra já se tam půjdu k němu podívat. Doufám, že jsem byl na správné farmě. A když tak bys mohl jít se mnou, protože ty taky třeba se něco vzpomeneš, že jo? Můžeš se taky zeptat. Ty jsi toho hrozně zjistil, to je úžasný. No, trochu něco, no. Tak jako jsem detektiv, ne? A zamčel si, prosím tě, donesl jsi mi moje klíče? Klíče jsem nenašel. Našel jsem tam flašku nějakýho rumu, tak jsem ji jako radši vyhodil, aby tam nebyl nějaký střepy, aby ses nepořezal. Jo, díky. A mám to hezký doma? No, říkám, že ti tam asi vykradli, fakt tam byl bordel. Tak jo, tak já bych chtěl dneska bydlet někde jinde asi. Jo, budeme mít určitě jako ty místnosti na spánek zdarma, že jo. Zabili jsme draka! Zabili jsme draka! Ale díko, to jsi kámoš. Tak jo, zatímco se děje tohle, tak se Taro vzdálil z hospody. A vyšel si ven do, teď pozor, tmy. Mm-hmm. A snažím se jít spíš bokem, abych nebyl moc viděný. A snažím se jít jako mimo cesty, spíš jako těma zadníma dvorkama se protáhnout a dorazit až k Halie domů. Dobře. A předpokládám, že jsme měli nějaký znamení na klepání a podobné věci, které jsme používali a použiju to prostě za klepu. Určitě, ok. A ona otevře dveře, podívá se, vidí tebe. Otevře dveře, vpustí tě dovnitř a hned zavře za tebou. Mhm. A vítej. Chtěla jsi se mnou mluvit? Jo. Chtěla. Děje se něco?
Vypadáš nervózně? Sedni si. Dobře, posadím se. Teď už začínám být nervózní trochu i já. No nejdřív mi řekni, jak jste tam pochodili. No, tak našli jsme tam Raidot, druidku. To byla taková docela milá stařenka, která měla docela vysoký nároky, ale řekněme, že potom, co jsme asi zašlápli jednu ještěrku, tak se rozhodla, že nám pomůže a že nás dovede do Kregmo. Dobře. To je dobře, to je dobře. V podstatě zítra musíme vyrazit, aby jsme se s ní setkali a zachránili tam Gandrena, nebo pokusili se zachránit Gandrena, jestli to půjde. Okay. Co se dělo v Neverwinteru? Co se stalo? Nebo stalo se něco? Nebo... Průser, obrovský průser. Víš, že naše... Že pro nás vlastně asi nejdůležitější město je Waterdeep. Tam minimálně tam odsaď pro nás jde nejvíc peněz. Aspoň z pobřežních měst. No. No a před několika dnama, před necelým 10 dnem, tak... kde začít? Něco se tam dělo, něco, co si nejsem úplně jistá, co to bylo a zprávy z Waterdeepu nejsou úplně obsáhlý, ale podle všeho se tam Waterdavianský Zentarim střetnul s takovou skupinou Bregan Derte. To je... Potřebuji zápisník, na tohle potřebuji zápisník. Skupina takových prostě různých bojovníků a co já vím, co všechno mají, vede je Jarlaxle Benray, což je... A to je třeba jméno, který i ty znáš. Víš, že je to jako... Můžeme ho napsat? To nedám. Víš, že je to fakt jako legenda, tohleto jméno, že je to týpek, který se účastnil spousty jako velkých věcí a který je nechvalně známý. A je to jméno, ze kterého jde strach, podle jeho To legenda, no. A no, tak kvůli nevím čemu, něco o nějakém kameni a hrozně velkém množství zlata a nějaký klíč, nevím, co se tam dělo, ale tamní Zentarim evidentně stál Breganům v cestě. A Bregani podle všeho byli ve Waterdeepu usídlený už nějakou dobu. Oni se dost stěhujou, vždycky někam přijedou, udělají, co potřebují a zase strhnou pryč. No a nevíme, jak se jim to povedlo, ale měli o nás strašně moc informací. A v jedné noci se rozprostřeli po městě, našli velkou většinu našich skrýší a začali zabíjet. A počkej, jakože vybili... Stovky lidí mrtvejch. Stovky Zentarimu. V jedné noci. Já si to nedokážu vůbec představit. Ale... To se nikdo neodvážil udělat už desítky let, co si pamatuju, zaútočit na Zentarim. Hlavně musel mít nějaký obrovský důvod. Já říkám, vůbec nevím, co ho k tomu vedlo, nevím, jaká tam byla situace a s největší pravděpodobností už je to teď jedno, protože jestli se jim povedlo tohleto, tak věděli, že jsou před cílem a teď už budou dávno pryč. Problém je jinde. Problém je, že kromě toho, že je tam tolik mrtvých lidí, tak jsme v podstatě ztratili celý Waterdeep. Ztratili jsme na něm kontrolu. Je tam málo lidí na výběr peněz, na výběr výpalného a splácení dluhů a všechny tyhle ty věci. Přišli jsme o strašně velké množství peněz, které jsme mohli získat a musíme oslabovat v jiných městech, v Baldurově bráně a v Neverwinteru, tady i z Luskanu. Tam jedou Zentarimové, aby zabrali místa po těch, co tam chybí nejvíc. Mm-hmm. A víme, kam odjeli? Nebo víme, co, jako po čem jdou teda? Vůbec. Ne, teď potřebujeme, aby jsme získali zpátky Waterdeep. A věř tomu, že všichni ty, kdo nám dluží peníze, pokud uvidí, že najednou jsme slabší, tak toho využijou. No to je jasný, to je jako oslabená pozice. Harfeníci a celá aliance a všichni tyhle ty zmrdi budou tancovat na hrobech všech těch lidí, kteří tam
tu noc chcípli. No, a jak to ovlivní nás tady? Teďka s tím, co tady máme my za úkol. To pár dní nám sem přijede nějaká pomoc. Pro Zentarim je teď hrozně důležitý, aby jsme získali výheň. Výheň je mocná. Vyrábí mocný magický předměty. Je to... Pokud mají legendy pravdu, tak nám dokáže dát očhrování, který teď potřebujeme. My potřebujeme úplně všechno, co můžeme dostat, aby jsme Waterdeep získali zpátky a postavili se zpátky na nohy. My teď potřebujeme důl za každou cenu. Rozumím. Potřebuji vědět, že se na tebe můžu spolehnout. Nevidím důvod, proč ne. Dal jsem někdy v historii důvod, že ses na mě nemohla spolehnout? Ne, ale máš tady nový kamarády. A to, jak moc se znám se s ním o pár dnů. Se Sildarem mě trošku znepokojuje. Sildarek zaplatil nám. Není? No, je, no. To by měl ale... problém. Jestli ho zavede... Jasně, budou chtít důl pro sebe, ale... To je upřímně řečeno jediný člověk, který zná ten vstup, je Gandren a jeho bratři a ten přece je taky z Aliance, nebo ne? S tím jsme museli počítat celou dobu. Gandren je ale zajmutej, ten je s největší pravděpodobností v Kregmu, nebo možná už u Pavouka. No tam jdeme, aby jsme ho získali, protože bez něj ten vstup nezjistíme, kde je. Gandren měl nějaký mapy, ale ty nám asi nepomůžou. Ty musí být naše. Bez něj. Ty mapy musí být naše. A jeho nepotřebujeme. Upřímně, pokud získáme mapy, tak jeho nepotřebujeme. Do několika dnů by nám měla dorazit pomoc. Náhrada za šátky, aby jsme měli kontrolu tady nad tou vesnicí. Bude jich míň, ale budou daleko efektivnější. Prej posílají nějaký velký čísla. A měli by zvládnout, pokud objevíme důl, ho nějakým způsobem zatím asi spravovat. Určitě pošlou i nějakého mága, aby nahradil to, co měl původně dělat Glastav. Dobře, hele, my se na Kregmo vydáváme zítra a čeká nás tam asi docela dost skřetů, pravděpodobně. Chceš jít s náma? Jo. Tobě naprosto věřím, ale ne té partě, která je s tebou a jestli oni si postaví hlavu, tak ty s tím nic neuděláš. No, Harbin... Sildar? Sildar nám nabízel něco podobného. Samozřejmě, že jo. Protože ví, že je blízko. Chce mít důl pro sebe. A jestli ten důl teď získá Aliance a budou oni ti mocnější, a budou oni ty, kdo nás začnou vyhánět z Waterdeepu, tak si nejsem jistá, jestli to dokážeme přežít. Minimálně tady na pobřeží, kde jsme se museli na hodně dlouhou dobu stáhnout zase zpátky do stínu, kde jsme byli před stovkama let naposledy. A všechna ta smrt vyjde na prázdno. Dobře, zkusím to nějak vymyslet. Já nejsem vedoucí v té partii, nejsem vůdce té party, která tam půjde a bez nich to sám nezvládnu ani omylem a určitě potřebujeme všechny, aby jsme byli schopní se k Gandrenovi dostat, nebo k jeho mapám, ale... Proto bych chtěla jít s váma. Protože jestli zítra najdete Gandrena a jeho mapy a ostatní si postaví... Tak mi chceš být dřív, no jasně. Tak já můžu být tak, kdo s nima zmizí jako první. A ty neponeseš žádnou vinu. A dokázala bys nás sledovat? Za náma? Dokázala. To bude možná jednodušší. To je dobrý nápad. Máš pravdu. Zůstaň nepozorovaně za náma, krej nám záda. A až budeme v Kregmo, tak uvidíme, jak to proběhne celý. Dobře. Ještě jedna věc. Mhm. Chtěl jsi vědět ceny těch věcí, co jsem mi říkal, ten meč a podobně? No. Zjistila jsi něco? Já jsem sama potřebovala prodat nějaký věci, co mi tady zůstaly stát, horniny, které mi přivezli, prodali a já jsem sice cechmistr, ale fakticky na cech
z města, nemám v podstatě žádný konexe, takže jsem vzala jednoho obchodníka od nás. Má dobrý oko, ceny zná. Vzala jsem ho sebou. Zítra se s ním můžeme potkat, můžeš mu dát, co potřebuješ. On ti řekne ceny. Odveze si to sebou do Neverwinteru. Dobře. Super. Já se zítra s tebou zastavím. Já ještě budu potřebovat koupit nějaký vybavení na cestu, protože přece jenom Kregmo asi nebude úplně školka. Asi ne. Určitě nebude hobití teda, si myslím. Přemýšlel jsem o tom, jestli by se tam dalo dostat bez boje. Povede nás druidka. Možná bude znát nějaký boční vchody. Druidka se do toho vlastně nebude, to zůstane pasivní. Ta vás tam dovede a nechá vás tam. Ano, dovede nás tam, ale jakože možná bude znát nějaký jiný vchod než ten hlavní. Přece jenom ten krajt má prolezlej celý křížem krážem. To se ukázalo, když jsme s ním mluvili. Raidot by možná mohla vědět o nějakým bočním vchodu. Konec konců boční vchody věřím, že dokážeš najít, když se to obejdeš sám. Myslela jsem spíš nekonfliktní řešení. A jestli tam bude černý pavouk, to se stejně potřebujeme zbavit. Jestli tam bude černý pavouk, tak se aspoň dozvíme, kdo to je a jak je silný. Ale buď připravený utíkat. Nevíme o něm vůbec nic. To je pravda. Už běž a prosím tě, ten tvůj kamarád, ten půlork, on prý umí léčit, že jo, starat se o lidi a tak, přivezl to. On to ještě sám pořádně neví, co umí. Ale má v tom zkušenosti, přivezl toho bez nohýho, takže se umí léčovat. Myslíš, že bys ho mohl poslat za Daranem, aby ho hlídal dneska v noci? Co se stalo? Daran od toho útoku šátků je potřebuje pomáhat. A já bych potřebovala, aby mu dneska pomáhal ten půlork. Dobře, to asi můžu zařídit. Jenom teďka jen pro mě, Daran je Edermat, že jo? Ten z toho sadu. Ano. Jenom jestli si pamatuju dobře jména. Jo, přesně. Ten postarší bývalý dobrodruhka. Udělám to pravým silách a dovoleču ho tam klidně násilím. Dobře, děkuji moc. Už běž. A vyrazím teda, rozloučím se s ní a dobrá. Vyrazím zpátky do té hospody. Tak jo. Mezitím v hospodě. Vy jste tam pořád ještě oslavujete, chcete dělat něco specifického ještě, než se vrátí Taro? Já šilhám a jsem tam, pokud to vypadá, že kdokoliv tlustší vstoupí do hospody, tak šilhám a jsem tam. A dokonce víš, že ona tam je, jenom se zatím celou dobu držela. No, tak v tom případě šilhám a jsem tam pořád a pak jenom říkám, že trošku bojí oči a mám pocit, že to nedám dlouho, jdu spát, omlouvám se. Bobe, počkej. A ještě. Vykašli se na to. Hele, jak jsme říkali, my ti když tak pomůžem. Tohle ti přece za to nestojí, abys vždycky tam, kde si máš užívat svoji slávy, vypadal jako úplnej dement. To je pravda. Ty jsi přece víc než nějaká tlustá bába. Ve fábě, že jsi dám kvacátem, nejhorší mi dám tady tím svým, tady to, ty vole, nejhorší mi narvu tady tím, tady tím okolem. Ne, jenom si nezapomeň, co jsi chtěl nakreslit na to břicho, jo? Jo. Cecky, kámo, cecky. Okay. Ale ty její obrovský. Jo. Menší, jasně. Jo. Tak jo, tak já se vám budu slavit. Tak já se vám budu slavit, ale já jsem celá unavený, tak já bych šel možná za chviličku spát a... No, budem. Bobe, můžu jít s tebou, prosím tě, já to tady se tady vůbec nevyznám a neorientuju. Já tě dovedu, já mám tady takovou místnost, není moje, vloupal jsem se tam a možná se tam budu moct vloupat i znova, tak tě tam uvedu. Ukážu tě, jak to tam vypadá. Děkuju. Vy ostatní to vidíte, ale Bob úplně ne. Ale vidíte přicházet zezadu Linin, která nějaký moment nepozorovaný vstala, obešla tu hospodu, tak aby nebyla úplně vidět. A teď přišla zezadu k Bobovi a Bobe, ty jenom najednou cítíš ruce, jak se ti položí na ramena a začne tě jemně masírovat. Tak jsem leknul a otrčil se na ně. Ty pičo! Chci říct, ty paní ne? Dobrý pardon, den. Já jsem chtěla jenom opatrně k vám, já vím, že víte. Váš přítel tady a podívá se na Pelgrima. Mi řekl, že truchlíte.
ale já, když vás tady vidím, jakou máte radost, to se asi nemohla nechat ujít. A jak se máte? Už hůř o dost. Je, to bude ten souboj s drakem, že? Pojďte, já se o vás klidně postarám, jestli potřebujete o tom někomu povyprávět. Pelgrime? Takhle zvednu tu hlavu na tu věži. Linin! Co jsme si říkali? Co jsme si říkali? Tě veselej, vždy tě veselej. Je veselej, víte proč? Protože jste porazili draka? Taky. Ne, já vím proč. Ale víte taky proč? Protože tady dlouho nebyla. Protože nebyla tady u stolu. Ano, ano. A bohužel je to tak. Bobe, prosím, mlč. Chvilku. Linin. Je to bohužel i proto, že jste tu dlouho nebyla. Neberte si to nějak osobně, protože to není nic proti vám konkrétně. Celá ta věc je trochu složitější. Ne, ne, ne. Poslouchejte, celá ta věc je trochu složitější. Víte, Bob, vzhledem ke svému truchlení, se rozhodl po tak zásadní zkušenosti, jako je bitva s drakem, že si aspoň na nějakou dobu dá oraz od těchhle z těch radovánek. A těch, myslím těch, ne třeba pití a tak, ale těch, na kterým vám záleží, rozumíme si, tak na ní mrkám na tu linii. Oni ty knězové dělají takový ty obříky cudnosti, víte? On v sobě objevil jiný druh síly. A teď se prostě rozhodl, že, no co vám budu říkat, v tuto chvíli nemáte šanci, nemáte naději. Je mi to líto, ale nemá žádná žena naději. Víte, ne, že by to byl zrovna celibát, ale prostě v tuto chvíli on se potřebuje soustředit sám na sebe. Najít v sobě tu vnitřní sílu, aby ji mohl použít na dobro světa. A tyhle radovánky ho z toho budou jen zrazovat. Ovšem on je tak dobrosrdečný, že se vám to prostě nedokázal odhodlat říct. Prosím, moc mu to ulehčíte, když ho necháte. A tím ulehčíte světu. Na deception, na klamání. Já bych mu řekl, že má výhodu, protože... Jo, za ano, je za dobré roubu. Za bobříka cudnosti. Za bobříka cudnosti. Bobřík cudnosti. Já jsem byl ochoten, Bobe, když tak, si za tohle z toho využít svoji inspiraci. Ty jsi miláček, ty vole, protože říkám, tohle je jako já sejmu draka, no problémo, ale tuhle paní. A já bych chtěl, proč, víte proč? Protože ona má cecky. To znamená, já v hlavě nemám nic jiného než cecky a já bych už nikdy nikoho nezranil. Protože bych mě loknula ve svých ceckách. Prostě takhle jsem to vymyslel. Ale dobrý, ale Bobíku říkám, já jsem byl ochoten vzít si na tohle inspiraci. Není třeba, takže jsem hodil 18. OK. No dobře. A nebrečte zase, nebuďte tak smutná, to je v pohodě, to zase jako... Ne, já poznám, když je můj čas odejít. Víte? Každý z nás musí já položit... Já ne, to jste dobrá. Každý z nás musí položit nějakou osobní oběť na oltář dobra světa. Ano. Občas i život. Já, Bobe, a položí ti znova ruku na rameno. Ty pičo! Pardon. Bobe, já počkám. Budu na vás trpělivě čekat, až dokončíte svůj celibát, svůj cestu. A vy... Držím tě takhle za ruku, budu aby se jako... Armej steče slza a ona odejde z té hospody. Ona mě vyběhne, abyste ji neviděli brečet. Bobe! Myslím, jsi nejlepší, Alkalime! Já vezmu toho mojího Pelgrima. Vezmu normálně do vzduchu a... Tři piva pro Boba a 6! Teda, co to... Nějak to začínám umět! Piv pro tady Pelgrima! Myslím si, že to je moment, který strhne na mě i nějakou pozornost. Ano. Myslím a já se asi taky vracím, už asi ne. No, Co? A myslím si, že se vracíš přesně v této chvíli, kdy noc postoupila. Vidíš, že oni akorát nesou panáky, někdo byl zrovna na cestě, že si s váma chce připít a nesl panáky a hned za ním jo a začnou točit jako další piva, který jste si zrovna objednali. Myslím, že se to... Byla tu chvíli, pokud někdo z vás si nevybral, že nebude pít, tak jste všichni opilí, což znamená poison. Já nepiju.
Dobře. Já jsem tam nebyl většinu tam nebyl, času. Tak taky ne, ale tím pádem, OK, takže Otto, Pilgrim a Bob jste opilí. Já ne. Když mám výhodu na pojizny? Dobře. Cože? I když mám výhodu na pojizny a rezistenci? Já jsem hospodský ochlastek. Tak seš úplně v klidu. No, okay. Hele, já bohužel tohle to ti musím taky to, protože já se těším na své číslo, takže já se ještě držím. Dobře. Já se ožeru pák, víš. Taro, ty akorát přicházíš, když vidíš, jak jim přistála na stole runda panáků a akorát je na cestě další s pivama. Další. A udělám do frdele. Mám narozeniny! Přišel Taro! A všichni. Já nemůžu křičet úplně tady teďka. Já taky, já to hodně tlumím. Přátelé! Myslím... Ale jenom... No, promiň. Promiň, ještě než začneš, já rychle dojdu za Bobem a řeknu, Bobe, no. Ty už teďka nepiješ, nemůžeš, potřebuji tě střízlivýho pozdějiš. Věř mi, je to fakt důležitý. Je to fakt důležitý, jako mu hrozně pomůžeš. Já nemůžu. Mám narozeniny. Sorry. Já ti slibuju, že ti zaplatím spoustu piv jiných, ale prosím tě, přestaň teďka pít. Já nevím, proč ta práce přišla zrovna na mý narozeniny. Je pravda, že jsem si to vymyslel dneska, že mám narozeniny, to chápu, že jsem to neoznámil dopředu, ale prostě mám narozeniny, sorry, dneska nepracuju. Bobe, já bych ale potřeboval, abys aspoň trochu pracoval. No tak já budu trochu pracovat, ale trochu i pít. Tak půl na půl. Dobře, to by šlo. Okay. Ale víš, dobře, jo, půl na půl. Je tady člověk, který prostě potřebuje tvoji pomoc, víš, jak umíš léčit, tak je tady člověk, jo. Fakt, já už umím léčit, tvoji pomoc. To je jednoduchý, to zvládnu. To zvládneš i nalitej? Suše. No, doufám, snad na něj omylem nevyčaruju vokouna. No, uvidíme. Drž se. Jo. Dobře. A vezmu ten panák, který si tam nějaký je, kejvnu na něj. Jo, okay. Ten moment si ho vemu taky a hodím do sebe taky. Tohle bude náročný. To jo. Tak jo, začíná být opravdu noc. Ne. Takový ten zlatý střed nějaká... večera. Pardon, nechci ti do toho moc skákat, jo, ale na no. Tenhle si čekám tady. Jo, já jsem taky řekl, tam vyšvihne. Ale nejsou 4 ráno, je třeba jakoby 11. No, tak to je ideál. Ideálně. Prostě zlatý hřeb večera, to je ta, jo? To je ta na fáze, ten čekám. Jo, to je ta fáze, kdy všichni jsou už poměrně dost opilí. Přesně na ten moment čekám. Slavnost, ale jenom slavnost prostě. Zvlášť ještě ve stínu vašeho vítězství. A Valgrime, ty máš pocit, že jestli cokoliv, tak teď je úplně ten nejlepší čas. Než začnou být moc, abyste užili. Ale přesně když tak. Už jsou dostatečně na to, aby si to fakt užili. Přesně tak. A to je ten moment, kdy já, jak se na mě schrne ten fokus trošku od Boba, toho využiju. Říkám, přátelé. Začnu tak jako u těch, co jsou kolem, takový ty nejbližší. Říkám, já myslím, že je čas na to, abychom pověděli, jak se vše stalo, že? A trochu to ponoukám tak, aby to vyšlo jakoby od davu. Rozumíš? Okay. Okay, jasně. Jakoby o to je jeden z těch prvních, taky pomáhám. Který dělá prostě hype, jakoby, že on se to fakt těší. Jo, to Grime! Přidává jenom, protože se křičí. Nenápadně uklízím piva Boba na jiný stoly, jo? Jakože moje nenápadně, když hypeuje, tak mu beru ty piva a nosím je na jiný stoly. Okay. A dělám taky ten hype jako u nich, jako aby jako pracovali tam, víš co. Ale věřím, že prostě všichni mě vyzývají k tomu, abych šel teda zaspívat. Sorry, Bobe. A hrát. No tak. No a čekaj. Pilgrima! Nechám se vyvolat. Aby všichni zapomněli na to, že Bob má narozeniny. Všichni zapomněli, že Bob má narozeniny. Všechny tyhle ty keci kolem, ale prostě abych já byl ten, kdy... Jasně. Samozřejmě si pohlídám, aby to všechno viděla Elza ještě taky. A dojdu si na to pódium, vybírám si inspiraci. OK. A házíš co jenom, prosím tě, mi řekni? Performance. OK, jasně, dobře. 27. Shit. Wow. Okay. Dobrá. A to bude majstrštyk.
Jo, on tam něco má, ten hajzlík, ty vole. Zasvíčil obrazovka, ty vole. Jste dneska všichni plný překvapení. Hele, bohužel, takhle, už jsem před chvilkou zavřel okno, jo. Bohužel nemám tady bubny svoje, ani nic. Mm-hmm. Je to ideální moment na to podpořit to džembe nebo něčím takovým, což bych fakt jako bejval udělal. Mm-hmm. Přesně ten rytmus, který tam má být, jako všechno to je. Představujte si, že mezi těma slokama, ne, prostě, že tam jako mezi těma jednotlivými místama to říkáš jsou... jako to roleplayuješ, nebo to říkáš jako... To říkám teďka jako hráč. Mm-hmm. Já myslím, že to teď říkáš jako pelgrim, víš? Ne, ne, ne. To bych si nehodil 27. Jasně. Možná právě, že s tím, jo? Teď se tím chci jako dostat k tomu, že... no, to je jedno. Nechme to být. Prostě. Pelgrim zasedne, vezme... ten buben. On začne hrát. Udělá si takovou předehru. Takovou jako tom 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 pam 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 pam. To mi tam prosím tě nepouštěj. Dobře, sorry, já viděl, že tady mám něco s bubnama, tak jsem to zkusil. Ne, prosím, prosím. A všichni už jenom slyšíte. Slyšte příběh hrdiny, jež v Hromostromu se stal, jak strašlivý drak zelený svůj boj o život prohrál. Tam ve staré věži se usídlil a zotročit vše kolem chtěl. Však v jediné věci se zmýlil, že slavný pelgrim se to dozvěděl. Hned se svojí statečnou družinou stříc nebezpečenství šel, jen z odvážných hobitů složenou, však i půl orka po boku měl. Náš pelgrim taktiku vymyslel, ten plán boje brilantní byl, pak netřeba být udiven, že Venom Funk řeš nepřežil. Neohrožená družina v tichosti draka obklíčila, zevnitř, zvenku i zvrchu. Kouzel šípů, čekej z prchu. Donče hlasem ho navnadil, Bob připraven držel se dál. Če s pelgrimem ho kouzlem oslabil, Taro neviděn tiše se smál. Ze střechy šípy ho zasypal, i o to už přidal svou hůl. Takovou smršť Venom Funk nečekal, křídla svák v letu zedmul. Však na to slavný pelgrim už čekal, po zádech střílnou proskočil. Ze svitu mocné kouzlo naň vyslal, ohnivé kolo roztočil. Strašlivý výbuch však srazil, i Tara jež z věže padnul. Plechový vokoun ho vyléčil, neboť už kouzlit zvládnul. Drak byl už skutečně nad hrobem, tak vysílen na schody sed. V tom Otto pelgrimem povzbuzen, křídlo mu pěstí usek. Tak družina slavného pelgrima stala se legendou. Draka zeleného skolila, světu službu dala velkou. Pičo, kámo! Do prdele! Do prdele! Tleskal bych a výzkum bych, ale to bych nikoho probudil. A Rose vyběhne za tebou na tom mini podiátku, co tam mají v tom rohu, a dá ti pusu a normálně tě začne jako objímat a dává si velmi pozor, aby všichni viděli, že seš jako její prostě. Já bych jenom chtěl dodat, až dohrála poslední nota, tak já jenom vezmu tu svoji kostěnou a tu svoji skleněnou hůl a udělám na konci ding.
Masakr, respekt, kámo. Wow. Hustý. Ale já asi budu požadovat, aby tohle bylo jako zhudebněný pořádně, ale... Jo, asi jo, já taky jo. Jakože opravdu pořádně. Potřebujeme jako real... Hej, to je dobrý jako intro, jestli to zhudebníš, jako jestli si to nějak povede. Ale jako v hlavě to mám, tu melodii, jenom já to neumím úplně. jasně, tak to je jedno, ale jakože pojďme si nějak to říct, a to jakože to by bylo dobrý intro. Jakože fakt jako trošičku ti pomůžem nějak, domluvíme se a normálně s toho uděláme intro tady ty show, prostě tady ty kampaně. Mm-hmm. Nebo podkreslovací song, klidně, no, že? Nebo, může být jo, je to strašně dobrý. Jako do prdele, fakt. To fakt, super. Jako fakt ústí. Je to skvělý, ty vole. No. To se chci omluvit. Dohraje song, všichni dojásaj a celá hospoda se pomalu sveze zpátky k takovému tomu bujarýmu chlastání, který bylo předtím ještě o něco málo radostnější. A máš pocit, že sice si Tela Dendrana neznal, ale kdyby viděl, že tohle je jeho pohřební hostina, že by měl hroznou radost nejspíš. Pokud by se brát. Já teda doufám, že tu inspiraci dostanu zpátky, teda jako upřímně. No samozřejmě, za tohle. Já těž tak dám svojí. Jak ale věděl, na tohle použiju inspiraci. Whatever. Jo, give me back. give me. Wow. Respekt. Tak tímto se jí omlouvám chatu, že jsem nepoužil jejich věci, já jsem věděl, že na to úplně nebude čas, tak jsem si to dopředu připravil. A takhle to rozjel, to je strašně dlouhý mimochodem, jakože jsi to musel, jak dlouho jsi to dělal? Dvě Elíši na spaní. Jasně, ty už máš tenhle času, ještě rozumím, jasně chápu. A plus teda dneska do poslední chvíle, protože mi chyběl konec a já jsem to nestíhal. Okay. Zbytek je váš. Chcete ještě dneska v noci něco dělat? Jo, určitě. Potřebuji čapnout Boba. OK, pojď to. Takže okay. až to nějak jako bude se chýlit ke konci, Bob vypadá, že jako už jako toho bude mít dost, tak já ho vemu a zkusím se jako Bobe, pojď se mnou, prosím tě. Už tady stejně končí a nemusíš se bát tý. Jak se jmenuje? To bych zapomněl. No, taky jsem chlastal. Tu stoprtky. No. Linen. Lalia. Pamatuješ si toho půl elfa, jak nám tenkrát pomohl u toho sadu, jak nás tenkrát schoval před červenýma šátkama? Trochu. Tak on je na tom špatně a potřeboval by tvoji pomoc dneska večer. Jakože má díru v břiše? No, asi jo. To je jenom, to řekl dřív, tak to nepočká, ne? Kam mám běžet? Tak běžím s ním. Běžím. A naviguju. Já jsem ti nechtěl kazit tvojí hrdinskou, víš? Jako... Jo, ale to je důležitější tohle. To je v pohodě. No. A prostě, kdyby se cítil opilej, tak mu podám ještě, já mám tu lahvičku toho protijedu. A jestli je to braný jako poison, a ten... Je to poison, no jasně. A bere se to jako antipoison tohle z toho, nebo jako to, co jsem dostal vodní. Bere, no. Pamatuješ si tohle, co jsme pili u věže? No, tak to já jsem nechám... to nestihl vypít. No to vypij, to ti pomůže. Zatím to zvládnu bez toho, když se... Když, no. Tak když ne, tak mi řekni, jo? Řeknu, jasně. Jo. Ono se říká, že opilí lidi a opilí půlorci obzvlášť mají štěstí. Takže já si myslím, že to spíš pomůže. Dobře, tak já ti budu věřit a dojdeme teda asi, nebo doběhneme k tomu, Kriste, já to mám tady všude napsané ty poznámky, ale mám jich tolik, že už se v tom nevyznám. Tu stoprce. Tam nechceš. Tam nechci. Daran se fakt opilej. K Daranovi, jo, tady ho mám. Ne. K Daranovi. Dobře. A zaklapu? Škrtneš, když, jako, když má díru v břiše, tak asi neotevřeme. Dobře, tak otevřu. OK, tak jo. Otevřeš dveře, otevře se před tebou ta budova, kterou znáte zevnitř, protože jste se tam zpávali pár dní zpátky. A když vejdete dovnitř, slyšíte ze zhora, tady... Darané? Už vám jdu spravit tu díru. Jako díru? V břiše! Já nevím, jestli má díru v břiše, Bobe, ale pojď nahoru, pojďme to zjistit. Ne, no nemá. Dobře, tak jo. Tak ten. Nevím, jenom... mi řekl, že potřebuje pomoc, tak... Dobře, tak jo. Že potřebuje tak... tebe. Okay. Jdete nahoru?
Vidíte, že on tam leží v posteli? Vypadá opravdu špatně. Má monokly na obou očích, je pomlácený, má jizvy čerstvě se hojící teprv. Vidíte, že má jizvu normálně na krku, jako kdyby od provazu dokonce. Jo, oni ho věšeli, no. A pravou ruku má sevřenou mezi dvouma dlahama a jenom jakoby napevno svázanou, jako kdyby asi zlomenou. Mm-hmm. A leží v posteli. A je jenom, jako kdyby poprsa přikryté a tak tam leží s takovým tupým výrazem před sebe, kouká do tmy, nemá tam ani světlo, nic. Tam jako je. Dobrý večer. Dobrý pane. Bobe, pamatuješ, ten nám pomohl. Jo, jo. Pomůžeme teďka my jemu. No jasně. co potřebujete, pane? Díru břiše nemáte? To jste si udělal sám, nebo to vám udělal někdo zlej? To byly ty šátky. No tak to už jsme vyřešili, ty už tady nejsou. Říkám to správně. Mohl bys to spravit? Aby to tam neměl? Když použil magii, kterou umíš. Umíš kouzlit teďka. To umím, pane, kouzlit. To se vám chtěl, to je novinka. Ukaž mu to, prosím tě. On to určitě to chce vidět, Bobe. Ne, opravdu, jako ukaž mu. Já nevím, jestli to bude fungovat, ale zkusím to, netlač na mě, Etaro, sakra. Tohle, zvedne tu zlomenou ruku vůči tobě, tohle kdybyste možná zvládlo, právě to by bylo úplně nejlepší. Tak teď už jsem zmatený, tak chcete ten krk nebo chcete tu ruku? Oboje? Jenom mě zval. Tak třeba chcete vypadat hezčej nebo ošklivěji, já nevím. Dobře, tak já nejdřív vezmu tu ruku, to vypadá asi důležitěji, že jo, si myslím, tak nějak. Koukám na Tara, jako, aby mi to potvrdil, no. Vůbec nevím. Tak jo, tak vezmeme ruku, já to dělám poprvé, víte, takže dobrý den, nebojte se, teď vám na tu ruku, nedějte se, flusnu, zavřete oči, to tak jako trošku zasvědí. Věřte mu. Je to taková speciální technika. Máte jako pálenku? Chcete pálenku nějakou? No, nebo třeba můžete si dát kolik do pusy, ale ono to fakt nebude bolet. To je jenom takový jako hličku. Máte nějakou pálenku, tak samozřejmě nebo. Já u sebe žádnou teda nemám, my jsme všechno vyklasili. Taky ne. Tak to bude bez pálenky, sorry. No. Nic, si pospěšte. Pane, a jo, já to chvíli udělám, ale přijde mi, vy jste nějaký naštvaný. Budete milejší, když vám pomůžu? Pardon, nechci být protivnej. No, to právě jste. Tak já vám jenom pomáhám, že to by... Je to nevadí, já jsem zvyklý, na mě jsou lidi protivní, ale pomůže to, když pak už to ruku budete mít v pohodě, že nebudete protivnej, že jo? Sypte mi to. Budu se snažit. A ne, třeba můžete... To je úplně jednoduchý. Jsem tady... Vidíte. No tak víte co, tak počkejte, rozmyslete si to, nespěchejte na sebe hlavně. Já vám vylečím tu ruku, flusánko jedno bude, nebojte se, a vy se tím můžete v hlavě tak jako utřídit, já většinou dělám, a pak nám můžete říct, proč jste třeba naštvaný, kdybyste chtěl, když ne, tak to samozřejmě nemusíte, jo? Zavřít oči, dávám mu heal na druhém levelu, jakože Cure Wound, takže to by mělo být za hodně, což je jenom pro forma, zatím můžeš klidně to. Když ta ruka evidentně ho přestane bolet, on s ní párkrát jako zahejbe. Za 15 životů. Wow, okay. Vidíš, že některý ty jizvy mu zarostou ještě o malinko líp, než byly. Ty otisky na něm zůstávají, ale ty s největší pravděpodobností zmizejí za nějakou dobu. A vidíš, že on najednou fakt hejbe tou rukou, nebo se snaží minimálně v těch dlahách a říká, můžete mi to prosím nějak rozvázat, já jsem slabý. Na to nejsem moc dobrý, to bych vám tu ruku znova zlomil. Já to můžu rozvážit. Okay, on hejbe. Děkuju. Mě moc pomohlo. To se teď dokážu i najíst. A co se dělo vlastně? Nebo co? Sedne na to postel. Ale to jsou prostě akorát ty šátky. Kdyby se ostatní tady ve vesnici v tu chvíli nevzbouřili a nevtrhli sem, tak mě oběsí. Z mýho patra. Z mých vlastních schodů. No, ale... Vesničení vám pomohli a přemohli tu skupinu, která na vás zaútočila, ne? Jo, takže jsem tady odkázaný na několik vidláků.
Ne, pardon, já vím, já nechci. No jsme si něco slíbili. Klidně, běžte. Garel se o mě starala, protože jsem toho nebyl schopen se postarat ani sám o sebe, ale teď to snad nějak zvládnu, takže... A co byste chtěl? Asi, aby mě zabili, když tady byli. To je pitomost. Co byste skutečně chtěl? Já nevím. Aby se o vás nemuseli ostatní starat? Co byste chtěl udělat? Nevím, co můžu udělat. Měl jsem dlouhý život, skvělý dlouhý život. Tady to... Máte skvělý dlouhý život? Tady to znám... Tady celý tohleto území jsem chránil. Chráníte? Ale teď už jste tady vy. Lidi jako vy to tady teď chrání. Ne, já jsem neochránil ani svůj vlastní dům. Na nic nechráním. To je moc hodný. Já myslím, že oni pořád budou potřebovat někoho silného, ke komu se upnout. A upřímně řečeno, radši bych viděl ve vedení vesnice vás, než Harbina. Kdo oni? O čem se to bavíte? Já vám vůbec nerozumím. Co kdybych se za vás přimluvil u vesničanů? Harbin není starosta na věky. Já si myslím, že za váma půjdou daleko radši než za ním. Tě to ustrašený blbec, který nechal vyvraždit půlku vesnice téměř. To je pravda. Protože se jich bál. Ustrašený blbec to je. Zbytek nevím, ale je. Nechci, abyste kvůli další starosti. Já si myslím, že vám na téhle vesnici, na tomhle kraji záleží daleko víc než Harbinovi, který si jde po své pohodě a po svých penězích. To asi jo. Strávil jsem tady přes 100 let. To už je hodně dlouhá doba. Je vole. To jsem to ještě nebyl. To asi ne, no. Víte, my sice jste říkal, že jsme mladí a máme to tady jako teďka hlídat my, ale my zítra pojedeme na hrad Kregmo, pokusíme se zachránit Gandrena a nevíme, jak to dopadne. A je dost možný, že se možná ani nevrátíme. Kdo bude pak chránit Phandalin? Harbin? To asi ne, to je pravda. Takže pořád si připadáte nepotřebný, starý, odepsaný? Luk nebo ne, pořád vás za váma lidi půjdou. To jo. Jste moc hodnej. Já vás nechci zatěžovat, evidentně máte důležitou práci. Na Kregmo si dejte pozor. Tam to může být nebezpečný. Je to... Máte, znáte Kregmo mimochodem? Jo. Prosím. Postokrát ještě si, než se tam usadili goblini. Fakt, jo? A víte o nějakým třeba bočním vchodu? Něco, kudy by se mohli vyhnout hlavní bráně? Je tam jeden boční vchod. Najdu ho? Poměrně jednoduše. Není nějak extra schovaný. A je to vlastně boční vchod omylem. Je to tam rozbořený. Celý Kregmo je... Býval to hrad složený z několika věží. Ty věže se samozřejmě rozpadly a myslím, že dneska už tam zbylo jenom jedno jediný patro. Dá se tam, pokud se chcete vyhnout hlavnímu vchodu, vejít z levé strany. Tam najdete rozbořeninu, jsou tam sutě, tam díra ve zdi. Budou ji mít chráněnou nějakým způsobem, ale není to hlavní vchod. S tím se asi poradíme. Je tam ještě jeden vedlejší vchod na druhé straně. A to je zadní vchod vyloženě. Taky chráněný. A možná víc než ten hlavní. Mhm. Okay. Abyste s tím počítali, ale možnosti máte. To strašně moc vchodů. Tři. Ryby se tři. Jako se ryby. Tady. Je to tady. To je... Je znamení. Tvůj osud. Je to znamení. Tam musíme. Pozor, jsou to svině, které kladou pasti. Zvlášť takovýhle struktuře, to není jenom... jeskyně, je tam spousta míst, kde ty pasti můžou být položeny a můžou být dost učený, tak se na to dávajte bacha. Máte nějakou, no?
se chci zeptat, nevíte, co je z Garael? Garael jsme dneska viděli, když jsem přicházel do vesnice, měla... Jo, to jo, ale ona se tady o mě starala každý večer a dneska říkala, že přijdete vy a že musí odejít. Jak věděla, že přijdeme my? To nevím, proto se ptám. Aha. Dobře. A děkuju, to zjistím, nevím. Teďka. No chcete nějaký papání nebo něco? Mám já už to zařídit. Zvládnu, s tou rukou už to zvládnu, jste moc hodný, děkuju. Klidně běžte. Jo. To je zvláštní, pane, teď jsem zase trošku nasraný, já jsem vám rozuměl polovinu toho, co jste říkali, ale to nevadí, já ti to vysvětlím. Často. Já ti to vysvětlím potom. Ale tak. Moc vám děkuju za tu ruku, Bobe. V pohodě. Moc pomohlo. V pohodě, pak si utřete ten fusanec, to není možné. Jenom, vzhledem k tomu, kolik jste toho prožil, mohl byste mi pomoct s jednou věcí? Viděl jste někdy něco takového a vytáhnu ten meč, který jsem měl u pasu schovaný? A on se ho vezme, jak se ho prohlídne z obou stran. Je pro něj evidentně těžší, než by měl být. Evidentně furt nemá moc síly, ale... Mm-hmm. Ale... Taky aspoň něco hodím. Frustrovaný game master, ty vole. To hodím, vole. Teď nemáš házet, blbě, chápeš? Teď máš házet sakra dobře. Teď si to vyházej, přesně. To jste našli pod Resendarem, že jo? Ano, ne. To jsme našli v Hromostromu. Jo, ty mu ukazuješ tu mačetu. Tu mačetu? Já jsem myslel, protože jsi řekl meče, já myslel, že myslíš ten longsword. Ne, ten má Bob. U sebe vlastně, nevrománě, takový mačeta. Ok, sorry, dobře, ok. Kouká na mačetu tím pádem. To jsem nikdy neviděl. Nevadí. Děkuju. Jste to našli? Ale spal na tom jeden drak. Cože? No, spala na tom taková zelená potvora, ale tady plechový vokoun jí umlátil. Co? No já ne. Oto, takový pupkáč, malej. Svým pupkem nafackoval. Normálně no. Se vohnal pupkem, plný klobás a sejmul to. Nějaký dračí memino asi, ne? No, jestli myslíte věc velká jako radnice, jako mimino, tak jako jo, no, tak to bylo asi mimino, ale... Jo. Tady mám zuby, koukejte. Když se podívá na ten zub. Jak na tom spal, tak mě zajímalo, jestli náhodou jako to je něco třeba jako důležitýho, nebo tak, když to tak hlídal. Kde byl ten drak? No, v hlavní věži na tom, v Hromostromu. Se divím, že ho Rejdot nevyhnala. No, ta o to poprosila nás. Jo, to se divím, že jste to přežili tam nahoře mimochodem, jestli jste se potkali s Rejdot. To je docela milá stařenka, taková. Moc milá. Nevrlá. Nemoc neseděla. Známe už dlouho s Rejdot, víte. Ona mě neměla ráda. Řeknete nám o ní něco víc? Kdo to je? Jestli teda vám nevadí, že tady ještě si s vámi povídáme, já vím, že jste asi unavený, ale... To je v pořádku. My jsme neměli čas si předtím popovídat moc. Na Rejdot si dávejte pozor. Ona je to dobrý člověk, jenom věří. Důjtka, má ráda les a les má rád jí. To víme. Jo. Víte, ona má zvláštní styl přemýšlení. A nikdo neví, ani ona sama, ona se prý rozhodla se to nepamatovat, jaký byl její život ještě předtím, než vstoupila do druidského kruhu v Cryptgardenském lese. Mm-hmm. Ale spravovala kus nevrovinterského lesa dlouho a má špatný vztah k lidem. Věří, že jak lidi rostou na moci, tak ničí všechno, co je kolem nich a věří, že pokud se proti tomu nebude bojovat, že jednou lidi zničí celý tenhle ten svět. Je to divná představa, ale to, co je druidi. To nám neřekla. A navíc ještě je to tiefling k těm
a nikdo z lidí nemá úplně dobrý vztah. Proč nám to neřekla? Protože jsem nerad. Tyhle věci, Bobe, neříkáš úplně na potkání. To je škoda, kdyby lidi říkali vši. Ale jasný, no. Sranda. Já jsem jí poznal, když to je třeba 30 let ještě před výbuchem Hotnau. Ona místo toho, aby tak jako ostatní druidi odkazovala lidi na místa, kde můžou kácet, tak se snažila vyhnat. Začala celým lese šířit hodně jedovatý bobule a zvířata v jejím lese byly daleko agresivnější a silnější než ostatní dokonce. Trochu znepokojivý. Pouštěla po noci po lese nějaký duchy. A já jsem tenkrát poznal, že to tady Fandalin ještě nebyl. Poznal jsem, že to je práce nějakého druida, tak jsem si ji našel a moc dobře jsme se popovídali. Aha. Varoval a s tím potom přestala, nebo? Ne. Vymstilo se jí to, jak jsem jí varoval. Lidi začali ty velký zvířata lovit na maso, ty bobule sbírali na jed, na zbraně. A když přišly ty duchy, který v noci pouštěla po lese, aby odehnala lidi zkoumat nějaký kouzelníci z města, tak se rozhodla jít na to jinak. A zabila přitom pár lidí. Druidský kruh ji vykázal do hromostromu, do exilu. Ona reálně nad zbytkem lesa už teď nemá moc. Mhm. Jenom vizuál je takový, během toho, co se bavíte, kdyby na mě byla kamera, že Bob klepe špačky. A přikivuje. Ještě z toho, těch pár procent energie, co má. Běžte, potřebujete se taky vyspat na ten zajtřek, jestli jdete do krku. Jo. Usínám. Děkujeme. Děkujeme za informace. Naschledanou. Tak já jdu tak. Tak pojď, Bobe, promiň, že jsem tě držel takhle dlouho vzůru. Dobrý. Ale já jdu spát, když tak to vysvětlíš mi zítra, ne? Já už jsem dneska... Vysvětlím už... to asi všem. Je to vůbec to nemyslí, víš? Okej. Okay. Okay. Proberu Boba. Do hospody, jo. A nejdu spát. Okej. Okay. A budu, ale asi to bude muset nechat na příště, si myslím. Mě zajímá dům. To si myslím, kouká nahodě, myslím, že to stihneme ještě teď. Jo? Dobrý. V tom případě odvedu Boba. OK. Na místě se otočím a dojdu k domu sestry Garel. A nakouknu tam oknama. Úplně tma, prázdno, nikdo není doma. Vidíš prázdnou postel. OK. Má to zadní vchod? Takhle, zkusím se hýbat tak, aby mě nikdo... Přikrčím se, hodím přes sebe plášť a zkusím zmizet ve stínech. Okay. A jdu zkusit dveře, jestli jsou otevřený. OK, nikdo tam není, nemusí se házet na stealth, dveře jsou zamčený. Mám lockpicky, jsem si tím celkem jistý, že mám, zlodějský náčiní. Hoď si pokud ti neukrad. Pokud jsi je sám sobě neukrad. To je sleight of hand, je to, jo? Je to jako kdyby na tu lockpicking sadu, to znamená, pokud jsi na ní nevybral proficiency, což předpokládám, že ne, že jí máš všechno ve statech, tak si hodí... Mám thief stool, normálně jako, jo počkej, proficiency... Jo, mám to, no, mám to normálně jako proficiency na thief stool. Jo, takhle, proficiency máš, nevím, jestli máš expertizu nebo nějaký další takovýhle bonusy, tak jako tak si... Ne, nemám. Tak si hoď dexterity hot s proficiency, takže hot plus obratnost plus proficiency. Jasně, takže jako dexterity saving throw v podstatě. Říkám to správně. Jestli máš na dexterity tak, proficiency, tak jo, ano. Ano, jo, mám. Jo, tak je to tam mám plus 7, mám dexterity saving throw. V tom případě je to plus 7 i na tomhle tom hodu. Jo. Dobrý, v tom případě 16 plus 7 je 23. Okay. Úplně jednoduchý známek, který se dělal 100x, otevřeš dveře. Mm-hmm. Nikdo není. Dobře, zajímá mě, jak to vypadá vevnitř. Ta její hlavní místnost, řekněme, kde spí, nebo kde... Ona má jednu místnost, to je ne úplně velká chata s jednou místností, v rohu má postel, na druhé straně místnosti má takový ty kamna, za kterýma je ten prostor, má ta rozvěšený, ty bylinky, tak jak už ty tam jednou byl, jak už to znáš. Jasně, hledám jakýkoliv lejstra, jakýkoliv znaky, jakýkoliv symboly.
a použiju na to inspiraci, protože... Okay. Protože to je pro tebe důležité. Protože to je docela důležitý. Ha, 19 plus... Bylo to teda 2 a 19, což je vtipný, okay. Že jsem to udělal. A investigation je plus 5, takže 24. Dobře. Má tam jeden zamčený šuplík u stolu, který tam má, ale je to tak jednoduchý zámek, že se ani nemusíš házet. Je to takový úplně na ten jeden klíček prostě. A dostaneš se dovnitř, vidíš, že tam jsou nějaký lejstra, když se tím prohrabeš, tak tam najdeš pár dopisů, které jsou podepsané značkama. Mm-hmm. A dopisy, které od ní odchází, když se zběžně přečteš, tak vidíš, že jsou normálně jako reporty na lidi z Phandalinu. Aha. Co se tam děje? To, že jste přišli vy, vaše jména. Mm-hmm. A je to podepsaný jednoduše nakresleným obličejem, který je jako takový zavináč trošku. Dojde ti, že to je asi znak Timory trošku pozměněný nějakým způsobem. A dopisy, které chodí zpátky, tak jsou podepsaný symbolem jako razítkem a tam jí chodí jenom vlastně odpovědi na ty její reporty. Jsou tam věci, kterým úplně nerozumíš, kterým neznáš kontext, něco o nějakém kouzelníkovi a bánší a takovýchhle věcech, něco, co už je jako vyřešený, co se tě netýká. To, že má si dávat pozor na vás a podávat reporty na to, co vy tam děláte. A tyhle ty dopisy jsou podepsané harfou, která má jednu přetrhlou strunu. Znám ten symbol? Hoď si na historii. Mhm, vteřinko, jestli to napíšu. Jasně. Ten symbol si překreslím nicméně. Dobře. Určitě, kdybych si náhodou nespomněl teda. Mhm. Historii mám plus 3, jo? Tak to nebude samý. 12. To stačí. Poznáš velmi jednoduše, že to je lehce zkomolený symbol harfeníků. Další frakce, špionský frakce, která vlastně zachází primárně s informacemi. Tak jako Zentarim dělá své špinavé obchody, tak jako Aliance se drží pravidel bývalého království, tak harfeníci jsou špioni, kteří používají informace, aby uplatnili nějakou svoji moc a víš, že často stojí v opozici proti Zentarimu, že jsou to vaši přátelé. Mm-hmm. Dobrý. Schovám to zpátky, zamknu to tak, aby to nebylo poznat, že jsem to četl. A kouknu se ještě zběžně po místnosti, jestli je tam něco, co mě vyloženě jako trkne, co je jako jinak, nebo něco špatně. S tím bodem, který jsem měl, nic dalšího zvláštního tam není. Zvláštního tam není vlastně. Jasně. Oblečení tam je, nebo nemá tam? Jaký jako oblečení nějaký? Tam je, ale když si prohrámneš, tak znáš jedny ty její šaty, který měl poprvé v té hospodě, vidíš, že má asi na sobě, protože ty tam nejsou. Jo, dobře. Dobře, vyjdu ven a zamknu znovu ty dveře, aby nebylo poznat, že jsem tam prostě jako byl vnitř a budu doufat, že to nepozná. A myslím, že půjdu spát, ale budu se snažit mít jenom jako lehčí spánek a vstát ještě jako předtím, než jako bude svítat. Mm-hmm. A půjdu se tam vypravit ještě nad ránem, jestli tam bude nebo nebude. Dobře. Okay. A to uvidíme v příštím díle. Ale počkat, já jsem jenom chtěl podotknout, že určitě. Až odcházet spát, že teda jako si uvidíme v hospodě. Nezlobte se na mě, přátelé, já jdu zpátky lze, jo. Je to jasný. Já bych chtěl říct, že možná ani nenechala spát v hospodě dneska. Já bych chtěl říct, že já potom ještě... Dneska dělá toho, takhle, tady, pardon, dneska dělá snídaní ona. Já během toho, co se tady to dělo, jako co oni odešli s Bobem, tak já chci ještě konverzaci s Donem, ale to dořeším já se taky ještě teda. Okay. Teď než půjdem spát, nebo jako jeden, nevím. Hele, začneme ještě jakoby v noci, uprostřed noci, příště navážem normálně na ten moment, který je to znátar, odchází spát a plánuje, že se probudí brzo. A... No, jakoby pro nás spíš odcházíme moment, kdy zatím, odcházejí s Bobem za tím elfem. Jo, rozumím. Jo, no, jasně, určitě. Okay. To už jako bohužel dneska z časových důvodů do toho nenacpem.
Okay. Mm-hmm. Ale těším se na to příště. Dneska mi to přišlo super. Dneska to bylo úplně nejvíc. Fakt? Super. Jo, mega. Vůbec nikam nešli. No, omlouvám se za tu dlouhou část na konci. Já se fakt omlouvám. To potřeba, ale. To patří a ty jsi jediný, kdo posouvá děj, takže díky. Jo, jo, jo. Omlouvám, že to je vždycky na mě. Já vždycky dofer, no, já je zdržuju všechny. Děkujeme, že jste tady zůstali od Bejka. Tak děkujeme, jo, děkujeme, děkujeme. Protože Bejk nás osnul se 400 lidí no, někde 400. Druhý jo, půlky, jo. Takže moc ještě děkujeme Bejkovi, i když předpokládám, že tam už tady dávno není. A těšíme se na příští týden, to jo. Já jsem úplně nadšený, jak to bude pokračovat, protože tohle je jedna z těch věcí, který jsem měl jako první nápad, kvůli kterým já jsem začal psát ty backstorky, protože jsem si říkal, oh shit, tohle bych měl napsat a začal jsem rozepisovat celou tu vesnici toho si na tomhletom jednom a na týhletý jedný věci, kterou ty si teď načal, Riku. Mm-hmm. To je cool. Těším, až to proskoumáš, mám jméno proskoumáte. No, mě právě děsí, že my s tím, jako, Bok mi s tím nepomůže. Rozumíš? Pomůže, pomůže. Bok mi s tím moc to jako nepomůže. Pomůže mi s tím jediný asi Pelgrim, jako když... Já ti pomůžu, akorát nevím, co mám dělat, no. No, jasně, no. Ještě mi donaty. Co bylo zapotřebí. Byly donaty, jo, já to zrovna tady hledám. Děkujeme. Tři donaty, myslím, že tam některý byly anonymní, některý ne, tak já nevím, který můžu říct, který ne. Ale dohromady krát 3500 korun za během Pelgrimovy básničky, takže vám moc krát děkujeme. Už dostat ještě jednou, prosím vás, nějaký obrovský hype, potlesk, nebo jako... No, Matějovi přesně. Matěje, ty to bylo mega. To bylo pecka, jo. To bylo jako boží. A pro Martina a jeho tým, celý tady tý šílený. Pozor, to by nemělo zapadnout. No, to taky jednoznačně pro pána z pozadí. Koukej se odtlumit, pane z pozadí, a řekni nám k tomu něco taky. Jo, přesně tak. No a ať nevazbíš, přesně tak. Jenom to dělal nějaký problém. Ale jednoduchý, stačí to jednou vypnout. No. Teďka doufám, že jsem slyšet. Ale já si trošku stunem tala. My tě slyšíme. My tě slyšíme formálně, takže těžko říct. My nevíme, ale... No, hlavně jako vtipný bylo, a nesmíme zapnout ještě na toho dobrýho tvůrce, jo, který je od Alžběty, někde nějaký kamarád. To asi Tajbur, ne, si myslím. A to se nám stalo mimochodem už 2x, protože ještě na cestě další věc, o který nevíte, to není pro vás tentokrát, že vždycky jako se něco stane. Ale vždycky předtím, jako, že se něco, jako, hej, jdem něco dělat, a pak zjistím, hej, on to děláš někdo jiný, what the fuck, ty. Aha, takže to se taky dělá 2x? Ta tvoje věc jako přišla ještě, že jo, dřív, to, co jsi tam měl, ten první palcát. A já jsem to fakt dodělával, že... jako takový ten klasický, jsme na tom makali tři cosplayeři, že jo, takže jako před každým konem, tak jsme prostě jako poslední tři dny jako nespali, aby jsme to stihli, že jo. Mimochodem, bude k tomu ještě stojánek, který jsme ještě nestačili domodelovat, dodělat a tak. Wow. Jak je nakapaný, tak prostě jako vlastně ještě stojánek. Takže Bob si to vážně postaví doma. Já si to dám, no jasně, tyjo, dám si to někam, to bude skvělé. To si dej za sebe na tu stěnu, to by bylo. Určitě dám, samozřejmě, že dám. A velký shoutout, prostě vzala ten Mikvův prostě obrovský klobouk dolů teda. Tady. Klidně do chatu. A ještě děkujem, mimochodem Mikve udělal skvělý art z věže. My jsme se domluvili s Martinem, že ho budeme mít připravené. Byl tam vidět. Já jsem na to na začátku zapomněl, tak můžeš se tam vidět. Byl tam vidět, já ho ještě ukážu. Paráda. Je to fakt, mi to přijde hrozně dobrý, protože ještě jsem vlastně viděl dneska ten moment, který to zobrazuje. Jsem si neuvědomil ani, že je to vyloženě fakt jakoby jeden konkrétní moment, kde já jsem říkal, že vy jste tam jako dole, voláte na něj nahoru a ten drak se otočí a jedním okem se jenom prolítne nahoře a mine Tara, protože je neviditelný zrovna. A ono je to z pohledu Tara přímo, jak na něj kouká ten drak, aniž by ho viděl. Ne, takhle, aha, ty vole, co bys nedal. A vidím ten fireball. Jo, fireball tam letí. Okay. A ten nejvíc, že jo? Já by to nebyl málo, tak jsem dostal ještě od Alžběty ještě tohohle okouna, že jo? A to je můj spiritual weapon zase. Tady mám úplně převokounováno, jako. Tohle jednou budeš blbě vysvětlovat. Já si právě myslím, že normálně tady jako vedle mě pracují jiní lidé, až přijdou do mý pracovny a uvidí, co to tady mám za výbavu, tak si řeknu, že jsem úplně magor. Zda na rybu, je
já myslím, že mají nápovědu v tom, jak moc se ti tam ten setup změnil za poslední třeba měsíc. To je pravda, to je pravda. Že ty jsi tam měl jeden komp a rozbitou klávesnici a teď tam máš tamhle streamerský setup, krávo, s dvouma monitorama, barevnou Razer klávesnici. Spousta ryb. Prostě streamer rybář, to ještě není, že jo, nebo je? Dělá někdo tohle, Riku? Já jsem viděl Irlo stream, jako, že nějaký lidi jako rybařili, ale jako viděl jsem to, to byly nějaký amici, že Greek God a takový, jako Tyler, okay. Ale ne, že by to dělali nějak, no. Tak jo. Já bych ještě jenom poslední věc znova chtěl ještě jednou poděkovat, protože na to jsem to nechtěl moc rozbírat předtím. Mm-hmm. Hrozně moc bych chtěl poděkovat všem, co přidávali věci do toho našeho soukromého chatu na Discordu, toho ty písně a tak, mm-hmm. Že to jsou fakt geniální věci. Já bych vlastně i poprosil, jestli by bylo možné to třeba jako otevřít. Teď to tady ještě jako prosil, přesně tak, otevřeme to, normálně to jdeme veřejně, no. To znamená, když tak, když klikne na Discord. Já na rozdíl od ostatních nemám uhraní zapnutý takž, chat, jo. Přesně tak, takže vidíte, že on totiž, Matěj to nepotřebuje, on je s váma attuned na jednom levelu, na rozdíl od nás, přesně tak. Takže to otevřete i pro nás, jo? Konečně. Otevřeme to pro všechny, ještě teďko, to znamená, když se prokliknete na Marisko, tak jo. Boží lidi a boží věci. Tak. Oka? Jinak musím říct, že mě to dneska s váma strašně bavilo. Bylo to super. Já mám pocit, že jako víc se dostáváme jako... Zuzo dneska byla taky ty boží, jakože vlastně jsem se dostupoval. Jo. Z tvé postavy, tyjo, to je totální, to je never ending story, že jo? A je ten Eric Mystery dostal. Je to neverending story, no. Je to neverending story, ne? Jako trošku jakoby ten motiv, podle mě, ne? Jakože prostě... A pak musíš jenom v tom příběhu říct jedno slovo, aby ses dostala, aby to dobře zaklaplo, doufám, nebo něco takového. Ale já chápu to dobře, že má už teďka jenom jeden den na splnění toho requestu. Jo. A jo, ty vole. První den z těch dvou, který dostala, ano. Ještě má furt celý večer, my jsme ještě neudělali. Ne, celý den. Do večera. Bacha, my máme ještě jako večer hospodu stále. No, ještě furt jsme večer, ještě furt jo, vlastně, jasný. Jo, se vracíme zpátky. Jasně, 24 hodin na to má. Jasně. Jasně. Myslíš slyšet? Říkám, že ještě můžu někoho klidně kuchnout, že jo? Prostě no jasně. Tak to kuchnutí je zrovna easy, to si dokážu u tebe zrovna Zuzo představit, že to bude jako během té pařby všichni. Jo, zabili draka, tu děláš. Já jsem na chvíli nad tím zapřemýšlel, když jsi šla za tím Sildarem, tak jako náhržně, já jsem si říkal, shit, tyba, co jde dělat. Ona ho zařízne. Pojď, budeme se promluvit někam o samotě. O samotě. A já jsem čekal, že se bude ptát na to, že jo, jako třeba na svoji vlastní historii, jsem čekal, že se zeptá. A taky. A zeptá se Sildara, který prostě vůbec... Vám, ale vůbec nic neví, to bylo super. Který prostě nahrál Sildarovi, že jo, takže... A hele, Laco, dotaz jenom, že to budeš snímat v tomhle? Jo, budu. Takže já vás to hodím, jako, jestli chcete, tak my tady já vedle toho hraju na svém kanále nějaký hry, dneska budem hrát Gloomhaven, deskovku, to je takovej chill po D&Dčku. Já vždycky jeden dungeon, minule jsem dal dva, protože jsem ho prohrál, bohužel, a to bylo blbý, to bylo špatný, protože jsem skončil ve 4 ráno. Takže dneska dám jenom jeden a budu se snažit, aby... Když jsme hráli spolu, tak jsme dostali od té hry tak strašně napadet. Jo, my jsme hráli teď naživo, jo, a dostali jsme strašně napadet od té hry, tak byl mi fakt těžký, takže... Hrozně, jakože tam jsme fakt měli jeden dungeon, který jsme se pokusili dvakrát dát, jednou jsme to měli jakože, si vezmeme nějaký postavy, já jsem si vyměnil svoji roukku za něco jiného. Dostali jsme v první místnosti strašně na prdel. To jsme řekli, OK, budeme to brát vážně. Já jsem si vzal tu svoji roukku, aby jsme měli nějaký jako DPS. Mm-hmm. A fakt jsme přemýšleli, fakt jsme mančkinovali, fakt jsme si radili. Do druhý ze čtyřech místností a tam teprve jsme dostali na prdel. Jo, strašně, vůbec. Pustý. Hele, Mili, jak tady ještě nahazoval, že to, co se týče zhudebnění toho Matějova výkonu, takže 2D music, 2D music, tuším, že psal. Znáte to někdo? Víte někdo? Znám, no, jasně, Ježišmarja. No. Dlouhý roky znám. Jo? Ale už jenom jako 1D music, to je teda spíš, ale... Okej. Well, jenom, že je to možnost... Ale je to jako skvělý hudebník a myslím si, že tam by to jako... Asi šlo si domluvit tohle z toho. Zkusíme to, okej, zkusíme to nějak zprodukovat. Můj vlastní. To by bylo cool, ty vole. Nebo Five Leaf Clover, říká. Jasně. Tyba, a to by se i ten text ale hodil. Ale já chci říct jednu věc, jo. A to samozřejmě největší šéf je tady Pelgrim Kotlík. Ale ten song Nechci
pokud tam bicí nebude hrát Pelgrim Kotlík, protože jsi bicák, že jo, původně. Takže sorry, ale jako, jestli se cítíš na zpěv, necítíš, to mi úplně šumafuk, ale budu rád, kdybys to zpíval, protože to zpíval fakt dobře. A hlavně já si taky myslím. A hlavně jako fuck it. A hlavně prostě jsi součástí, takže se nevymlouvej. Ale chtěl bych ty bicí, chtěl bych si ty bicí. Hele, bicí v pohodě, jenom nevím, jestli bicí se k tomuhle hodí, jestli to nebudou spíš nějaký jako perkuse, no. Tak cokoliv, samozřejmě, promiň, jenom jakože to, co si vybereš ty. Ale ty seš profík, bylo, jako. No, aby to bylo jo, tebou, jo, aby to nebylo jako, že ti to někdo potom jako záleží, přidělá. Záleží, jako, co budem chtít, perkuse i bicí nahraju, není problém. Já jsem trošku vykrat jeden náš letní projekt, jako ještě z Damu, ty vole, takže... Ta melodie byla inspirovaná trošku zkomolená mnou a tou situací celou a tak nějakou. Že hele, najdeme určitě něco, co bude smysluplný a co se nám bude všem líbit. Parada. To se fakt těším, to bude taky, zvaný, taky, hodně těším. Mně se strašně líbí, jak nám začíná vznikat spousty věcí jako organicky. Že jsme oproti druhé kampani, mám pocit, a pojďme se tím inspirovat i hodně do třetí, že prostě jako fakt, samozřejmě i plánujeme, ale prostě tady boží ty palcáty vokounský, ale že spousty věcí nám tak vzniká jako za pochodu pod rukama, to mi přijde úplně perfektní. Oka. Hele, děkujeme moc, že jste se dívali, uvidíme se příští týden. Tenhle ten týden nás ještě čekají dvě další věci. Jedna z nich je, předpokládám, po bitvě každým Game Masterem ve středu, s tím, jestli se počítá. To je stoprocentní. A teď okay. Já totiž bohužel, ale nevím, jak je to... Já mám pocit, že z dneška vlastně nemáme úplně toho tolik, co probíhá, protože to bylo takový jako sezení, kterých už jsme pár zažili a co se z tohohle dá vymlátit, už jsme vymlátili, mám pocit. Máš pravdu? Ale jako těch témat je dost a... Nevím, jak moc jsme se rozhodli, že se budeme vázat vždycky na každý ten díl. Nemusíme, to si říkal i ty, že nechci, že takže ty spíš jde jenom o to najít jako dobrý zajímavý téma, který bychom mohli rozebrat a třeba se můžeme odvolávat na předchozí díly a ne konkrétně na tenhle. Úplně klidně, jasně, že. A to si myslím, že zvládnem, jakože tam podle mě jako nevaříme zatím vodu, takže to si myslím, že v pohodě. Máme ještě dost a klidně nám můžete napsat do Discordu, jestli je nějaký téma, který by vás vyloženě zajímalo, tak to my bychom vzali samozřejmě primárně, takže pokud vás něco zajímá, pokud se chystáte DMovat a něco konkrétního, čeho se třeba bojíte, nebo co nevíte, jak na to, tak náklidně napište a my to můžeme vzít jako další téma, protože to je pro nás vlastně pointa tohohle toho pořadu, že jo? Tak než my si tady budeme jako vymýšlet témata, který se potom nebudou tolik k něčemu hodit, tak budeme radši. Přesně tak. Ty navrhnete? No. A úterý nevím, bohužel. To musíme dát vědět zítra, omlouvám se, jsem unavený, ale tam je totiž nějaký ten problém, že my máme mít Minilor s tím 3D monem, já nevím, kdy ho máme v uvozovkách jako s nima domluvený, aby potom vlastně vyšla i backstage následná zase s tím 3D monem, protože jsme to slíbili. Tak to můžeme zase prohodit. Já bych si klidně vzal třeba do backstage Matěje, protože tam dlouho nebyl a zůstal. Tak se nějak domluvíme, jo, jakože pojďme se domluvit teď, že se domluvíme a zítra čete, vám dáme vědět a moc se omlouváme, příště to budeme vědět dopředu a budeme ještě v tomhle tom profesionálnější, dáme si takovou poznámku další. Přesně. Jo? Přesně. Už se posuneme z toho řešit věci 15 minut před streamem, neřešit věci třeba 2 dny dopředu. Jo, no, díky bohu. Ono zase jako těžko někdy odhadnout, co se v tom díle bude dít, co nás jako nakoupne k něčemu, jo. To je pravda. To je pravda. Jo, okay. Chceme Zuzu a její backstory. Hele, to se budete muset dozvědět ve hře. Jako... Taky to je skvělá. Nebo já ji neznám, ale přijde mi to super nápad, mimochodem Matyáši, nebo Zuzo, jestli jste mysleli oba dva, přijde mi to strašně skvělý. Skvělý na tuhle hru, myslím si, že na jinou by to bylo trošku moc, ale přijde mi to strašně zábavně a strašně hustý, jako vlastně strašně se to dá dojít, jakože vlastně já na vás čuju a vlastně závidím, si říkám, a napadají mě taky věci, že jo, vlastně, jako je to strašně masitý, je to úplně boží, je to fakt skvělý. Okay. Uvidíme, co všechno bude tvůj patron od tebe žádat a nevíme tak ještě, kdo to je ten patron vlastně. No právě, ale zaznělo tam, a to samozřejmě Bob neví, ale zaznělo tam ženské jméno, ne? Byla tam jakoby to jsem chytil jako laca. Když mluvila o sobě, tak mluvila o sobě v ženské osobě. Ne, to mluvila ne? O tom, o Zuzky charakteru, nebo tý postavě, která to čte, že jo, to je tak žena. Dobrý, tak já si roupluju ještě Boba, ani to nevím. Dobrý, fajn. Jo, protože Zuza hraje ženskou, která hraje chlapa, že jo. To jsem pochopil. Možná bylo zamotaný tímhle tím. Okay. Pro jistotu počítám. Smotá, no. Na mě bylo nějaký, jako, podle mě nějaký artefakt, který tam bude, že jo. Tam zasnělo jméno toho artefaktu. To by stačilo. To by stačilo, okay. Jo. Uvidíme. Ať si máme na co těšit, ne?
Přesně tak, přesně tak. Mějte se krásně, těšíme se na vás příští týden. Příští týden doufám, že třeba někde v druhý půlce se možná dostaneme do Kregmo. Nepočítám úplně s tím, že ho projdem příště. Normální skupina si myslím, že by nedala takhle rychle. Musíme já jsem ještě spát. Nenakoupil. No jasně, ano. Já si dneska jenom rychle nakoupím, já to jenom potřebuju. Jasně, dorazíte do Fandalinu, tak si klidně nakupte v pohodě. Takže to se ještě všechno stane příště, tak myslím, že asi se budeme vrtat víc v tom, co se děje kolem Garel. To je cool. A uvidíme. Politika. Uvidíme. Politika. Těším kupovat se možná zase budeme přesvědčet, jakoby zvlášť. Už se těším. Tak jo, děkujeme, že jste se dívali, těšíme se příští týden. Mějte se hezky. Mějte se fanfárově. Čau, čau. Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimak, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme.